To bys mi mohl dolít teda AD Blue, prosím. Ale mě se rozsvítilo, jak jsem semka jela, tak jsem mi rozsvítil AD Blue, tak bys mi to ještě neznáš. Vzhledem k tomu, jak jsi milá a sympatická a já jsem vášnivý automechanik, tak ti to určitě jako doplním. Děkuju. On ti doplní kde co, podle mě. AD Blue ne. Uvidíme. Močovina se tomu říká. Dámy a pánové, 27. hranatá epizoda fantastického podcastu. Dneska tu máme mimořádného hosta a jím je Filip Turek. Ahoj, děkuji za pozvání. A máme tady Sapču, Hanze, Peťu. Čau. My takhle na začátek musíme jenom vysvětlit, proč vlastně jsme tady čtyři plus ty. Ano. Protože Janko je v Las Vegas, jo, letěl do Ameriky. Mm-hmm. On žije v Brně. A podle mě jakoby to je podobný hazard, víš, jako žít v Brně a jako v Las Vegas, takže ten je v Americe a Kuba nám dneska napsal ráno, že ho prostě nezajímáš. Tomu rozumím, absolutně. To má prý natáčení, tam psal nějaký. Já vím. Tak. Jasně, že má. Takže Kuba má na. On si to točí často, jakoby, jo, ale. Ne, jako Kuba patří mezi nejvíc výřečný jakoby členy našeho podcastu, takže vlastně nás mrzí, že tady není, protože on by tě nejvíc bombardoval dotazama. Tak to já jsem vlastně spokojený. A vy jste vůbec nepozdravili na začátek? Jo, říkali jsme ahoj. Já bych chtěl podat jako protest na začátek, protože vlastně, co jsem pochopil, tak Sapča má sedět tady a vy jste z nějakého důvodu jí dali takhle daleko ode mě. Ne, místo Péti sedím. Aha. Takže já jsem tě uchránil. Chceš, mám splnit, Peťo? Ne, to je v nechtěl, abych seděl u tebe, já radši. On by tě mohlo bolet za krkem, víš, jako by. Tak. A já už jsem pochopila, proč tady nikdy nechci sedět, protože to je z boku, že jo? To já nevypadám dobře z profilu. Proto já se dávám radši tam, protože já mám velký nos. Tam je přední kamera. Jo, tak s tím já problém nemám asi. Já tebe koukám z profilu a vypadá to velmi dobře. Tam je ta kamera je nakloněná právě, abys seděla. Jako takže tahle na mě nekouká, jo? Nebo je tam vidět? Ta na tebe nekouká, ta zavřela oči Sapčo a tahle ta kamera je přímo naproti tobě. A tahle tam brká zrovna. Okay. Každopádně, já se také na úvod zeptám, že Sapča vlastně tady nebyla dvě epizody poslední, tak jak jsi užila jarní prázdniny, byly to jarní prázdniny? Mm-hmm. Hele, výborně, výborně, byla jsem na horách, jeli jsme s rodinou, takže to bylo super, tam musím čumět. Snowboardovala jsem bez úrazu, takže to je paráda. A byla jsem poprvé v životě a dneska, když jsem googlila, kdo to je Filip Turek, tak jsem zjistila, jak to je příhodný. Byla jsem v muzeu veteránů aut se podívat, takže se mi to dneska třeba hodit. V jakém muzeu jsi byla? Nevíš. V celé Amze. Byly tam starý auta. Vím. Hodně znám, starých aut. Znám majitelku. Aha. Ještě, že vyhledala, že jsi veterán z války, víš co nějaký. Jako jsem se bál trošku, řekla, muzeum veterán. A tam vystavili ten Filip Turek. Jo. A byla tam nějaká právě formule a i motorky, jako a jo. Tak. A obrovský takový Rolls Royce. Já jinak vlastně jsem dal pár nápověd, Sapčo, kdyby náhodou se někdo nechytal vlastně to, co má Filip nejradši. S tím, že některé položky by jako nadřadil. Musel si na tím moc přemýšlet. Auta, ženy, okay. Ženy, ta společnost, nevím, co znamená. Politika umí. Akorát ty jsi jeden z mála, který za auto utrácí víc než za ženy. No to jo. Počkej, to nevíme. Tak já jsem vždycky chtěl být v té pozici, že ženy budou utrácet za mě a pak jsem si všiml, hlavně, že jsem hlavně to, ty jsi měl v garáži, vole, jsem tak jako kolem 80 aut nejvíc? No, bylo to víc, ale jako takže zase není. Takže ty jsi měl v garáži víc aut než žen? Ne. Jako, tak ty ženy jako nenarveš na jednou do jedné haly, nebo narveš, ale to byl běž. To se ještě neudělal teda. Nejsme okay. V Ázii, jakoby, ale... No proto máš teď ty garáže třeba po dvou, po třech autech rozdělený, to máš ze života jednou. Tak, já jsem se jako uskromnil. A Filipe, my ti moc krát děkujeme, že jsi dorazil na naše pozvání, že jsi dnešním hostem, protože podle vlastně reakcí lidí, když jsme se ptali na nějaké otázky a tak dále, tak patříš určitě mezi hodně jakoby vnímaný osobnosti českého internetu. Já mám pocit, že až moc poslední dobou, takže vlastně jako jsem začal hodně odmítat jakýkoliv pozvání, ale jako od vás to bych samozřejmě neudělal. Jsem rád, že to odmítáš až vlastně po tomhle podcastu. Až od teďka, poslední. Takže. Jinak, dámy a pánové, my jsme vám dali samozřejmě možnost zeptat se Filipa nebo respektive na nějaké vaše otázky, který my se dotážeme Filipa. Bude to samozřejmě v bonusu pro vás, pro členy, jak tady na YouTube, tak na Hero Hero. Děkujeme vám moc za podporu, najdete nás na Spotify, na Apple Podcast, vlastně na všech platformách, kde jenom chcete.
Takže na konci vlastně tohletoho videa si budete moct pustit bonus o Filipovi. To budou jeho nejtajnější intimnosti, kolik žen dostal do garáže, aut a tak dále. 13. komnata Filipa Turka. 13. komnata. 13. garáž Filipa Turka. Krist. Ta hranatá. Hranatá, já mám všechno hranatý, takže v pohodě. Tak a protože tady není Janko dneska, já bych mu chtěl trošku udělat radost, jestli se bude koukat vlastně na náš podcast, mm-hmm. tím, že ty tady seš jako odborník na auta, tak co si myslíš o dáčích? No, tak mám říct... To stačí. To stačí, vole. Nevím dál. Ne, tak jako spotřební auto, to je poslední asi dostupný levný auto, který jako, je to teda hrozný jako krám z mýho pohledu, ale na druhou stranu dneska už takový ty levný Škodovky za tu cenu prostě nejsou, že jo, a nebudou. Tak. Je pravda, že už nejsou levný Škodovky, že no, ani, víte, jo. Oktávka jako, stojí milion, čekáš na ní rok. No, takže já si myslím, že to je jako jediná cesta k novému autu jako rozumná, takže já na to určitě nenadávám. Ale zjistil jsem, že na silnici, když člověk potká dáči kdekoliv, tak vlastně od ní může čekat úplně cokoliv. No. Jo, že se říká, že lidi, co jezdí v BMW, že jo, takže prostě nepoužijí blinkry a jsou agresivní. Ne. Agresivní jsou řidiči dáčí prostě a jsou jako strašně magicky se pohybují prostě po tom prostoru a já se jich normálně bojím. Jo. Takže když letíš 3 kila v levým, tak i kdyby ta dáčie byla v odstavném, tak prostě okamžitě ubere. Jo, prostě. Ale normálně ty jsi tak nahrál Hanzovi tady. Vlastně každý podcast v podstatě začíná tím, že jel na dálnici a že potkal dáči. Nekecej. A to fakt nevím, ale já si to fakt myslím. Jo. Ale zažil jsem stav, kdy mě tak natral týpek v dáči, když jsem měl na Slovensko na závody, vole, že jsem tak řval, až se mi zamotala hlava, vole, z toho tlaku, vole. Takže dáči je vedle něj, jo, zvedají tlak. Jo. Dáči je zvedají tlak, prostě. Dáči je zvedají tlak, no. Já jsem jednou takhle právě se vyhybal nějaký jako přesně takový tančící dáči, která bruslila po těch pruzích. Tyba, a za chvilku nějaký rádio začal říkat, tam někdo se ptal nějakých kamionáků, kdo je nejhorší, jestli řidiči prostě Mercedesu BMW, a ten frajer z toho kamionu říkal, hele, všechno je to hrozný, ale ty dáčie, to je prostě peklo, ta dáčie je schopná prostě vykolejit, prostě kamion převrátit do přesvodidla, vole. Jenom nějakým pohybem, úplně ty pohyby jsou úplně nelogický, nepochopitelný, takže dáčie jsou za mě jako nebezpečný trošku v tomhle. No. Je to tak, souhlasím naprosto. Jo, jsme se shodli na první věci. Já ještě, Filipe, na začátek bych chtěl přečíst vlastně, co jsem našel na Google, když jsem si zadal, kdo je Filip Turek, tak bych jenom chtěl vlastně tě představit, aby si se představil ty sám. Ale ještě úplně předtím, než se k tomu dostaneme, vážení diváci, já jsem dostal totiž noty od tvýho šéfa z Vox TV. On totiž mi napsal, že posílám vám Filipa, hezky se mi o něj starejte. A já jsem si všiml, že vy na Vox TV děláte na live streamech i občerstvení vlastně. Mm-hmm. Takže... Já nevím teda, jestli je on můj šéf. Počkej, no, tak jako napsal mi to jako vedoucí kamarád, boxu ale... a že se o to máme postarat vlastně. A... Já věřím tomu, že tam je dušená opičí hlava s... ne. Tak Vox TV je zatím tak skromný, že tam máte jenom chlebíčky, takže jsem ti jeden vlastně... Děkuju, já jsem si teď docela oddech. Jo? Děkuju moc. Takže neboj se žádný opičí hlavy. Kdyby si měl chuť vlastně, skvělý. Tak mám ještě... Ne, ještě... to je to v pohodě. To v záloze, jo? Děkuju. Takže vlastně... Mistr Kubele, Hanzi, řekni, postarali jsme si ti od něj tady, dostali najíst. Maestro, děkujeme. Maestro dostal do držky ode mě v ringu, tak se o tebe bál, když tě jsem posílal, víš, ale já jsem nechtěl jako maestro, to. Maestro, no. Jsem ho viděl dvakrát na poste, co jsem ho viděl. Maestro je skvělej, s maestrem jsme kamarádi, ale trošku jsem se bál, že společně vymyslíte něco horšího než chlebíček, takže jsem znervoznil. Ne, neboj se, poprvé v životě. Tak neodradil. Ne, tak já jsem mu slíbil, že se o tebe postaráme, takže bude to dobrý. Samozřejmě k Vox TV se ještě dostaneme. A já bych se teda jenom podíval. Ty řekneš, jestli s tím vlastně souhlasíš, jo? Takže, kdo je Filip Turek vlastně? Tak, když jsi narozený, to říká nebudem, že jo, aby si ještě zbalil třeba někoho. No, právě, jsem fakt prošedl. Filip Turek je český sběratel vozu a bývalý závodník Formule 3. To není pravda. Já jsem závodil ve Formule 3 jako v kategorii, ale závodil jsem vozem Van Diemen RF02, Formulí Renault 2.0, což je trošku pod Formulí 3 a ještě Deltou 4. Takže jsem člověk, který závodil v kategorii Formule 3, ale nezávodil jsem Formulí 3 jako monopostem. Jezdil jsem s ní, ale nezávodil jsem s ní. Závodil jsem jinou formulí v té kategorii proti ním. Jakože jsem s nima závodil na okruhu a předjížděl jsem je v některých případech, ale není to, že bych byl jako vyloženě jezdec F3. Jak jsi trošku popisoval, ty vado, kde si vlastně byl, to znělo jak nějaký ty vole příklad z matematiky brutální. On to, on to, pro mě všichni úplně... jsme věděli, co říkáš. On to byl vlastně takový... Já nevím, že jsou tři formule, já myslím, že jedna. Tak to jsem ráda. On to byl několikaletý příklad z matematiky v podstatě. Tak... Viděl jsi jinak na Netflixu dokument Schumacher? Ne. Moc dobrý. Já jako sleduju Schumachera celý život, ale ten dokument jsem ještě neviděl, hodně jsem o něm četl, ale ještě jsem se na to nepodíval.
Tak mě to docela, tak mě to jako vzalo, je to fakt já dobrý. Já jsem jako celkově špatný, protože samozřejmě jsem jako je to idol, ale já nejsem úplně příznivcem toho, aby když je někdo v takovémhle technickém stavu, aby byl jako udržovaný nějakýma umělejma. Prostě myslím, že to je neetický, takže na to mám takový nějaký svůj pohled, ale asi bych se tady do toho nepouštěl, protože to je složitý téma a jasný. Nikdo reálně úplně neví, v jakém stavu je. Takže to je pravda, nikdo o něm vlastně nic neví. No. Takže vlastně nevím, o čem ten dokument úplně jako je, jestli je o jeho životě nebo jestli je o tom současném stavu. Ale... Ne, je to právě o jeho životě, vlastně o tom, co vyhrál, jak se k tomu dostal, jak trénoval na City, gumách, motokáry, všechno fakt strašně úžasný. Jasný. A na konci je taková motivační message právě jakože od jeho rodiny, jakože mu oni dávají tam vzkazy, je to zajímavý. Studoval design a grafiku na střední umělecké škole, dále studoval právo a politologii na dvou soukromých vysokých školách. Ano. A nedostudoval jsem tu politologii, jsem nedostudoval. Teď studuji diplomacii zase. Já jsem takový nedostudovaný, protože na to nemám čas. Ale ty studuješ v těch rozhovorech, ne? Nebo kde bys na to bral čas? Jako? Já studuju víc věcí, ale studuju soukromně. Jo? Takže já jsem studoval i, já nevím, historie, jako politický dějiny jsem studoval s člověkem, který to přednáší na Oxfordu. Jo? Takže jako nějaký přehled mám, ale nemám ty tituly, protože mě jsou k ničemu, já radši se věnuji něčemu jinému. Mimo to jsem se taky dozvěděl, teda, že jsi politický komentátor, podnikatel, sběratel aut. Ano. Renesanční člověk. To je hezký, vážím si toho, ale to bych si měl představit ještě jinak. Jako. A... Neumím moc plést třeba. A hlavně, že jsi budoucí a zároveň současný prezident, tak jestli bys nám to mohl tak, jako vysvětlit. Tak současný prezident jsem Jaguar klubu od roku 2000, něco úplně už jako přes 10 let, určitě hodně. A budoucí prezident, to je jedna z mých přezdívek samozřejmě, takže nevím úplně, určitě asi nebudu kandidovat na prezidenta České republiky, ale politika je můj, je to můj život, no, je to taková jako moje vášeň největší. Je to taková nejzajímavější, nejzábavnější věc, co znám. Souhlasíte všichni určitě? Občas je to tak zajímavá. Politika je úplně vzrušující, že jo, jako prostě záležitost. Filozofie, politika, nic víc vzrušujícího není. Peťo, teď si řekl zajímavou věc. Ty jsi řekl, že to radši nekomentuješ a chápeš, že v podstatě to, co on dělá převážně, je to, že to komentuje. No proto mám černý tak... brejle, jsem nevyspal a mám nervy, že bych někoho toho zardousil a prostě to tak je, no. Jako to, co se děje, je šílený. Proto to dělám, že jo, abych to přibližoval. Máš rád bizáry prostě. Já jsem sběratel bizáru, jak jsem viděl ten mozek tam, veď, tak... On už myslel opičí hlava, opičí ale dostaneme se k cestě do Číny a tak dále. Každopádně, Peťo, slyšel jsi to je dobrý, ty vole, to si zapamatuju. Když si vezmu černý brejle, tak ty poznáš, že jsem nasranej. Že chci někoho poznám, zabít. Poznám, že jsi nasranej, normálně. Nemusím mít brejle. Ty se tak tváříš, 50-50. Ne, já jsem dneska jsem spíš jako nevyspalej, než bych byl naštvaný, ale... Co jsi dělal, že jsi nevyspalej? No on se bojí, aby nebyl moc nastřelený. A jak ti pnáš? Ale chutná mi moc, ale já jsem nastřelený od přírody, jo, takže já mám problém, že abych nebyl moc jako potom. Abych nebyl pak v Praze za 12 minut, nebo kolik to jde udělat. Jo no, a kdyby jsi měl dáči, jak to vemš po poli, neřešil bys, jo, ale tím Jaguarem to bude dělat blbě. Každopádně, proč je vlastně Filip Turek taková alfa? Já nejsem alfa. Tak jsi skromný. Sigma, vole. Já jsem Sigma. Jednoznačně. Dobře, to musí posoudit diváci, jo, protože víš jak to je. Ne, já jsem byl nasranej trošku. To je něco, co jsem jako se o sobě doslechl a dočetl. To není jako ta alfa je takový jako když o tom moc nevíš, tak říkáš o někom, že je alfa, ale ještě úplně někde jinde je něco, co se jmenuje Sigma, a to je ten, kdo jako nesoutěží s ostatními, protože je prostě jinde jinak postavený. O tom to říkají ostatní, že je Sigma, ten to tak, a o mě to jako lidi říkají, takže na to odpovídám, že to o mě lidi říkají, ale já jako úplně tu definici neznám ani tý alfa, ani to Sigma. To mi taky správnou. Nevím, ale všichni prostě známe to kolečko s tím Danem Vávrou, že je Sigma, s ním vyšlo to Sigma, ale že řekl, že je čtvrt miliardář, tak je hrozně slavný meme. Mm-hmm. Je taková hudba. Já mu říkám čtvrt miliardář, a nevím proč, no. Jako my chodíme na pivo, že mu to říkám jako čau čtvrt miliardáři, že jo. A ty říkáš, dneska platíš, že jsi čtvrt miliardář. No. A on, ty máš ale 40 aut v garáži, no, takže platíš ty. Tak nějak to máme, no. A jednou jsme se sundali, jako hrozně moc hádali jsme se, kdo v ty 3 ráno, když takhle spadly ty kryptoměny, jako kdo přišel o víc peněz a to teda vyhrál jako Dan, no. Takže to je dobrý, jsme tady expouzli, že chceš občas vyhrát. Dan jde do krypta, takže my jsme tady vlastně měli minulé dílo o investicích. Já vždycky něco tajného profláknu, že to všechno vystříháme, že jo. Ale to nevadí, už nám se to je na Dana, to nevadí. Tome, to tam musí zůstat. Musí to přijít pak to bude v traileru tady to. Je, jo. Přátelé, vlastně, já nevím, jestli to víte, takhle když sledujete Filipa, nebo když jste třeba Sapča koukala, vlastně o tobě se snažila něco taky líknout, že najít.
ty máš obrovský fanklub lidí vlastně, no. A dejme tomu, že v nějakých sociálních sítích nebo v tom veřejném prostoru se pohybuješ zhruba nějaký necelý 3 roky, 2,5 roku a tak dále, když jsi se objevil ve velkém rozhovoru u kulatýho stolu, a od té doby mi přijde, že jsi hodně medializovaný a vyjadřuješ se k čím dál jakoby víc věcem, nebo jako zabředáváš do víc okruhů, jako je ta politika, dřív to by třeba jenom ty auta, sbírání aut, takovýhle věci. Jo, je to pravda, no. A máš obrovský fanklub. A ty máš strašně moc přezdívek a já se v tom už totálně začínám ztrácet, protože já tě od začátku, známe se třeba necelý rok, když jsme se potkali při natáčení s Kozou ještě, a já jsem tě měl jenom za budoucího kandidáta na prezidenta, ale dočetl jsem se, že seš třeba intergalaktický maršál nebes, nebo hranatý overlord. Tak já mám jako patent na hranatost, jo? Protože vlastně všechno přirozeně na té planetě tady je jako většina věcí je zaoblených. Jo? A jenom takový ty věci jako hodně vzácný nebo hodně zajímavý nebo už designovaný člověkem jsou hranatý. No a já naštěstí na to mám na všechno patent, takže postupně začnu upevňovat moc na základě hranatosti. A my jsme si všimli vlastně, že si říkal, že to na ten stůl je taky hranatý. No já vidím tady, všude jako věci, s kterýma mám dost dočinění. Takže můj fanklub Hranatost a Filip Turek fanpage, myslím, že se to jmenuje, tak to jsou fankluby, které třeba vznikly vyloženě na základě jako Hranatosti. Takže ty máš svůj Instagram, pak máš Filip Turek fanpage a ještě Hranatost. Ne, to nemám já, to jsou no, nějak fanoušci, já jasný. Ani jako nevím, ale, nevím kdo tu tak, Hranatost no, dělá, se ani si ho neznám fyzicky. Ale jedna fanpage se jmenuje Hranatost. Počkej, ale jmenuje se Hranatost a já úplně umírám smích, tam jsou takový bomby, jako jo. Prostě sledujte Hranatost a je to myslím na TikToku a na Instagramu a jako fakt tam jsou věci, které jako... A tam je v podstatě výčet vlastně nějakých tvých jakoby věcí, ty ale nejlepší já, hlody. Já vydaný. Komentuju politiku a komentuju společenský dění na dvou televizích, na Voxu a na XTV, což dostávám teda jako sežrat, nevím proč, když to je nějaký veřejný prostor, který prostě využívám. A vlastně oni vždycky vezmou z toho mýho nějakého 4hodinového monologu, oni vezmou nějaký krátký úseky, kde já nevím, kritizuju vládu nebo něco prostě jako vytáhnou nějakou moji hlášku a dělají z toho úplně krátký jako nějaký videa. Má to docela jako dobrý zásah, dobrý úspěch a hlavně je to hrozně vtipný. Takže, a nebo tam jsou samozřejmě výtržky z našich velkolepých testů, koženohranatých testů s Kozou Bobkovem, že jo. Když prostě vezmeme nějaký auto, Koza vezme vybitej telefon a natočí úplně nejlegendárnější, nejvtipnější video o nějakém autě, který je hrozně trefný, i přesto, že všichni jako můžou nadávat, že to je neodborný nebo blablabla. Je to prostě skvělý, je to vtipný a na rozdíl od těch konvenčních testů, to je opravdu jako vypovídající a nikdo tě jako neuplácí, protože normální automobilový novinář je prostě závislý na tom, že oni musí půjčit další auto. My to kašlem, že jo, my otestujeme jakýkoliv auto a řekneme o něm, že to je krám, protože to prostě je krám. A takže z toho taky oni vytrhávají nějaký materiál, který jako třeba kombinují s těma mýma politickýma komentářem a pak jsou někdy lidi úplně vyděšený z toho, kde všude mě vidějí, na jaký témata se vyjadřuju, že teď budu mít třeba tu nějakou přednášku zase na úplně jiný téma a chodím občas do nějakých jako škol něco přednášet, takže je to takový jako dost náročný na můj hlavu hra na to už všechno. Mám to prostě moc. No a když já jsem se ptal jsem se lidí vlastně na nějaké otázky, které budou v bonusu vlastně na Filipa, tak jsem si všiml, že strašně moc lidí jakoby ocenilo, že budeš vlastně hostem a chtějí tě pozdravit a chtějí ti vlastně dát nějaký dotaz, to s tomu se dostaneme. No. Ale bylo tam i pár lidí, kterým přišlo, že tě úplně nemůžou vystát. No, že úplně jsou, jako to nemůžou dát. To je strašně jako pro mě to největší pochvala tohleto. A vlastně tak nějak jsem se dostal do nějaký diskuze vlastně a přišlo mi, že některým lidem vadí, že právě se vyjadřuješ nebo komentuješ až moc jakoby věcí. Jo, je to jejich názor, no. A co si o tom ty jakoby myslíš třeba vlastně, proč se vlastně medializuješ až teďka v té poslední jakoby době, v těch posledních... Já jsem na to neměl čas. Neměl jsi na to čas, nebylo to... Já jsem se medializoval jenom v takových konvenčnějších médiích, takže první články velký jsem dával do rozhovory do časopisu Týden třeba v roce 2008-2009. Pak jsem byl v nějakém rozhovoru třeba s Lucí Výbornou, kde bylo nějakých jako 100 statečných, 100 nějakých osobností z České republiky. Tím to jako trochu začalo, ale pak jsem na to vůbec neměl čas. No a poslední roky jsem si říkal, tak už jsem dosáhnul do cílu všeho nebo všechno, co jsem tak nějak jako chtěl. Splnil jsem si sny, dozávodil jsem ve formulích a prostě teď už můžu se medializovat, teď můžu chodit do rozhovorů. Když prostě je po mně chtějí, tak to prostě začnu dělat. A jakože moje celoživotní láska, auta a politika, to jsou prostě dvě témata, v kterých si myslím, že jsem
asi kovaný, když to teda má tak velkou sledovanost a když je o to takový zájem. A pokud se to někomu nelíbí nebo má jiný názor, tak to prostě sledovat nemusí. Jo. Takže ten názor, že se vyjadřuji k moc věcem, je nerelevantní a pokud se vyjadřuji k něčemu špatně, tak ať mi dají konkrétní příklad a konkrétní protiargumentaci. Jinak to jsou spíš zapšklí levičáci, piráti, který mě prostě nesnášejí, protože prostě, anebo to jsou závistivci. Jo. To je další věc, že vlastně normální slušný člověk, když vidí, teď jsme se o tom bavili, že, jo, že prostě když vidí slušný normální člověk někoho na YouTube, kdo ho nezajímá, no, tak prostě se jde dívat dál. A prostě retardovaný, zakomplexovaný idiot prostě to okomentuje, že jo. Protože prostě mám pocit, že se musí vyjádřit. Protože prostě jako se musí vyjádřit negativně k něčemu. Mě by v životě nenapadlo se negativně k něčemu vyjadřovat, prostě bych to nesledoval. Jo? To je jako jeden moment. A druhý moment je prostě jako nějaká konkurence. To znamená nějaký lidi, kteří chtěli dosáhnout obdobných cílů, ať už třeba v politickém komentování, nebo v komentování veřejného prostoru, nebo třeba v těch autech, nebo v závodech, nebo něco takového. Tak ti, co mají menší sebevědomí, tak ty jsou přesně jako ten další, ta další skupina lidí, která na tebe potom může začít útočit. Myslím, že tady mnoho z nás s tím má jako zkušenost určitě. Ale jak říkáš, no, když něco vidím, co mě přijde debilní, nebo mě to nezajímá, tak jdu dál. No, nemám si potřebu tam psát, ty seš píča. A nebo se řekne mezi sebou, mezi kámošem, no, něco si je debilní. Jakože vidíš toho píčce. Ale prostě nenapadne tě to psát, no. Přesně tak. A jako říkám, jako auta souvisí s politikou a s uměním a s architekturou, to jsou jediný moje témata. Jinak když se mě zeptáte na počítačové hry nebo na něco, no, tak řeknu nevím, miluju, nebo když jsem pařil Tiberiancana. Tiberiancana. Nevím o tom nic. Jako. Hrál s Mafii aspoň. Ne, já vůbec jsem nevěděl, co to je Mafie. Dan Vávra, kámo, chodí na pivo. No, ty vole, Dan mi vysvětlil. Ten už nedělá, Vávra, ne, Dan Vávra mi musel vysvětlovat, co je to Mafie, vole, jo. Tak jako takhle. Tak a on si vzal to sáčko, tu šálu a říkal, ty, co ty mě budeš vysvětlovat, pojď se, jak vypadám. Já jsem mu to říkal, no. Tak, jakože se to, jak funguje Mafie. Vy si hrajete hry, vole, my žijeme realitu. My žijeme mafiánskou realitu, protože ty vypadáš, Ne, tak já vím, co je Mafie, ale já myslím tu hru. Kurva. Hele, ale řekněte, Sapčo, že takhle podle tebe vypadá Mafián v roce 2023? Ne. Ne, to ne 23, ne, tak 2023. No ale přijde mi, že jako toho poznáš. To mají takový ty pěšáci, že jo, protože seděli, tak mají skerovaný ksicht. Nějaký normální člověk, který neseděl, nemá skerovaný ksicht. Normální člověk nemá skerovaný ksicht. To si neviděl repovou scénu dlouho, ty vole. No tak ale ty si hrajou na to, že byli v kriminále, ale nebyli tam, že jo. Oni chtějí, aby někdo. Ale chtějí, aby vypadali, že jsou v krimi, že byli v kriminále. To je art přece, ne? To je art. To je art. No, tak k tomu umění já zase mám jako jiný jako postoj, jako právě. Každopádně jsem ty myslel, takže když ho vidíš na ulici, tak vidíš, že nezapadá do většiny té populace, takže si řekneš, tak jaký mafoš, ty ještě přijel tím Jaguárem, víš co, starším luxusním. No, ale jinak jako mně se líbí právě, když si někdo vytetuje fakt jako na obličej kamkoliv, cokoliv, já proti tomu jako vůbec nic nemám, ale právě, že mě spíš trochu začíná vadit, že ty věci už jako nesymbolizují nic, jo. Protože kdyby si někdo vytetoval hranatost, chtě. Hele, hranatost si určitě vytetujte, nějaký moji fanoušci mají tady, jako, že jo, já jsem říznal kluky, co měli tady takovýho toho pána s knírkem, nebo nějaký takový jako šílenosti, že jo, ale tam mají mě, to mají můj hranatý ksicht normálně. Že to překreslili, tetujou. Jo. Moji fanoušci si tetujou můj ksicht na žebra, tak to mi přijde dobrý. Já mám vlastně taky týpek, si vytetoval můj ksicht. Což je hrozný, ale. Tak to je jako ale dobrý, ne? A já tam, ty vole, kdybys to viděl. A vypadáš tam dobře? Ne, to je úplně nějaký memečku, kde čím, jak debil, ty vole. Já jsem, že řekl, tak to je skvělý, když vidím tvůj ksicht. Já z toho mám radost. Já mám rád bizáry. Já mám rád bizáry a proto jsem rád vytetoval. Ale vedle mý hlavy tam měl vlastně tu tkánku, co se, ty vole. Co kameruješ? Tak tohle už tak, to nemusím. Počkej, bo. Tak to už je dobré extrém. Ale bez toho, aniž bys to rozvedl, tak to nemělo tu váhu. Jako no. Teď už to je úplně jiný rozměr. Já se přiznám. Tvůj ksicht vedle tanky, co jste, vole, tak to je legenda. Víš, co myslím, za kamera je rád. Já se přiznám, že ty moji fanoušci tam mají jenom mě většinou. Takže to v pohodě. Ne, já chci říct, že dřív, když měl tady někdo pavučinu, tak to znamenalo, že někoho killnul. Když tady měl slzu, tak to znamenalo, že ho znásilňovali v kriminále. A dneska já myslím, že ta slza je kill no, právě. No to oni právě nevědí, že jo. Má někdo hvězdy na ramenou. Tak je to jako, že se neskloní, že jo, a to měli frajeři, kteří seděli v ruském kriminálu a prošli ruským kriminálem. A tyhle ty pánové, když by pak viděli tady dnešní tu scénu těch hodně potetovaných lidí, tak by se asi divili, co všechno oni zažili, ale už by v tom nebyly ty významy, tak právě. Vidíte, to je jediné, co mě trošku jako chybí, že já vždycky jdu do hloubky, jako proč se ta věc děje, jo, proto. Ale musím se tě zeptat, myslíš si, že renesanční lidé vymírají? Jednoznačně, absolutně, no. A na tobě je vidět, že jsi renesanční člověk, protože podívej ten přesah. Ty jo, přesah. Vo všem, ty vole.
Ne, nevím, to jako určitě nevím. Tak ne, řekl jsem teda lore, který jsem nevěděl. Jako hrozně, tak možná jsem vzal splet, jo, možná, že to je jinak, nás určitě někdo opraví, možná to jsou ty víčka nebo něco. Vím, že něco znamenalo. Ty. Tak to je Peťa nad ním. Ukažu to. Tak to je ale jako panovník, tyhle, ten člověk. Nechal si to udělat jako muž kámo, nebo žena? Byl to člověk, no. Byl to člověk, že si občas s kámošem potetuju takhle nějaký memečk. Nechal si to na praseči, ale. Hej, přestav, on to má na noze. Kámo, představ si, že ho ta frérka jde vyhlita tam, co kamer ještě pozdává. Ty vlastně. A čumí na to je Petr prostě, tak to ti říká, že... Tak to bude hulit 106. Jo, ty vole, kámo. To nerozezná jako lidský ono... tělo, víš. Děje se to úplně ve velkém, že si holka něco vymyslí na někoho, co se stalo před x lety. To, pozor, to není k smíchu. Vzhledem k tomu, jak jsi milá a sympatická a já jsem vášnivý automechanik, tak ti to určitě jako doplním. Děkuju. Kámo, co jste tady za skupinku? Vypadám na to snad. Prostě vzal nahatý kvě a jezdil s ním po Václaváku. Ale prostě jako asi jsme neměli jako málo holek, že jo. Každopádně o tom, o čem jsme se bavili, ještě o tom komentování těch věcí, mi to přivedlo na jednu myšlenku. Myslím si, že to je pro nás takový všechny pozastavení, nebo respektive, když se vlastně někdo začne objevovat nějakým veřejným prostoru, začne mít nějaký zájem, teďka nemyslím médií, ale na sociálních sítích reálných uživatelů, lidí, organický dosahy mít a tak dále, tak dejme tomu, že ty jsi sběratel aut, prostě úspěšný podnikatel, cokoliv a tak dále, a vlastně jsi erudovaný v nějaký věci, ke který se vyjadřuješ a tak dále. Jenže jakmile se objevíš v tom veřejném prostoru, tak ti samozřejmě přicházejí dotazy i z těch jiných okruhů a těch jiných témat a v podstatě nejde se jako k tomu nevyjádřit. A to máme i my takhle, že jo? Že třeba někdo tě může za něco chytit, že se k něčemu jakoby vyjádříš, ale padne takovýhle dotaz, je takovýhle téma, tak se tomu vyjádříš, protože jsi v diskuzi nějakých lidí nebo se na něco ptáš. A někomu může přijít, jakože co se k tomu jako vyjádřuješ nebo takhle, ale v podstatě ty seš do toho, aniž by ti to třeba bylo komfortní to téma, nebo by si se k tomu chtěl vyjadřovat, tak seš natlačený tou situací, tak se k tomu vyjádříš, protože každý má na něco nějaký názor. A to si myslím, že je s tím jako spojený, že se tomu nejde vyhnout. Ty se nemůžeš vyhnout tématům, které ti jsou nepříjemný, protože ten seš ve veřejném prostoru, který je otevřený, že jo. Streamuješ, děláš na Voxu rozhovory, potkáš se s různýma lidma a tak dále. No, ať seš na tom XTV, kdekoliv, tak prostě přijde ti dotaz, na který odpovíš, protože je debilní, abys to ignoroval a řekl si, k tomuhle se já nebudu vyjadřovat. A tohle to dělají politici. A to je jedna z věcí, která mě nejvíc dokáže vytočit. No. Když před tou poslaneckou sněmovnou, oni se zavírají za ty dveře, že jo, když tam byli ty novináři a chytali se. No. A oni říkají, k tomu se nebudu vyjadřovat. Úplně okamžitě bych tam ty vole hodil závoru a řekl bych, tak ty se k tomu teďka vyjádříš, protože ano, ty seš placený z peněz daňových poplatníků, seš prostě ve veřejný funkci, kam tě dosadili lidi, tam nejseš ty, protože jsi vystudoval tamhle Gimpl právničinu a máš na to mandát jako v podstatě, ty jsi tam dostal, že tě někdo zvolil. Jo. Takže ty teďka se nám tady, teďka nám věnuješ čas, protože to je důležitější, aby se věnoval těm lidem a vysvětlil jim, proč se tohle to stalo, jaký na to máš názor, jaký je řešení nebo jaká je z toho cesta ven. A ne, že nebudu se vyjadřovat. Víš třeba, když, ať už teďka plásnu kauza nějaká kolem Babiše nebo takhle, teď to nemyslím fakt jako vůči Babišovi, ale prostě byl nějaký skandál, že jo, něco se, ulili se nějaký prachy, Čapínízno nebo cokoliv, že jo. Že on se rád nevyjadřuje, no. Ty vole, všichni z ANO, kámo, šli do poslanecký sněmovny, tam čekali někde, já už nevím, kdo to byl, jo, jestli to bylo z ČT24 nebo něco. Každý jednotlivý člen ANO, kámo, k tomu se nebudu vyjadřovat bez komentáře, obraťte se na tiskovou mluvčí a tohle. Tak okamžitě by hnedka dostali na hodinu výpověď, vole, a takže tohle to mě jako štve, sorry, že jsem se tak rozčil, jsem proto, hodil emoce. Proto dělám, ale proto komentuju. To otázka, máš na trimming? Takže... Tomu se rád vyjadřuji. Tomu se nebudu vyjadřovat. Já bych se vyjadřil. Takže... Tak se vyjadři. Chci vlastně říct... Já jo, já to mám rád. No, tak lízání prv. Vím. Rád. Hans, Hans rád radši líže, nebo... Obojí. Dobře. Víme, trošku z vážného tématu já jsme spolu. Já jsem rád, že vlastně ten rozhovor je takový jako diverzifikovaný. Hele, já jsem ti říkal, že to ovšem. Naštěstí ten ale kulatej, takže mi tě nebude nikdy připomínat. Viděl jsi někdy hranatej anál, ty vole. Stáhneš ty kalotky a tam bude to tetování. A ten ksicht, vole. Hanzi, nebouchá do stolu, tak, ale Hanzi, přesně. Hanz volí, ale kamarád, ty vole. Ve mně už to vaří, víš co. Až uvidíš hranatej anál, tak můžeš říct, tak tady byl Filip už, tam už nejde. Musel zakrýt tu ránu, kter
vypadá ze spoda do stolu, víš co tím. No. No, takže já jsem ti říkal, je to spíš taková volná diskuze, nic odborného. Jo, jo, jasně. Ale tak to jsem jenom chtěl říct k tomu komentování v tom veřejném prostoru, že prostě nevyhneš se těm tématům a zároveň přece, když ty lidi se něco ptají, tak odpovíš prostě. Ale lidi, kteří by měli odpovídat, neodpovídají. A zároveň možná bych řekl, že až příliš komentátorů některých věcí. A to zase dostáváme, že třeba ty se věnuješ té politice, víš, kdo co dělá a tak dále. Já mám konkrétní témata vždycky, jo. Takže když někdo říká, že se vyjadřuju k mnoha věcem, tak. No, všiml jsem se tak třeba, že se vyjadřuješ těm autům a tak dále, ale vím, že se v tom jako hodně vyznáš, chápeš, takže je to relevantní to, co asi říkáš. Jako asi pravděpodobně, když jsem v tom úspěšný a zvou mě na přednášky jako lidi, kteří jsou jako opravdu kapacity, tak asi se v tom vyznám. No, jako. Ale hodně lidí komentuje a třeba věci, ne, tak jako, o kterých vědí hovno. O který, ano, každý, kdo má do prdele díru, no, tak se právě k něčemu vyjadřuje, něco hodnotí na základě vlastně, na základě absence jakýkoliv zkušenosti. Tak ono, víš, co, když každý ví, jak bys měl žít, jak bys měl podnikat, jak bys měl co dělat, ale vlastně nikdy to nedělali. Ani nežili tvůj život. Tak to rozumíš. Ale věděj, co je správný. On je zvyklý na auta úplně jiný úrovně, víš, ale když řekne vodáči, že je mrtka, tak přesně těch 20 lidí, co nemá vkus v České republice, jako si tu dáči, tak bude nasraná na něj. Jasne, že o tom vypí. Já si myslím, dobrý, že, to je, že to je dobrá cesta k jako k levnému autu. No nevím, vole, teď si řek, vole, že ty dáče plavou na dálnici, no, jsou to úplně dementi, no, ty co řídíš. Ale to je. A to jsou ty řidiči, to nebo to auto, je ten problém. Tím, že vlastně každý, kdo si jakoby chce koupit jako levný auto, tak nemá jinou možnost. Takže těch dáčí jezdí tolik, že ten vzorek těch majitelů je samozřejmě jako velmi různorodej. A ta část, která je jako divoká, to znamená takový ty dušičkový důchodci, co v sobotu svátečně vyjedou, tak samozřejmě jezdí tu dáči, že jo. A ty jasně, pak jako Janko je v invalidní důchodu. Ty pak pilotujou tu dáči takovým způsobem, že to fakt je jako nebezpečný, no. Takže vidíš, to jakoby ty, to auto za to nemůže. Ty lidi si sednou do auta a pak se z nich až stane to zvíře. Ne, tak oni vytvořili dáče, protože byla poptávka, že? Ale může, to úplně, za to nemůže úplně v principu za to může pokřivená jako absence svobodného volného trhu bez přívlastku. Ty vole. Bo nejchytřejší, co jsme, proto kupujte ggbus.com, nemáte jinou možnost. Epizod jsme tu neslyšeli, jsi tak chytrýho. Ty jsi nám úplně rozbil náš koncept, ty vole. To byla věta, ty vole. Ale jsme ti jasně řekli, že nic chytrýho tady zaznívat nebude. Já nic chytrýho říkat nebudu, slipu. Já jsem to nepochopil, tu větu. Ale já si nedělám zradu. Jsem se napít radši. A je dobrý, že jsi fakt host, ze kterým se dá kecat o všem. Takže tohle to bude dlouhá epizoda. Určitě hovno vohrát, určitě najdeme něco o čem vůbec. Teď jsem tak to říkal. Ale hranatý anály, dáčie, politika, všechno ty vole, opičí hlavy. Ty vždycky zpěvá, ty vole, co to byl ten pořad? Svět? Kostičky. Vypněte nás prosím, ty vole, ty jsi skopírajtoval toho borce, proto to já jsem ho nenáviděl. Ne, oni mě, tam to bylo, tam bylo narušení nějaký časový osy, prostě časová smyčka byla přerušená a oni se inspirovali mnou, takže já si jako hodlám udělat jako monopol úplně na všechno, prostě všechno, co je hranatý, tak bude prostě pod nějakou jako mojí zprávou teď. Dřív se dělali vypoulený televize, teď se dělají vole ty hranatý letky. Já, te, přesně, teď přesně. Se dělat přišel, přišel moment, kdy prostě zaoblený, no, monitory, já jsem to nesnášel, to kostičkáře. Mě to taky jako ne to. Podle mě tu hranatost pojel špatně. Jo. Teď jako no, prostě pak přišli jako lidi, kteří tu hranatost jako pojali dobře. No. Teď už je to lepší, no. No. Tak on tam jezdil na koloběžce, že jo? Vlastně tak ty toho frajera. Ty jezdíš v Rolls Royce. Jsem nástupce toho frajera. Podle outfitu, kostičky, víš co, tam je, jsou nějaký. Všude jsou kostičky. Jako. Jsou... Proč nemáš hranatý hodinky, ty vole? No jsem selhal dneska. Příště si vezmu hranatý hodinky. Takže to bylo komentování veřejného prostoru a proč teda jsem si zjistil nebo viděl jsem, že některý lidi to nemusí a zjistil jsem, že to je asi na základě toho, že se vyjadřuješ ke všemu, tak jsem tomu jenom dal takovou svoji myšlenku. No ale víme, že to je blbost, že tak jako jestli ty lidi si myslí, že úplně všechno, co se na planetě řeší, tak jsou auta, politika, umění, tak to je špatný. Jako mě nic jiného jako nezajímá, no. jako fakt říkám, já jsem člověk, který nesleduje televizi, nesleduje seriály, nehraje hry, jako já jsem docela ochuzený o jako právě velkou pryč, většinu věcí. Víš, o co jsi ochuzený? Nekoupal jsem se v čínský polívce třeba, ale asi není zrovna takový problém, ale. Ale no, jako tebe by to mrzlo, kdyby to neproběhlo. No to nebudeš ochuzený jakoby. Ale na to se rozhodně můžeme jako můžem dát všichni tři do té vany. Jo, přesně, ty se na to můžeš kouknout a aspoň si představit, jaký to je. Ale máme takový projekt. Chceme udělat ještě jaký projekt s Paulisem. Ještě koupačku jednu na kolech. Tam by se eventuálně hej, on by mohl to mohl řídit. Mohl, tak já už jsem jednou házel ty jogurty. Mohl bys to jako řídit. To jako. Ale, by bylo, hele... Mimo záznam, přátelé, tohle se dozvíte jenom v bonusu, co chystáme.
Jaká je teda vlastně tvoje nejoblíbenější přezdívka, kterou ty máš, protože jich máš fakt strašnou spoustu. Hele, no tak jako ta... Fakt intergalaktický maršál nebes. Počkejte, Dolph Lundgren. Jako, já myslel, že všechny ty papíry jsou moje přezdívky. Myslel, že? Když jsem dělal instáčtu, že jsi Dolph Lundgren. No, jako já mám i na Twitteru jsem jako Dolph Segal, protože mi kdysi jako... Všichni mi říkají, že vypadám jako Dolph Lundgren celý život. Tak si myslím, že jsem jeho syn, dokonce mi psali ze Švédska. No, lidi, já, to je taky otázka, proč zapíráš tátu vlastně? Já nezapírám. On nechtěl hrát v Rockym, víš. Můj táta fakt není Dolph Lundgren. Jako. Přestaň nám hlát. Kdyby si řekl, že jo, tak se, oni, tak, že jo, tak se všichni tak chtějí povídat. My chcem podpis od táty, jasně. Víš co. A ještě jako další lidi mi pak jako říkali, že se tvářím furt stejně, když na Sosnoví, když jsem dělal 10 let nějakou tu školu smyku a učil jsem tam lidi driftovat a dělat blbosti a vozil jsem ty lidi, tak oni říkali, že se furt tvářím stejně jako Steven Seagal. Takže z toho vzniklo Dolph Segal. Takže na Twitteru mě najdete jako Dolph Segal. Jako vypadám jako Dolph, ale chovám se jako Steve. No Steven. Dobrý. Takže Dolph Segal je moje nejoblíbenější přezdívka, jsem si ji dal i na Twitter. Jako no. Ty vole, Segal zrovna teď dostává furt nějaký hejty, jsem koukal. Dostává, je protože on je proruský hrozně. No. On je Rus, on je vlastně už jako... Ne, ale jako co, všeobecně jsem koukal ty dokumenty, že je hrozný pčus. Proruský je podle mě velmi nepřesný a špatný pojem, on je propučenský. Takže on se k těm lidem choval jako pčus? No, tak on furt ne, jakoby ty hereč... Já jsem letěl třeba 180 prdelí ke svodidlům, vedle mě úplně zvraceli a řvali lidi a já jsem se tvářil furt stejně a byl jsem úplně v pohodě. Takže Segal, prostě tváří furt stejně. Ty prostě všechny věci dělá, ty lidi padají, jsou mrtví, že a on se tváří furt úplně stejně. Ne, tak on furt točí filmy, že jo, ale no, jsou taky prdky, že tam za něj běhají prostě ty vole jako kaskadéři, nebo schody za něj vyjde kaskadér, nebo když je tam záběr z dálky. Já myslím, jo? Že ne. Že... Jo, fakt, že to jsou takový treše. Nebo z dálky prostě, když někde jde po ulici, tak tam má jakoby kaskadéra, že... Ale oni... Ty prostě ani nechodí tam, víš co, prostě, ty vole. To je dobrý zase, že jo. Tak prostě... A nemáš něco s Chucka Norrise? Hele, to jenom ty lidi, takový, jak jsou takový ty seznamy těch vtipů, tak se akorát jenom jediný, co se udělal, že se vyměnil Čák a dal se tam hranatost, jako. Hranatý Norris, no. Tak, no a teďka se chci ještě teda dostat k jedné věci. Ty vlastně se zajímáš i o architekturu a tak dále, stejně třeba jako Dan Vávra. Tyhle, prosím tě, jo, ten ať si dá španělskýho ptáčka s knedlíkama, tyho, ať nemluví o architektuře, prosím. Teda ať mluví, ale... A s čím ty máš dát španělskýho ptáčka teda? Tyhle, s rýží, ne, tyho. Jo, asi jo, no. Taky bych se... Teď já má rád španělskýho ptáčka jenom samotný, jo. No, sakra. No a... To se může stát, no. Dal bych si s knedlíkem, ho. Fakt, jo. Hola, a blablabla. Jste s Danem Vávrou domluvený, ne? To je nějaký bojkot tady, ty. To ne, ale tak za mi to... přijde, ty. Tak dobře, jakoby Peťa má radši hry ještě víc než já, takže je na straně Vávry, víš. Jo, já to právě já vidím. Já nevěděl, že to jí s knedlíkem. No, jsme vlastně zjistili, že tahle republika se rozdělila na dva tábory, jako lidi, kteří milují počítačové hry a lidi, kteří milují auta, jo. A teď jako všichni začali, prostě ten jeden tábor samozřejmě začal všude si kupovat prostě španělskýho ptáka, jo, s rýží. A ty ostatní to jedí s knedlíkem, že jsou prostě prasata, vole. A mě to jedno, abych se dal s rýží. To je jedno, ale to přesně jako ty seš... I s chlebem, i s bramborem. To, jako, to je prostě Dan Vávra, jako, ty jsi prostě přesně jeho agent. Prostě není možný, aby tohle byla náhoda, vole. Jestli by si tebe vybral Dan Vávra za agenta, tak je to genius, větší než jsi myslel. Je, vole, já vím, já ho znám dobře. Jako. A tak on taky trochu šil hajaka, kdyby to šlo. A to je těma knedlíkama, protože to tam na tom honíte potom talíři, jo, a každý máte na druhé straně, já nevím, ale není možný, aby tohle bylo jako... Peťa, by si... vznikla válka, jako mezi mnou a Danem vznikla válka. Myslíš, že patří do španělského ptáčka Godhaj? Ale podle Dana určitě, ty by si to tam dal taky, ne? Já dám. Prej, ty by si to tam dal taky, ne? Já by... Na celou sérii vaření, kde se vaří jenom z Godhaje, víš? No tak. Nejenom, ale je to důležitá ale přísada. To, jako mně se to líbí, já bych ho dával jako taky všude, ale nechtěl bych to jíst. Mě baví bizáry, takže já se rád podívám. Tak já to taky nechci moc jíst, ale... Já byl taky v pořadu vaření, když budeš chtít toho dobrýho hosta, tohle tak... je trošku jinak a šel bys vařit, prosím, ty vole. Hele, já jsem přesně jak říkám, že se nerad vyjadřu k něčemu, čemu nerozumím, tak přesně to jsem ukázal, když mě Mike Traffic, kámoš z PSH, mě pozval na nějaký rozhovor. Já jsem tam přišel. Říkám, tady je kuchyň. Co to je? No pořád o vaření. A říkám, no počkej, to já bych ale nepřišel, kdybych to věděl. No to by víme. Takže udělali na mě past, že jo. Takže já jsem se nalil a pak jsem tam krájel cibulu, že jsem jí úplně jako zdecimoval. Takže já to jako bojkotuju přesně to, když, nějak naše, no. Když jdu do pořadu, nebo když pak bych se měl vyjadřovat k něčemu, o čem nic nevím, tak to prostě jako z principu nedělám.
Ale vzhledem k tomu, že jsem se jako skvěle ujal u té cibule, tak jako když budeš potřebovat, tak já jako... Hele, tak to by bylo super. Můžu, jako. My neumíme vařit, víš, takže proto je to ještě vtipnější. A hlavně potom ty lidi, co nás kritizují, protože my se vyjadřujeme, no ty určitě umíš vařit, jo? No, pozná. Ty špagety, nevím. To teda umím. Špagety umíš? Neumím. Já umím, já umím špagety. Jako já si myslím, že byste měli udělat španělskýho ptáčka, hoši. To jo, ty vole. A mělo by to končit tím, že to vezete tomu Danovi Vávrovi, vole, s rýží. Ne, ale víš, co ne? To by bylo epic, no. Jde o to, že hlavně tím nakrmíme ty lidi, kteří nás kritizují za to, že se vyjadřujeme ke všemu, k čemu, jako o čem nic nevíme. Tak aby měli radost, tak já se můžu vyjadřovat k vaření, že jo? Protože o něm nic nevím. A víš, jak třeba... A když uděláš španělskýho ptáčka, tak... Když ho udělám s Godhajem a když ho dám s těma knedlíkama, tak... Jo, hele, můžete si dělat ptáčky navzájem, bude to dobrý. Ne, hele, jsem jako... Jsem nevěděl, že takhle vyvine rychle, jako no. Tady vždycky, myslel, že později, cíti, tady jako. Vždycky zůstane u těchto diskuzí. Jo, jo, to je super, no. Jo, tak ono se chlastá vždycky. Vidět, že nejsem jako xenofob, že jo? Víš, co se třeba vaří, co jsme třeba dělali, třeba jsme nakoupili mražený dorty a ty celý jsme ponořovali, jakoby do oleje jsme fritovali. Já s tím mám, jako etický problém, protože já mám jako hrozný strach jako ze splítvání jídlem. A v Evropě nad polovina jídla, skoro polovina jídla se vyhodí, že jo? To byly dorty, co by se ale já věřím, že vy to opravdu sníte, jako. No jasně, se to pak jí. Jo, no tak samozřejmě. Neboj, budeš mít možnost si navaříme. To se sníme. A i když to bude hovno. Domů. Je mi to líto, ale v těch bohužel... čínských polívkách jste zůstali, dokud jste je nevyjedli. Helej, Stevene. Kebab s červama jsem sežral, ty vole. Fakt? Sice jsem u toho blil, ale žral jsem to furt. Já jsem teď v Koreji si koupil ty plechovky s červama, možná jedna zbyla, jak ti to přinesu ještě, jestli máš chuť. Já jsem si koupil asi 2 kila červů, vy přišli, ty vole. Každopádně Peťa má na balkóně vanu, kam dáváme želé, nudle, všechno to tam společně vlastně fermentuje, až vlastně se to stane z toho zase voda. Jasně. A může to jít zpátky do odpadu prostě. To je velmi, takhle, velmi kvalitní. Něco jako kompost. Jo, jo. Takový. No, až budeš ti drenovat auta, tak to do toho namočíš, to vyžere všechno. To věřím. No, tak dáme vaření. Dáme vaření. Chcem říct, ať ti nevozí se. V autě, protože by pak musel renovovat to auto, ale pojďme zpátky k vaštějšímu. Tam poslal, vole. Já bych se tě zeptal, ty se teda vyjadřuješ i k té architektuře a tak dále, já jsem trošku odbočil na toho Dana, jakože s nadsázkou, ale teďka vlastně protože budeš on mít... Protože se taky vyjadřuje k architektuře, tak když i Dan Vávra se vyjadřuje k architektuře se svým nevkusem na architekturu, ahoj Dané, tak prostě, tak můžu i já, ne. Ale když on přece designuje budovy ve hrách já a tak dále. Já si dělám legraci, já si myslím, že má na svůj, na ty svoje názory a na ty svoje rozhovory, jako absolutně má názor. Na to nárok a vůbec mi nevadí, že se k tomu vyjadřuje. Naopak si myslím, že on je perfektně připravený. On dělá takový ty několika hodinový streamy, kde si prostě pozve nějakého architekta nebo nějakého hosta a všichni mu říkají, že se vyjadřuje ke všemu. No jasně, no tak jasně, že se nevyjadřuje nějak do hloubky nebo tohle, je to nějaký jeho pohled na svět a ten pohled na svět může být prostě zajímavý. Třeba já jsem v životě tak divný názory na architekturu jako od Dana Vávry neslyšel a musím říct, že jako mě to donutilo se jako nad tím zamyslet. To, že to jako absolutně jako neuznám, že se neshodneme tam vůbec na ničem, to je jako druhá věc, ale baví mě poslouchat především teda buď teda blbý názory, anebo i názory, blbý názory mě nebaví poslouchat, ale baví mě poslouchat jako úplně opačný názory, nebo úplně jiný názory, že to je jako motiv k zamyšlení, že když se s někým hádáš, nebo když někdo ti řekne, že prostě Putin skvělej, tak máš skvělou jako možnost se pohádat s někým, kdo má úplně opačný názor a poslechneš si toho argumentaci, že jo. A to tě jako může obohatit. Rozšířit ty obzory, že jo. Právě, no, jako pokud se budeme všichni bavit jenom na téma, který se nám všem líbí, na který máme všichni stejný názor a budou se ke každému tématu vyjadřovat jenom lidi, kteří mají prostě ten správný názor, tak jako, tak jsme v 70. 80. letech a už teď tady jako lidi zavádějí novou normalizaci a pomalu, když si tady budeme z něčeho dělat srandu, jako byla dřív, já jsem vyrostl na český sodě, vy ten humor trošku jedete taky, že jo. A jsme za to perzekuovaný. A věřím, že kvůli tomu máte docela problémy. Já to zažívám i s Kozou, zažívám to kvůli mýmu humoru, třeba na tom Twitteru, ten Dolph Segal, co já tam dělám, to je něco neuvěřitelného. Tak přesně právě ale ty lidi, kteří by měli být nad věcí, to znamená jako studenti vysokých škol, by měli být jako relativně inteligentní lidi, že jo? Měli by to být intelektuálové. No a prostě ale určitá uřvaná menšina z nich prostě není. A jsou to lidi, kteří jako tady jako propagují jako zákaz svobody slova, omezování svobody slova. No, na to já se tě chci zeptat právě. Můžu urážet, jo, protože já to taky teď zažívám, jo. Ty vlastně budeš... Uráží všechno, jim přijde. No. Že ale fakt cokoliv, už jsou z toho trigger. Mně přijde, že jakoby ta postcovidová doba to ještě nabůstila. Víc si toho všímám. Když mi přišlo, že lidi byli víc happy nebo něco, a teď je úplně, mají strašně moc těch triggerů. Mm-hmm. Ale co jsem chtěl říct, teďka teda, ty budeš mít přednášku vlastně
ta epizoda vyšla ve čtvrtek, ty jsi měl ve středu, včera, a Interstellar, měla ti bouchnout hlavu, jak jsem to tady spočítal ty dny. Každopádně, studenti ČVUT protistojí. Já říkám to, co bych chtěl. Studenti ČVUT protestovali kvůli tomu, vlastně, že budeš mít přednášku na té fakultě, kvůli tomu, že máš nějaké jisté politické názory, které se asi neshodují vlastně s většinou nebo s menšinou právě těch studentů. S menšinou. A tak jestli to můžeš nějakým způsobem okomentovat, protože mě to přijde jakoby divný, že takhle, chci zeptat, co teda máš za politický názory, že některým studentům to vadí a vlastně omezili by tvůj projev k architektuře, který se vůbec netýká té politiky, no, je to tak? Hej, ty lidi se tak nuděj, že řeš jaký hovna. No je to tak, že ty studenti prostě, ty, kteří mají teda Ivana Bartoše na profilovce, což znamená, že jsou teda političtí aktivisti, jako ještě k tomu marxistického jako vidění světa. A tak tihle lidé považují mě za někoho, kdo je kdo se pohybuje v jejich slovy na nebezpečném spektru politické scény. A čím? Já jako celoživotní, teda mají svým způsobem pravdu, protože jsem celý život jako volil a podporoval ODS, tak za to teda si připám teď trochu jako radikál, vzhledem k tomu, jak se chová vláda. Ale jako nevím, já fakt nevím. Hmm. Jako opravdu nevím, jo, nebo jestli to, že prostě se bavím s lidma, který mají jiný názor, nebo on mě totiž před nějakou dobou nějaký údevek z mýho rozhovoru sdílel Tomio Okamura, že jo. Tak možná i to je trošku jako popudilo a ještě SPD zaplatilo teda za to, aby to bylo jako aby se to šířilo, že to bylo jako sponzorovaný ten příspěvek. Byl hranatej ten příspěvek? Byl hranatej, ať to Tomio platí, ať to šíří, jako jsem rád jedině. Ať to šíří všichni, že jo. Jako takhle, já jsem velmi vyhraněný třeba proti SPD i proti Okamurovi, ale jako to, že on sdílí nějaký můj názor, který je v ten moment úplně pravdivý, to, co tam říkám na tom videu, proč by to nemohl dělat? Mně to jako nevadí. A jako proč by mě za to měl někdo jako popotahovat? Ale tenhle protest teda začal ještě předtím a vlastně mně přijdou jako mně to přijde jako úplně nedemokratický, no, mně to přijde jako z dob normalizace, jo. Mm. Jako politika nepatří na akademickou půdu, na druhou stranu každý ten student a každý ten profesor tam, tak může mít nějaký svoje politické vidění světa a mohl by se k tomu mimo tu akademickou půdu podle mě vyjadřovat a neměl by mu někdo zakazovat tam vystupovat nebo něco takového. Hmm. Navíc já si myslím, že těma protestama oni poškozují především to, za co se jakoby schovávají. To znamená, jestli se schovávají za ekologii nebo za nějaký progresivní vidění světa, jakože tady máme 70 pohlaví, tak přesně tady tyhle ty idioti škodějí těm lidem, kteří třeba mají problém se svojí identitou, kteří jsou trans, nebo kteří prostě opravdu jako, nebo homosexuálům škodí. Nechci, aby někdo nálepkoval, že jo? Přesně tak. A tady tyhle lidi vlastně si je vzali jako rukojmí a z těhle, vlastně zneužívají jejich situace a vymýšlejí tady, že tady existuje 150 pohlaví. No, já bych chtěl vidět. Já ne, radši. A teď si vím, jak to mají s hygienou, než to umyješ těch 150 pohlaví, třeba, nevím. Jako že jich třeba někdo má víc na těle. No, protože existuje pohlaví, který má nekonečno pohlaví, mezi těma 70 třeba oficiálně. Fakt jo. Můžeš kostkou, ne? Můžeš je stříhat, nebo máš fluidní a že vlastně si to nějak jako modulárně se ti to pohybuje, že máš chvilku to. Počkej, nebo to podle nálady. Ano, to říkal, fluidní transgender, o tom mluvil právě mistr Kubelík, maestro minulé. No. On nám říkal, že mají náramky a vlastně podle toho, čím se cítí být, třeba když je fronta na pánských záchodech. Tak si jdeš na tam. No jasně, vyměníš náramek a jdeš na druhý. To je skvělý. Teď je i novinka. Ale teď je i trans disabled people. Co je? No. To jsou lidi, kteří se... Já jsem mluvím, jak jsi to říkala, jsem to neslyšel. Trans disabled, říkám to správně. To jsou lidi, kteří se narodí zdraví, ale mají pocit, nevím, jestli říkám správně ten název, a kteří se narodí zdraví, ale mají pocit, že se měli narodit nemocní, tak si nechají třeba amputovat nohu. Jo, to je super. To je deal, myslím. To je skvělý. To je super. Jo. Ale v DM-ku zatím mají mejdlo jenom na p***a na kudy, takže sorry, vole, prostě. Kámo, amputovala si nohu, ne? Ale to mě se to líbí, kam jsi došel. Ne, nějaká nemoc. To byl dobrý oslý můstek. Jak to není v DM, tak to není prostě, rozumíš? No, jasně. Prostě. Tohle je nějaká nemoc, myslím, že se cítí, že prostě... Ale je vám jasný, že ten váš kanál tady po tomhle tom může mít jako problémy. A kdybychom tohle řešili v angličtině, takže by jako jste třeba taky skončili. Tak už by se měli cancel tady, no. My jako nadčasov. ta nadčasovost tady teď. A když co oni chtějí všechno, tak cancel culture, co jakoby řeší, ty vole, fakt za hovna. Jakože třeba, nevíš, kde je Mr. Beast asi, nebo... To nějaký rapper, americký youtuber, vlastně americký youtuber, nejodebíranější. Dělal video, jakože tisíc lidem zaplatil nějakou operaci oči, aby viděli. Mm-hmm. A prostě na Twitteru ho lidi řešili, jakože si z toho dělá video, že... Jo, že...
Jo, jasně, že na tom jako vydělává. No, jako, na jejich neštěstí, jakože, no to chápeš. Ne, tak on jako vydělává, ale všechny ty prachy cpe zpátky do lidí z těch videí. I kdyby necpal. No. Jo, prostě tady, jasný, my tady po tom socializmu prostě... jsme zvyklí na to, že kdo vydělává peníze, jak by se za to měl napůl jako stydět, jo. Já vůbec nerozumím tomu, co to je za mentalitu, to je prostě to jako, že tady si koupíš hezký auto a místo toho, aby tě ho soused pochválil, tak tě ho objede klíčem. Hmm. To je prostě jako mentalita tady jako postsocialistická, že tady 40 let byly komouši a zároveň a ty děti těch komoušů nás teď jako prudějí a teď to tady jako znovu jako zavádějí. Jo. A zároveň si myslím ještě, že je to takhle, jak ty říkáš a ještě mi přijde, že strašně moc lidem záleží na tom, aby právě vypadali, že jsou úspěšní a bohatí. To je úplný bizár, to já vůbec jako nechápu. No. Že ti lidi nechtějí dneska žít bohatý život, ale chtějí vypadat bohatě. Ano, ano, ano. Prostě to, jak to vypadá. Teď já jsem někde, mě to někdo říkal, že si fakt jako, já jsem párkrát letěl jetem, ne? A to je jako fakt jako drahý, to fakt jako je, tyhle mě jenom říkali, že jsou lidi, kteří si pronajmou ten jet, taky ty buchty, pronajmou si prostě takový ty nejdražší kabelky a věci, prej to teda dělají občas i nějaký repeři. Teď se jako pronajmou, jakože letí na dovolenou tím jetem. No jasný. Že jako jeden ten let stojí 100 tisíce, že jo. Ty, oni si ho pronajmou na hodinu jenom na to focení na tom letišti a nikam neletí. No. Ty, já jsem říkal, to není možný, to přece nikdo nedělával, že pojedu dobrovolně na letiště, nikam nepoletím a budu se tam ještě hodinu fotit a ještě za to zaplatím. A tak to máš jak ty klipy s drahýma autama, kde máš ty loga těch no, píčů. Hlavně máš lidi, oni točí fashion content prostě, ale ty hadrani nejsou jejich, rozumíš? Prostě jako asi, ale asi rozumím tomu, když to dělají repeři, že točí klip, no, jo? Jasný, že to jako... tomu rozumím. Já jsem taky klukům půjčoval třeba Jaguára do klipu nebo něco, ale to bylo jako, že se to hodilo do toho stylu, že jo? Vlastně nějaký klidně. Já jsem neřídil 10 let, ale... To nevadí. On by tě ho nepůjčil svíst, jenom by si mě mohl točit, jak stojí v garáži, vole. Můžu se vyfotit, vole. Můžete se s ním vyfotit, prosím. Ale čum, jakoby... Strašně se tady pereme všichni, celá jako společnost za to, aby nějaký lidi, co mají problémy s identitou, si jako našli a mohli si obhájit a tak dále, ale zároveň, kde je teda identita těch lidí jako té většinové společnosti, že úplně o to přicházejí. Nevím, co, je to víš, jak to myslím, že ty se vizualizuješ nebo se stavíš do nějaký role, kde bys přirozeně nebyl, ale že jakoby je společností braná, jako že to je lepší, super, koukají se na tebe jako, že dneska se vlastně to měří skrz ten úspěch, ne jaký seš člověk. No jasně. Jo, prostě... Když seš jako trošku úspěšnej a jedeš svým stylem, to znamená, když vydělám peníze na hezký auto a koupím si prostě 20-30 let starýho Aston Martina, zásního, kterýho nikdo nezná a který je hranatej, a vlastně se jako, a teď za toho přijede takový ten frér, co má to Ferrari na ty tři firmy, ukradený DPHčko, desetiletý leasing, 6 úvěrů prostě, chodí kanálama, má sociální sítě prostě, který nemá pod svým jménem, protože prostě už po něm někdo jde a ten ti řekne, no co to máš za prostě za krám starej, tyhle, za to si mohl koupit normálně prostě Urus, nebo víš, jako že tě vlastně nálepkujou ty lidi za to, že s tím nakládáš potom jinak, než je mainstream, než je normální. Hmm. Což je taky jako úplně divný, ne? Tak přece, když se mi daří, tak si udělám radost sobě. A tak ty si to kupuješ pro sebe, a ne pro to, aby lidi na tebe koukali, no, wow. No, právě. Na semaforu. Jako já to chápu, že to červený Ferrari je krásný a mně se to taky líbí a taky bych si ho jako rád koupil, kdybych teda neměl předtím ještě 50 jiných jako větších priorit. Ale prostě nerozumím tomu, že ty lidi tě pak jako tady tyhle ty zbohatlíci, tak tě jako nálepkují za to, že ještě jako se chováš jinak. Takže tam ještě jako žabomyší válka mezi nima, jo? Že vlastně tohle, jo. Jsi jako za exota, protože prostě se nechováš tak. Že máš rád na tou káru, vole. Protože máš prostě rád 80ky a to souvisí jako, hele, mám Aston Martin Virage, Lagondy 2, DB7, prototyp Vantage. Ty máš hlavně auto, který bylo první z výroby, co to je za model? Jo, to je ten Virage, mám první vyrobený, Virage. Pak mám 4 Lagondu první vyrobenou, Rolls-Royce Camargue mám první vyrobený a první to vyrobený Eco Jaguar. A jezdí to jako? Jo, ta jedno, jo, jezdí. Jako jsou v krásném stavu. A teďka víš to ty angličáky na té poličce. První vyrobený. Ale ještě nejsou rozbalený, takže mají cenu. Ale ten Virage má teď obal. Ten Virage má teď jako poruchu volnoběhu, takže tam jako trošku kolísají otáčky na motoru. Teďka ale jinak jako jezdit, jo. Mimo záznamy, v tom mutném tohle, co řekne Filip, jo, mutné. Co je hodnota třeba toho Miráže? Viráže, ne? Viráže. Nevím, to je první vyrobený kus, takže dokud ho nebudu prodávat, jako, tak jsem... Ale jakoby bude to víc, až to ještě se stárnem, že to jsou 80. 90. leta ty moje auta, a když už to auto potom jako není 25, 30 let starý, ale třeba 40, 50 let starý, je to první vyrobený kus, tak už to pak jako ta hodnota těch jako fakt... Ty už nemůžeš sehnat žádný díl, ty už se musíš custom nechat vyrobit, ne? Hele, některé ty díly se vyrábí přímo v Astonu, jako ten Aston ti sežene docela všechno. Jo? Hmm.
Okay. Jinak vodí, v autech čekáš třeba 2-3 roky, čekáš na tlumiče třeba. Jo, takhle. A jinak, tak to je škoda, skoro jak ve Škodovce. Jo, jo, jo. Když si objednáš novýho Superba, tak to vlastně vyjde úplně na stejný, že bude servisovat Viráže z roku 80. Já se nevyznám v autech jako vůbec, ale hrozně se mi líbí ten Aston Martin, to DBS starý. Mm-hmm. To jsem měl vlastně, bylo první DBS, co bylo osmiválcový. No jasný, Jamesa Bonda, takový ten, co vypadá trošku jak Mustang, tak jsem měl DBS 9 z 34 těch prvních DBS, co existovaly s tou novou hubou. Tak to bylo 34 aut a jenom 9 levostranných a měl jedno z nich. To bylo z roku 70. Takový auto, kdybych jednou měl prachy na to. No, 73, 74. Jo, Booster Slavej kod Bender, prosím. Mezi ty, kupte jich tak milion teď. Vyděláváte těmhle to se napiju. Ale já mám zatím šetřím na ten první furt. Zatím šetřím na ten z Lega, hele. Ne, to máš dobrý vkus, na to, že jako jsi říkal, že nevíš moc o autech, tak máš rád Bonda, nebo jak jsi k tomu došel? Taky, ale mám radši ty starý. No, auta. No, starý tak... auta vypadají hrozně, mně se nelíbí ty nový Ferrari, nebo Bugatti Veyron, nebo takovýhle formule divný, no, ale ty starý stejně, prostě z 60. Mně to jakoby nic neříká a hlavně potom, když to vyzkoušíš všechno, jakože já jsem měl i všema novejma autama, včetně Bugatti, včetně nových všech Ferrari, tak jsem měl i těma starýma autama. A mohl jsem si zažít to, že jsem si mohl koupit úplně nový, jako hodně dobrý auto a mohl jsem si koupit úplně starý. A dospěl jsem k tomu, že už mám vlastně jenom starý a nový nechci. Hmm. Protože i ty jízdní vlastnosti, když prostě někde letíš kudlu a prostě cítíš každý kamínek v pedálu, ve volantu, v řazení, jak chceš někde jet bokem nebo něco jako s Veyronem v životě bokem jet nemůžeš, protože se zabiješ, protože to je čtyřkolka s takovýma guma. Prostě nejseš řidič, jsi pasažér v těch nových autech. A tady zároveň i, že tam je strašně moc asistentů všech. No, no jako prostě kdokoliv. Musíš mít vysoký podpatky a nebudeš cítit ty kamínky. Jo, takhle. No, to právě se líbí cítit ty kamínky. Mně se to jako líbí, že jako seš součástí toho stroje. Sam myslíš, že jak Flintstoneovi, že ještě běhají po nohách. Jo. Já vždycky mám takový štekle, že necítím vůbec ten pedál. Takže... Ani když něco přejede, tak... To je právě dobře, že máš moderní auto, že v tom starém by si se zabila, jako s těma podpadkama. K autům se dostaneme, tam teda ještě bude samostatná věc. Já bych se chtěl jenom vrátit, my jsme se bavili o studentech vysoké školy, co ty jsi docela čerstvá absolventka. Vlastně, budeš proti mě protestovat. S tím máš teďka magistru? Jo. To je čerstvá magistra vlastně. Že kdyby ty ses mi tam přilepila. No čerstvá, už to bude rok, Pavli, frčí to. Rok už to je, jo. Ty jsi stará. No já jsem promovala, no. Každopádně, chci se jenom zeptat, když jsi byla vlastně v okruhu těch vysokoškoláků nebo něco takového. Já jsem pořád. Jsi stará. Ne, tak přišlo mi. Přijde ti, že taky byla třeba okruh nějakých lidí, kteří jako řeší tu politiku hrozně jakoby tohle, co se jako děje a tak dále, vyjadřují se k tomu. Strašně asi takhle. Záleží, jako o jaký vysoké škole se jako bavíš, že jo. Mm-hmm. Ale jako určitě to vysokoškoláci hrotí víc, asi trošičku, ale pokud prostě půjdeš za studentama grafiky, tak to asi jako nebudou moc hrotit. Jestli se jako vnímají jako ta budoucí inteligence, nebo jak to má? Hrozně, jo, jako vysokoškoláci mi přijde, že se často jako navzájem jako vnímají, jako jsme si vědomi toho, že jsme jako chytřejší, byť jako většina vysokých škol. Přitom být vzdělaný neznamená, že jsi inteligentní. No přesně tak, jakože jasně, jsou určitý obory, kde prostě musíš být jako hodně inteligentní, abys to dostudoval, ale většina jako vysokých škol není vůbec založená na inteligenci, ale jenom jako na té snaze učit se. Jakože i člověk s naprosto průměrným jako IQ může vystudovat vysokou školu, jenom tím, že se bude snažit, takže nepotřebuješ rozhodně být jako nadprůměrný. My víme, Samčo. Ano, já jsem toho důkaz. Ne, správně, že to říkáš, já nejsem nějak jako extra chytrá a taky jsem vystudovala, takže je to jenom o té snaze, no, se učit. Nepotřebuješ být ve většině jako obore chytrý, abys to dostudoval. Já taky na výšku. Ale já jsem musel, vole, já jsem 14 dní po maturitě do práce, vole. To byl život jiný úplně. Já jsem pracoval, že před maturitou. Já jsem nechtěl na výšku. Já jsem byl a neměl jsem čas na to už. Ale já si myslím, že jako za prvé většina nejbohatších lidí vůbec a nejúspěšnějších lidí ve všech společnostech nemá žádnou školu. A ty lidi, kteří mají jako tah na branku, opravdu a i nejchytřejší lidi, co já znám ve svém okolí, tak se prostě na tu školu třeba vykašlali anebo prostě měli jiný priority. Jo. Ale to jako se samozřejmě nevylučuje s tím, že zase další jako fakt třeba jeden z nejchytřejších lidí, co znám, tak má matfis a taky ho nedodělal. Pozor, taky ho nedodělal, protože mu to přišlo jako k ničemu. A stal se z něj jako
úspěšný lobista a tak dále. Takže jako opravdu jako někteří ty lidi tu akademickou půdu mají jako poslání, když někdo chce být jako fakt dobrý lékař, architekt, dobrý. Jasný, no. To je to odborný, soudce, že jo, co potřebuješ. Jo, tak potřebuješ být jako odborný a to je jako pár druhů škol samozřejmě, ale jinak jako pokud ten člověk nemá nějaký takovýhle to konzervativní zaměstnání, že chce být soudce, protože prostě má nějaký jakoby vyšší zájem, ale chce být jeden z 50 tisíc právníků jenom, protože prostě to po něm chtějí rodiče, tak mě toho člověka spíš jako líto, že vlastně celý život bude v takovém tom krysím závodu, jak se tomu hodně teď říká, a prostě jako nedělá ve skutečnosti třeba to, co chce. Jo. I když určitě plno lidí to má, jako že já chci být právník, protože miluju právo, tak takový lidi určitě taky jsou, ale rozhodně jich není většina. A většina těch humanitních oborů, tak přestože vlastně to je to, co mě třeba baví jako velmi, filozofie, tak nebo politologie, tak vlastně tam jsou spíš takový jako divní ideologové, kteří jako vlastně většina z nich se bude živit něčím, co je nám jako k ničemu. Většina z nich nebude ani jako dobře finančně ohodnocena. My jsme narazili vlastně takže jednou, když jsme natáčeli vlastně na Malcháči. A já to můžu říct, já jsem studoval politologii, to jsem nedodělal, teď studuji diplomacii politologii znovu a snažím se toho magistra konečně jako dokopat a mám bakaláře z práv, jo. Takže jako já jsem částečně jako taky takový, jako že vlastně jsem to studoval zbytečně, ale aspoň teda já jsem byl tak zodpovědný, že jsem si řekl, tak já si tohle zaplatím, jo. Takže si prostě najdeš vzdělání, který jako, kde se neučíš kraviny a kam ti chodí jako přednášet prostě jako vrcholový nějaký manažer nebo vrcholový bývalý politik, který ti přednáší něco, co tě fakt zajímá a já o tom pak dělám pořady a vyprávím o tom. Ale tyhle lidi to mají prostě, aby měli titul a aby mohli jako masírovat a mají pocit, že jsou díky tomu nejchytřejší na světě. Já si myslím, že když člověk dostuduje, tak to jako teprve potom začne získávat reální znalosti, zkušenosti. A jako fakt úplně nejchytřejší lidi, co znám, tak nemají vůbec dostudováno. Protože to tak. Teorie a praxe se dost liší, že jo? Absolutně, absolutně. A vůbec se nebudeme bavit o té ekonomické stránce. Jo? Že ty lidi vlastně jako ve 30 si pak koupí jako první auto. No? Jako super. Já tomu rozumím, že peníze nejsou všechno, ale ve 30 už jsem byl v té fázi, kdy jsem jako nechtěl mít těch 100 nebo 80 aut, ale jsem si říkal jenom 30 třeba, víš, jako, že bych to měl všechno dát pryč, protože už jsem měl jako po kariéře, že jo, ve 30. Kolik máš teďka aktuálně teda aut? Třeba 15 nebo 12 a chci do 10, protože majetek fakt tíží. Ono, když si člověk splní všechny svoje sny, tak zjistí, že to pravý štěstí fakt není jako v majetku nebo v množství majetku. No. Naopak, to tě pak začne hrozně štvát. No, to je nekonečná starost, ne? Je to nekonečná starost a závazek, protože vlastně každý den jako od rána do večera neřeší nic jiného, než že se staráš o svůj majetek. Takže jako mít ty cíle nějaký racionální, tak aby byl člověk šťastný, aby měl třeba rodinu, nebo aby byl spokojený, prostě aby měl důležitou věc. Zdraví, jo. Nebo mít racionální cíle, tak no, aby byl člověk šťastný. Tak, tak. Mě třeba dělá šťastnýho třeba spíš víc jako cestování, poznávání světa, poznávání historie, tady těchto těch věcí, tak jako to mě baví, prostě říct si, hele, tak zítra odjedu na cestu kolem světa a nazdar všichni, mějte se, za rok se uvidíme. Můžu to udělat. To je ten pocit, který mě dělá šťastným, jo. Takže jasný, a k tomu no, samozřejmě potřebuji peníze. Pojedem všichni, ne? Jedem. A když to platíš, tak jedem. Jasně. Prodáme jedno Astona. Já nejedu, ale dej mi klíče od garáži. Čínský polívky. Budeš mi tam hlídat. My jsme narazili na bandu studentů na Macháči, který ty vole nějaký humanitní obor studovali. Takový ten zbytečnej úplně. Tomáš totiž byl učitel dějepisu. Mm-hmm. A ty vole, a oni zkoumali, co jsou původní obyvatelé v té, v Austrálii, Aboriginci, nebo jak se jmenujou. Tak to nevím. To fakt ne. No prostě studovali vztah prostě původních obyvatel na nějakým tamhle ostrově versus západní civilizace, úplně nějaký totální nesmysl, že vlastně jsme se jako jich ptali, no ty vole, to, jak tě tohle to může uživit, to nebo jako, co to jako vlastně bude mít za přínosy. A úplně to byly takový ortodoxní hrozně, že hrozně tam jako tu západní společnost úplně vlastně díky čemu i studujou, hrozně jako hanili a bylo to zajímavý. Ale díky se, že jste takhle rozšířila tu vysokou školu, že jsi řekla ten svůj názor. My jsme se několikrát bavili takhle o vysoké škole s klukama vlastně a na tom pestyně, došli jsme k tomu vlastně, že vůbec nevím, kam by nás to jako posunulo, když vezmu to, co jakoby děláme, tak vlastně pro nás by to byla ztráta času. No hlavně našich těle jdu na Gimpl, že jo. Míst na střední jako, ale já jsem to měl tak, že jsem se prostě na to nepřipravoval. A nakonec jsem skončil na grafický škole, no. Jsem rád, já nevím, co bych dělal s tím Gimplem, musel jít na tu vešku potom. No, já si myslím, že ta jako absence těch jako středních škol se zaměřením, nebo to, že všichni chtějí na Gimpl a všichni chtějí na vešku, že to je strašná chyba. Ty jsou k hovnu, protože ty rodiče většinou chtějí, aby šli na Gimpl, ty vole. Já mám hrozný problém sehnat dobrýho elektrikáře, dobrýho vodaře, dobrýho plynaře. Může má Gimpl.
Ne, jakože je strašně moc vysokoškoláků, ale někdo, kdo umí opravdu dobře to řemeslo, tak ti řeknou, jo, tak za rok, no, přijdu. A víš, že ten, kdo dobře umí to řemeslo, tak má dvakrát víc peněz, než určitě, ten frér s tou kravatou, ano, který to celý vystudoval, vychodil. Jo, a že pro tak? Společnost je vlastně mnohem prospěšnější, protože těch kravaťáků je tady absolutně jako stokrát víc, než má být. A hlavně dneska už si na tom uděláš i dobrý biznis. No, jasně. Jako dělat řemeslo jako opravdu, dobře, opravdu, to jsou takový prachy, co si říkáš, všichni to známe, když něco potřebuješ, tak to zaplatíš, ty vole, možná jak nějaký právníka. Ale už v 15, v 16 prostě studuješ nebo učíš se něco, co k něčemu jako je. Už jako třeba v 18 už je z tebe prostě chlap. V 19, protože vychodíš nějaký učňák a když to děláš dobře, tak dobrý automechanik, dobrý tesař, tak je to prostě už v tak nízkém věku jako prospěšný člověk pro společnost. Jo. Takže to sexy. A je to a teď sexy. Tady máš školu jo. Pro youtubery. Jo. Já jsem byl vždycky vášnivý automechanik, jako mimo jiné. Nevystudovaný, ale, já si teďka to, si sapče, no. Jakoby vnutit. Jo, jo, sexy. Ne, chtěl opravit podvozek. Opravě jsem nám navrhnul diagnostiku spodku. Peťa potřebuje diagnostiku spodku. Ne, ne, ono mu čumí něco z prdele, víš, a jako, musí je to opravit. To stačí utáhnout čroupem. Naše heslo na Wi-Fi tady je. Pěle, jak tě to rozjebalo. Že ono fakt má a to nezapomeneš to heslo. Jo, jo, to je opravdu jako hezký heslo. Já vám děkuju, že se řeší moje prdel zase. Ale dokud není hranatá, nebude se na ní koukat Filip, je to v pohodě. Sedím, že není hranatá, když furt sedím na ní, ty vole, jako. Jinak je vlastně. Ale vlastně jenom, co jsem chtěl ještě říct, no. Že já jsem už na té střední věděl, že nechci jít na vejšku prostě. Že to nebudu potřebovat k tomu, co dělám. To je dobrý. Ale jsem to nepotřeboval. To je dobrý. Mně přijde vlastně chyba to, co jsem udělal. Já jsem to jako nedostudoval, tak to teď dodělám, že zase z principu nerad nedodělávám. Ale jako když to nedělám, můžu se na to zítra vykašlat, to je úplně jedno. A ty děláš to kvůli sobě. Jako, teď dělám diplomaci, ale děláš to dělám kvůli sobě a právě jsou přednášky, které mě baví. Ale jestli jakoby na konci neudělám jako tu závěrečnou zkoušku a budu mít v občance jakoby jiný titul, než tam mám teď, nějaký jako smysluplnější, tak to je úplně jedno. Ale ty už máš lepší titul. Už ho hlavně nemůžeš mít v občance. Teď tady má i napsaný tyhle ty tituly. Přesně. Maršál nebe. Maršál, ty vole. Intergalaktický dokonce. Intergalaktický. To už by tě jenom zkazilo. To už by mi jenom zkazilo jako právě. Jako víš co, aby někdo byl intergalaktický, tak si musí dát pořádný koktejl drog, ty ne? Já ne, já už to mám všechno za sebou. A pozor, do občanky už si to nedáš, Už se tam nedá, no tohle ne, viď. Přestal fetovat na základ. Žádný už tam nepatří. Už tam nepatří, jo. Tituly už se nedávají. Chtějí narovnat tu společnost. Takže to máš govnu. Jo, má. Sapča to dělá kvůli občance a teď do... Jsi se těšila, že tam budeš magistra. Jo. Tak počkej, tak já na to zítra jaký kašlu, no. A já tam BC asi mám, tyjo. Ne, nemám, ne, já jsem to tam nechtěl. Ale to bylo ještě v době, kdy tam dávali. Jo. Ale jako to je jako lepší mít, asi jako vypadá to blbě to BC, no. To je lepší nemít nic. A tak vypadá to, že jsi mladý, že jsi ještě v procesu studování. Já vím, ale když mě pak vidějí ty lidi naživo, tak už pak jako, to už se to na mě projevuje, no. už jsem veterán trošku. Proč to je učitel nebo ten se no, jo, a teď právě jako chodím do školy, že jo, kde jsem jako měl přednášku a pak teď jsem tam jako student, že jo, tak já nevím vždycky jako v jaký pozici. Každopádně, co jsi teďka řekl, když veterán a to se nevylučuje, Sapča chodí do muzeí veteránů, takže víš. No my už to je, můžeš domluváme. Balit takovýhle buchty prostě, veterán, ona chodí do muzeí. A no já třeba na střední jsem byl jako dost ztracený, já jsem ani nevěděl, co chci. Vlastně ta vejška, nešel jsem na ní, protože jsem si myslel, že se nějakým způsobem vypracuju sám, že to nepotřebuju. Ale vlastně jsem nevěděl, co všechno budu dělat. A stalo se, ne? Dá se říct, že jo, jako bylo to hodně kolomná cesta. Spokojený nejsem, ale dělám, co mě baví. To určitě. Takže spokojený jsem. Jo, jsem, neměnil bych. Jsem spokojený, ale víš co, tak je to hodně struggles, ale tak co vám budu povídat. Já vím. Každopád... Ale je to vtipný vlastně, že já jsem měl štěstí v tomhletom. Že jsem šel na tu grafiku, mě to bavilo. Na základce jsem si hrál s grafikou a pak jsem šel na tu grafickou, kde jsem se teda nenaučil skoro nic z toho, co teď umím, dejme tomu, umím ty základy. Mm-hmm. Ale dneska na netu se naučíš, co potřebuješ. Dáš si ale vlastně máš pravdu, jakoby na střední škole, u nás jsem jako v 15 letech, ty vole. 15 letech jsem začal točit na YouTube no. A celou tu střední jsem točil na YouTube, že jo? Pak jsem se k tomu překlenul, že to jsem dělal produkci velkou. Máš tu praxi, kterou jsi dělal sám jo? A naučíš se to z toho. Potom víš co, to byly ty vole, Vojta chodil na vejšku, myslím nějakou v Písku s filmovou a měli tam pět tak debilní pravidla, nebo co se učili, mi přišlo tak zastaralý, že se to vůbec nepoužívá, víš co. Že prostě takový věci, co vždycky by říkal, říkám, to je čemu naučit. Ale tak aspoň vidíš ten vývoj, že aspoň jedeš to téma, který je tvoje. No. Když to na tom gimplu, jako to fakt
Podle mě tam by měli jít jenom lidi, kteří prostě mají fakt jako předpoklady k tomu jít určitě na tu vejšku. Jenomže ty rodiče si myslí, že to jejich dítě je nejlepší na světě, takže všichni jako musí jít na gameplay. Ono je problém, že ona se nepěstuje. Nechtěli pustit ani mě chtěli dát rovnou jako na druhém stupni zákonní školy, jako mě chtěli poslat do pasťáku, že no, právě tam jenom dvojky schování a prostě říkali, no ten roste jenom pro kriminál, to je prostě nebezpečný. Pro hranatost. Jo, prostě to je hranatej malej, prostě. Oni říkali hranatej malej. Jako čaký, ale... To musíme mutnout. To, musí... to hranatej tam mutnej. Tam... Minecraft si nehrál, ty vole. Ne. A znáš to? Znám to, protože to pařili prostě moji kamarádi. Máš práva na to. A já na to mám práva a prostě jsem rád, že na tom bylo závislých plno mých kamarádů, úplně mi to zničilo život. Ale ne, já jsem pařil Tiberian Sun, Red Alert 2 a Need for Speed. Jako, no. Ale Red Alert prostě a to je. A teď jdeš Need for Speed IRL. Ne, já jsem měl dvojku Need for Speed a Porsche, tu papětka. No ale teď pojezdíš jako naživo, víš? Teď je, jasně, já jsem to pak vyměnil za reál, jako já jsem to měl jako takhle, nejdřív jsem měl takový to Need for Speed za živý auta, že jo, a teď doufám, že teda nerozměním ten Red Alert nebo to Tiberian Sun za živou hru. Jako. Já jsem hrál Simsy a pak jsem jenom vyměnil. Jo. Red Alert máme, ty vole. Hrál si Simsy a ty měli nad hlavou, vole, hranatej, vole, ten. Měli nad hlavou kdy a teď jsou lidi. Ne. Ale... Tam jsem se učil balit buchty a pak jsem to... Pak jsem to aplikoval. Simsu, no to jak to aplikuješ, to jsem Simsek neviděl teda, naučit, ne, on nadával těm... Tam je taky diamant. Ono se to rozpixlovalo vždycky, když se to aplikovalo. Když se znáte Dungeon Keeper. Vím, co to je, ale nehrál jsem starý, to, hodně starý. To říká. Strašně starý, ty vole. To byla novinka, když jsem byl v sedmý třídě. Já vím, že udělali remake nějaký remake a to bylo úplně pay-to-win hovno. To je škoda, no. To mi vysvětlete, když prostě byla dobrá hra v roce, já nevím, 99, proč ji neudělají dneska jako pořádnou? Ale protože ona je dobrá ještě teď. Že jo, veď? No jasný. Víš proč? Já jsem viděl teď Wolfenstein, tam je taky frér, který mi podobný jmenuje prej. Tak jako já znám, ale Wolfensteina jako starýho, ten je fakt hodně rozkostičkovaný jako krutě, jo. Ten je rozpixelovaný jako... Víš, proč dneska ty hry nevycházejí? No. Dneska jsou moc složitý ty hry na ty lidi. Fakt. Je to ty, tak, co jsme hráli my, jako. No jasně, to je náročný, no. Ale Tiberian Sun úplně ten nejvyšší level, jako, tyba, já jsem to pak je úplně... No, ale hele, oni hrozně předělávají ty staré hry teď. Je to trend, ty vole, Resident Evil předělávají furt. Mě ty staré strategie, fakt, když bylo těch 15, jako ty rodiče si myslí, no to, co z nich budou debilové, co tam prostě do toho čumějí. A my jsme v tom zaseklí, furt my hrajeme Age of Empires 2. No, to je skvělý, že? Ale my jsme přesně... Strategické myšlení ti to prostě dá, to jsou jednoduché věci. To bylo divný, když jsi seděl u toho kompa. Teď už je to normální. Máš pravdu, ale hlavně... Takový ty panicové u kompa, ale jenom... My jsme hráli hlavně strategie. To se nezměnilo moc to. No. 90% strategie. Já jsem měl PlayStation, já jsem nehrál strategie. Doom. Hej, my jsme hráli Dukena, strategie. Duken, to taky bys... Ale to mě to nebylo, mě to Age, ty vole, no. Warcraft, Hanzi, střílečky byly, ale nebyly to kompetitivní online. No, ale ty hrál strategie tě bavily prostě. Teď je to takový ten dopaminový závislý, že musíš... Ale dneska se netvoří strategie už vůbec, jakoby. Oni už vůbec nechtějí, aby... Umírá ten segment, umírá. Ale jo, nějaký vycházejí, že jo, furt. Není to tak rozjetý. Jako my jsme hráli vlastně jenom strategie. No, vlastně když někdo pařil Need for Speed, tak jsme si řekli, no, až jsem hrál Hooku a všichni na Tuberáka, prostě na Red Alert. A fakt to byly to prostě chytrý, jako fakt chytrý a náročný věci. Takže když ty rodiče si říkali, no to jsou debilové, že jo, tak jako prostě by koukali, jako jak je to. A za 30 let ten generál. Jasně, za 30 let jsi jako pán světa za chvilku, že jo, jenom to děláš to samý, co u toho kompu. Jinak ještě, abych se vrátil... A ten Wolfenstein, to já jsem chtěl říct, tak to, ten je dobrý, ten novej, ty vole. No vypadá to dobře, no. Když tam jsem, tak je to jasný, že to je dobrý. Jako přijde o hlavu v té hře, ale... Ježiši, no mě by nevadilo, mě doroste. Jezdí tam na vozejku. To by doroste hranatější ještě. Ale jo, no. Já jsem jenom k těm studentům, jak jsme se bavili teďka, já nevím, jestli víte, jak to funguje v zahraničí, třeba na nějakých školách vlastně. No na západě, jako ve státech třeba, nebo jak myslíš? Teďka jsem třeba ve Španělsku, bavme se, když chceš přihlásit dítě do školy nebo něco takového. Mně přijde, že tady jasně rodiče si myslí, dítě je nejlepší, předem mu nadefinují tu budoucnost v podstatě, jasně. Typuješ tady na tu školu a tak dále a takhle. A ta moc se neřeší ta individualita u těch dětí, co vlastně umí, čeho je schopný, jsou do něčeho natlačený, že jo? A z toho pak můžou vznikat nějaký ty frustrace. Mm-hmm. Že toho je na ně moc a tak dále. A třeba na tom západě to funguje tak. Ty Vietnamci, že jo, oni studují, protože se bojí, že je zabetonujou. Do pěstí. Do sklepa, do pěstí, vole, víš to. Tak oni radši studují. Budeš mít pečku, nebo budeš pěstovat tady, vole, dole. Budeš tady pěstovat. Budeš pěstovat, vole. Zase jsme už řemeslo. Takže Hans odešel, ani nic neřekl. On říkal, že tak to řeknu jenom. Jo, on jde stát, nechce. On říkal, chce, já to jen dořeknu, než ztratím myšlenku. Tak to vlastně funguje tak, že to dítě
mění v podstatě jakoby obory zaměření během toho studia. Že třeba, to je brutál. Že třeba rok se věnuje nějakým uměleckým směrem, mm-hmm. nějaký ekonomický, řemeslný a tak dále, a ty vlastně zjišťuješ, na co má ty vlohy. A potom, co projde tady s tou všeobecnou nějakou tou praxí, jo. tak se zaměří na to, co mu nejvíc šlo, kde měl nejlepší výsledky, kde byl, v podstatě nejšťastnější, kde byl nejvíc komfortní v tom, co dělal. A teďka. Nemůžu říct vlastně, nebo anglický systém, že takhle taky funguje. A teď si říct, jasně, programovat na škole. Nemůžeš nakonec říct, že ty vole, teďka třída 30 dětí, vole, 25 z nich budou řezníci, protože bavilo vole, zabíjet prase, kuchat, víš, ten taky. To si myslím, že taky nefunguje, že tam musí jít trošku směr od těch rodičů nebo takhle. Mm-hmm. Ale to, že zjistíš, co to dítě fakt jako reálně baví, jak to chceš zjistit tady v tom systému, kdy máš jedny osnovy na všechny a jediný, co vlastně se v podstatě, na co bereš zřetel, jestli tamhle Anička se necítí být trošku někým jiným. No. Než to jaký má jakoby vlohy vlastně a co by mohla no, reálně přilíst té společnosti. Jestli, jako, že by neměli se jasně rozhodovat ze své sexuality, že by měli dát pozor na to, jestli ji náhodou nechtějí změnit. Že? Třeba jestli nechtějí změnit pohlaví. Jo. Víš co, tohle to cpeš vyučuje se biznis, finanční gramotnost na západě. No. Jakož děti vědějí, vole, že je potřeba vole, investovat, starat se o svoje peníze a že to nedostane na stromě. Krom finanční gramotnosti se řeší právě jako gender kraviny. Vrátil bych se zpátky k hranatému týdnu v Lidlu. Hranatý týden v Lidlu a byl tam vibrující vůdce na prodej. Bude, budou se určitě jako hranatý merch vznikne, no. Kámo, já jsem heteráč, ale koupil bych si to taky, že jo, to vyráběl, fakt bez... Že, fakt, ale já věřím, že si to koupíš a prostě budeš to vystavit, budeš to ukazovat. Co hranatý vůdce by si koupil? Vibrující vůdce. Bylo by to malýmu na hraní, nebo ne, to ne, ale fialovou, takže uklízečce třeba, kdyby přišlo. A bude fialovej, jakoby, vibrující vůdce fialovej. Tohle je talíř, tohle to je jenom... Ne, on je jak... Jo, dobře. On je jaký z 90. Chlebíček starý, taky. No. Chlebíček, ale děkuju za chlebíček, ale v tom sloužil k dobré věci. Tak. Jsi říkal, v tom ty Liliputi nosí na hlavě tady to. No to je překlepíš celý s tím. Ne, stříbrný táci nosí na hlavě a... A to máš hledal tu nejhranatější veku, ty vole, ještě. Každopádně, o čem jsme se bavili, než jsme šli dělat tu pauzu? No bylo to zase jaký bizár. Ne, my jsme se bavili o té škole, tohle stav. Já vlastně jsem mluvil o tom Lidlu, ne? No, hranaté týdny v Lidlu. Hranaté týdny v Lidlu, že chceš teda zavíst? No, jasně, to tam bude muset být prostě. Jo, komu zvoní hrana, jsme se bavili taky. Remark by měl radost. Ne, předtím jsme řešili ty počítačové hry, ne? Nebo něco. No. A teď? Hele, to nevadí, tak já přejdu dál teda. Filipe, když seš politický komentátor. Proč se neangažuješ v politice a jak je to s tvojí kandidaturou na prezidenta teda? To no, ty lidi chtějí vědět jako. Chtějí určitě vědět. Protože ty máš velkou přípravu na prezidenta, ty děláš non-stop rozhovory, nespíš vůbec. Takže vlastně, to je pravda, proto mám ty brýle, jo? Hlavně. Jasně, feťáci budou myslet, že jsem světej, proto mám brýle, jo? Ale není my víme, že světej, dal jsi z Gigi Boostera, to je podobný. Tak já jsem nastřelený od přírody, takže. Takže mám brýle a omlouvám se za to, je to nevychovaný, ale mám je prostě proto, že už moje oči by tohle nedali, ty světla. Ale já nekandiduju na prezidenta z toho titulu, že zaprvé se... Prezident. Už jsem prezident. ne, samozřejmě jako technicky pod ministerstvem vnitra jsem zapsaný jako prezident Jaguárku, ale to jako o tom nemluvím, že jo, samozřejmě je důležitý nemít přebytek sebevědomí, jako měli by kandidáti na prezidenta, protože já jsem fakt jako u poloviny těch lidí nechápal, jak si můžou dovolit kandidovat jako na prezidenta. Takže zabije mi 37. No, neumí ani české kandidáta na prezidenta, tak je to zajímavý, ale dejme tomu, aspoň Babiš má za sebou jako tu dlouhou politickou kariéru a něco dokázal, i když se z něj tady můžeme všichni třeba pozvracet, tak prostě jakoby má nějaký předpoklady pro to být prezident. Má to věk, že jo, a byl dvakrát premiér a byl ministr financí a tak dále. To, že se nám třeba nelíbí, neznamená, že ho nevolilo tolik lidí, kolik ho pravidelně volí. Takže Babiš jako... Babiš nebo ten generál Pavel, který se stal prezidentem, tak to jsou lidi, kteří jsou kompetentní k tomu kandidovat na prezidenta. I když já si myslím, že i přesto, že mám Slováky velmi rád, tak prostě bych nechtěl prezidenta Slováka a už vůbec ne Babiše, ale to je jedno. Prostě jde o to, že mě je 37. Já vím, že vypadám hodně staře a moudře a tohle, ale jako nejsem, že jo. Prostě jakoby zaprvé je to nejvyšší ústavní funkce zná od 40 let, takže na to ani věk nemám. A ty stihneš ty další volby, jo? Stihnu další volby, ale určitě v nich kandidovat nebudu, protože já si myslím, že bych zase měl mít nějakou jako výkonnou funkci jako v normální politice, pokud bych chtěl kandidovat na prezidenta, a to nemám a neplánuju. Takže jako lidi mě vybízejí, abych... Hele, lidi mě teď strašně vybízejí k tomu, abych kandidoval do Evropského parlamentu příští květen. Protože vlastně to, co já kritizuju, je hlavně jako blbá politika centrálního řízení ekonomiky, průmyslu a tak dále, jako by v Evropě. A Evropa chudne, všechno se tady zdražuje. A
Čína a Američani se úplně smějou a my tady za chvilku se necháme sežrat. Já jsem koukal, že ty europoslanci taky, ty si omlouvají ty hodiny, berou ten plat, že jo, takže jako ty lidi tam jdou kvůli tomu platu, já bych se jako pohoršil spíš, takže jako vlastně by mě tam asi lidi jako chtěli zvolit a píšou mi a ještě jako by můj kamarád jako vyzval takhle v nějakém velkém streamu, ať mu pomůžou mě přemluvit, abych kandidoval příští květen do Evropského parlamentu. Takže jako pokud bych chtěl kandidovat někde na prezidenta, tak by mi muselo být 60 a musel bych mít za sebou úspěšnou politickou kariéru, což nemám, protože jsem ještě nikdy nikam nekandidoval, nikdy jsem nebyl člen žádný politický strany. A ale kdyby ti v tom Europarlamentu dali hranatý křeslo, byl by to důvod k tomu si na ně sednout teda? Jo, to je docela dobrá myšlenka. Kdyby mi dali hranatý křeslo a nechali by mě tam dělat jako moje hranatý projevy, tak aby se všichni styděli, ty europoslanci a celá ta garnitura, co tam jenom, tak možná bych o tom možná začal jako přemýšlet. Jo. Takže nevylučuješ to, ani to neprozvěš? Ale ne, jako spíš ne. Jo. Já opravdu jako mám opravdu pohádkový život, akorát, že poslední měsíce nespím, jak víš, a potřeboval bych si odpočinout. A myslím si, že ještě kdybych si k tomu jako přidal tohle, tak vlastně já skončím se všema aktivitama, co mám, auta, tohle, to by muselo jít úplně stranou, což vlastně už to je stranou, protože já už tu politiku jako reálně dělám tím, že mám jako tolik rozhovorů týdně, tak vlastně jako vyjadřuju se jako... No ty jsi aktivnější než politici. Než možná většina politiků. A mám i větší sledovanost, jo? Třeba na tom XTV, tak tam jde v neděli Babiš a má poloviční sledovanost svá v úterý. Tak to je docela už jako dobrý. On má šišatou hlavu hodně, že jo? A ne hra na to, že jo? Tyjo, ale to je ono, ten předpoklad je ta hranatost v té politice. Každopádně ty jsi říkal, že s platem europoslance by si pohoršil? Ne, no tak oni mají, ne, nepohoršil, tak, jo, mají, oni mají 20 tisíc euro měsíčně, tak, nebo kolik mají, ale jako pro mě vydělat 500 000 měsíčně pro mě není nějaký jako nic jako... Není to nějaký cíl. Ne, pro mě to prostě není cíl, pro ně jo. No tak já bych jako se přihlásil, já bych ji dělal náměstka, já bych si naopak polepšil třeba. No, oni tam mají hromady náměstků. No. Oni, ale vlastně, ochranka, asistentka, sekretářka, maskot. Ne, počkej. Kudovala na mě můžou vybírat. Ale, no já myslím, že by se dělal, že jakoby ty poradci a ty asistenti, on se to fakt jmenuje asistent v tom Evropském parlamentu, to jsou většinou ty nejchytřejší lidi, kteří to opravdu reálně tomu rozumí na rozdíl od těch. Asistent je asi něco trošku jiného. Jo, určitě. A hlavně Sabčo, vlastně 100% vlastně Filip dostane hrazený náklady na tebe, takže vlastně jeho to nic nestojí. Náklady na mě? No. A Peťa by mu dělal... Byly velký náklady. Prostě dokola, a ona už by nechtěla přifukovat prsa, neboj, to už by bylo jenom jako bydlení, kabelka, občas. Rohle jsou dobrý. A oni ty boty jsou drahý sami. Ty boty jsou. Ty boty, vole. Ne, hele, jako pro... právě přijde, no. Peťa. Jídlo? Ne, Peťo, my jsme koupili kostým, Minecraftový postavičky. A byl bys hranatej maskot, jo? Já si právě myslím, že ten jako, když už teda by někdo šel do toho Europarlamentu, tak by tam opravdu měl udělat jako vítr. Udělal ho tam Nigel Farage, který vyvedl Británii, vytvořil Brexit. A on se říká, tam jsou stovky europoslanců, který nemůžou ani navrhovat zákony. V normálním parlamentu poslanec navrhne zákon a oni ho pak schválí nebo neschválí. Tady je nenavrhuješ. Tam jediný, co můžeš, tak mít prostě proslovy k lidu. A Nigel Farage, to byl takový ten hodně vzdělaný dobrý Angličan, který dovedl Británii k Brexitu, což si teda nemyslím, že bylo úplně, že to ta Británie bohužel hodně jako odnesla díky tomu, že se jí Evropská unie mstí, ale jeden člověk dobrýma projevama a tím, že tam říkal racionální názory, který teda mimochodem si tady my všichni normálně myslíme, akorát v tom Evropském parlamentu si nikdo neopovážil je říct, tak takový člověk by tam měl jako místo. Udělat tam prostě totální bugr, udělat tam vítr, prostě to tam jako rozbít. Opravdu jako jim říct, hele, pokud se budete chovat takhle, tak ta Evropa prostě se zmenší, schudne a koupí nás Číňani. Jenomže ty lidi už jsou prostě těma Číňanama asi uplacený nějakým způsobem, nebo nevím, proč se takhle chovají. Každopádně umím si představit, kámo, že by si přišel v té hranaté postavičce, která vypadá jak on. Ty vole. Víš, to udělal tam ten prostor, Hans by tam vyházel všechny, vole. Víš, co bych tam dělal? Ale jako, tam vletíme jako komando. Dával flákance, jenom by se stavili, vole. Ale vyzeral tu krabici. Ale s týmem, jako jste vy, tak já do žádných voleb kandidovat nebudu. Normálně vezmeme ty auta, uděláme kolonu, zaparkujeme tam a my tam obsadíme. Jako. Ty bys dělal fotografa, vole, za 2 míče měsíčně, nebo kolik to fakturovala vyšilerka. Jo, Instagram za 2 miliony. Ale my bychom byli prostě v keši jak hovado, jako pohoda. A občas bychom se někam jenom přilepili vteřiňákama na silnici, vole. Hlavně Instagram je hra na tejten. Vole, formát, víš co, takže nemusíš to upravovat, tu držku ani. Ne nic, prostě všechno, co je hranatý, tak se tam nejde. Dvojka měsíčně, to, ale to teda se nepovedlo, to se nepovedlo v Evropském parlamentu, to je tady, jako náš vlastně
naše výdaje na naší ministerstvo. Jako my jsme měli tady hodně specialit, jako během korony si myslím. To bylo fajn. Jako. Další téma teda, to je jak komedie tohle. Na co chtěl teda zeptat, je vlastně Dan Vávra, protože vy společně vlastně děláte nějaké aktivity jak na Voxu, tak jste i přátelé vlastně. A chtěl jsem se zeptat, co ty a počítačové hry vlastně. Ty jsi zmínil teda, že jsi hrál dřív ty staré věci a tak dále. Počkej, já jsem dřív nehrál ty staré věci. No to v té době ty věci byly jako nový, víš. Ale stejně jak ty auta, jako. Je to, no, úplně ne, no, jako opravdu ty věci byly docela aktuální, když jsem je hrál, jako no, některý. A, no tak jak, to, jak ty vlastně... Jako dobře, starý věci, já to chápu. Tetris třeba. Že třeba ten Dan je úspěšný vlastně v segmentu, do kterého ty vlastně jako nevidíš, ale zároveň vás třeba spojuje to, že on má taky rád auta, ne? Dobrý a takhle. No, a to Bentley, taky jim nerozumí a ten Bentley, co má spíš takový Volkswagen pro fotbalisty. Ale, on nevypadá jako fotbalista. Ale nevypadá, Dan nevypadá jako fotbalista, protože jí španělský obtáčka. S krylíkama. Myslím, protože jí prostě jenom. Protože jí, jo. Ne, tak jako já to obdivuju. Já prostě mám rád lidi, kteří jsou v něčem úspěšní. A je úplně jedno, v jaký lidský sféře ten úspěch je, jo. Prostě já si fakt myslím, že když je někdo prostě dobrý tesař, nebo když je někdo prostě dobrý v čemkoliv dělání počítačových her, nebo v čemkoliv, prostě jakýkoliv lidský odvětví, který najdeš, tak když ten člověk je v tom dobrý a dělá to zodpovědně, tak si zaslouží prostě úctu a respekt. A jako Dan zjevně ten respekt velký za to má. A já, přestože jsem počítačové hry přestal hrát v 15 letech, což už je teda jako víc jak za půlkou mýho života daleko, tak ho za to respektuju, protože vím, že to je svět sám pro sebe a já tomu jako kybernetickému světu nebo tomu paralelnímu světu těch počítačových her jsem taky jako propad. A ten, říkám, ten Tiberian Sun, ten Red Alert, já mám pocit, že jsem to hrál včera, jo. Přitom jsem to jako neviděl. A ono by tě to dneska bylo stejně. Kdybys to teď fakt viděl, tak... No, to vypadá jinak, než si pamatuješ. Ale já jsem normálně z nostalgie jsem si pustil na YouTube, jak to fréři paří, jakože jsem si tam pustil nějakou tu, a jsem na to koukal, úplně přesně jsem věděl, co bude dělat. A je to fakt jako... Víš co, Peťo, je to jak s těma dvojkama. To je to starý, jak se mě stejná, to baví, jak tenkrát. No. Máš stejný dobrý pocit, úplně to strategování. Jediný, co by mě teda fakt nebavilo, tak je hrát jako Need for Speed 2. To by mě fakt dneska nebavilo. Jako fakt dvojky, ne Underground. Hlavně to no, jako ani jedno by mě nebavilo. To rozlišení 1024 mít teďka na té 4K v obrovský televizi. Ale už v té době, když já nevím, ve 13, ve 14 jsem začal hrotit někde nějaký auto. To nemělo Full HDčko ani ne. Tak mi to přišlo už jako divný, jako prostě to Need for Speed bylo, ta grafika byla blbá a hlavně, jako říkám, mě fakt bavily ty strategie, to je prostě pro mě jako úplně, to pro mě je prostě hrozně chytrá zábava, hrozně návyková a dobrá. A nevím, no, počítačový hry dneska, jako já jsem, mě to kámoš říkal, že, vlastně že koupím jakoby herní komp do kanclu, tak ať to nedělám. Že od toho nevylezu, že některé ty nové hry jsou tak dobrý, že bych jako byl úplně, že bych úplně byl na tom závislý. Ty samozřejmě bych chtěl být jako dobrý v tom, že jo. To jsou ty kompetitivní hry, třeba hraje hodně Peť. Právě tam jakoby musíš být v podstatě dobrý a jdeš si pro ten win, jestli mi rozumíš. Jako. Jasně. Ani nemusíš, teď mi přijde. Jako, samozřejmě. Jsi říkal, že se zjednodušujou. Oni to zjednodušujou, aby ten skill gap prostě nebyl tak... Víš co, jakože ty, co to hrajou, vole, 5 hodin denně, aby i ty, co to hrajou půlčku denně, měli šanci, tak to a fakt jakoby... To se mi nelíbí, no. Degradujou tu hodnotu jo, tohoto dohrát. To, jako dá se to dohrát, já jsem teď hrál jenom, že jsem tam killil, vole, mečema, nebo můžeš to vyhrát i bez killu, prostě tu hru. Stačí být chytrý trošku. Ale prostě fakt to zjednodušujou, víš co, že třeba snipa ti nedá headshot na jednu ránu, co bylo dřív. Jakože fakt zasloužený ten kill, když si dáš snipu, tak teď to prostě není, aby ty hráči nedostávali prostě rekty. Aby ty děcka, co to hrajou, platili ty skiny a bavilo je to hrát, že jo. Takže ty prachy to převálcovaly, že tam prostě jde o větší masu a ne o gamery prostě jako. Snížit tu propast mezi dobrýma a naskylenýma a těma nobama. Takže je to jako ve školách, jako všude to je, no. Jednodušou to pro ty horší, no. To je chyba. Ty jsi říkal, že jsi začal zajímat o auta ve 13 letech. Mě by zajímalo, jaký bylo tvoje úplně první auto, který jsi kdy v životě koupil. To je dobrá otázka. Já jsem se začal zajímat o auta úplně v dětství, ale ve 13 a 14 už jsem s nima i jezdil. Takže už jsem začal mít jako nějaký povědomí o tom, jak to funguje, proto mě přestali bavit ty hry s těma autama. Takže v rámci těch formulí, že tam můžeš asi jako řídit dřív. Ne? No ne, teda. To bylo, víš co, tak jo, bylo takhle, v roce 98-99 mi bylo 14, no tak v té době jsem prostě jezdil autem. Jako.
Okay. No, pardon. To jsi běhal ještě, ne, jak Flintstone. No, v té době jsem si mohl dělat všechno, že jo, tak prostě říkám, já nemám z 9. třídy ze základky, nemám fotku takovou tu hromadnou, že jo, protože jsem jako vylez příliš pozdě, příliš ožralý ze Zlatého stromu, jako kde byly holky utyče, že jo, a nestihl jsem focení ve škole, jako jo. Takže jako to bylo jiný, jako když ti bylo 14, 15, když ti bylo na konci 90. Tak tohle je jiný, než když mě bylo 14, 15. Když je ti na konci 90. let 15, tak je to jiný než dneska prostě. Dneska to jsou takový, nevím jak to říct. Ti zavření u toho počítače. Tak. Ale já jsem jako měl přístup k autům, jako prostě já jsem krát auta rodičům a pak jsem dokonce jako donutil auta. Ať jsem auto tady. Jednou jsem tátovi dokonce rozmlátil auto, jsem myslel, že táta pak rozmlátí mě, ale prostě. Tam to střihni, já jsem krát auta. No to bych právě nerozváděl tyhle témata, jo. Ale první auto, jako který mám do dneška, tak jsem si koupil asi v 21, 22 letech, jsem si koupil Jaguara, starýho šedýho, mám ho do teďka. A už jsem ho teda několikrát zničil. Ten si přijel? Ne, ale podobný model, takový šedej, 4-litrový manuál. To bylo auto, který jsem jako v té době hrozně chtěl, to je velmi hranatý to auto. Takže to bylo auto, který jsem se koupil já nevím, ve 22. Ale volant? A mám ho do teďka. Ale volant není hranatý. Volant a kola nejsou hranatý a dost mě to na těch autech znervozňuje. Že bys jel jak bys to přijel ty 3 kila na těch hranatých kolech, viď? Ale je to zajímavý, že mi je vlastně jako 37 a to první auto mám do teďka, že jsem v tom jako konzervativní, že když mám k něčemu vztah, tak ale vlastně. Tak vidíš. A mě to přijde. Co vlastně ta Tesla nová. Já bych se první auto taky nechala, kdybych ho nerozbila. Ale jsme si v tom podobný. Já si ve 24 koupil fábku a mám ji taky furt, ty vole. A nechám si ji, dokud bude jezdit. No a ti 25. Fáby dvojkovou. Ne, není mi 25. Já vím. Tak vy děláte, že jsem starý, tak já do toho budu, že jsi mohl. Jsme si trošku jiný auta, koukám. Kolem těch 20. No počkej, on ten Jaguar nebyl jako drahý, jo. A mám 105, ty vole. A vlastně, jak do mě šijou, že jako jsem neekologický, že jo, tak nejvíc ekologický je si ve 20 koupit auto a mít ho celý život, že jo. Protože jako není neekologie, jako je reálně stavět každých 5 let novou továrnu na nějaký elektromobil, kde děti v Kongu tyhle těžejí ty materiály do těch baterek a každých 5 let jezdíš novým čistým autem, který nečoudí. Ale když se staví ta továrna a jede někam těch 500 kamionů stavět tu továrnu a jezdí ty tankery s těma materiálama na to a tohle, tak to je neekologický. Jo. Takže reálně vlastně ekologický člověk je konzervativní člověk, který si koupí jednu starou funkční věc, která pak funguje po celý život. Jo. A já tady mám auta, samostatný díl, tam mám na to pár otázek. Každopádně ještě poslední, co chci jenom dodat k tomu Danovi, já nemyslím, víš, že vlastně herní průmysl ano. Je vlastně výdělečnější než třeba ten filmový. Vím, protože mi to Dan říkal, že vlastně oni tam mají větší obrat, než, že vlastně, já nevím, že tam jsou nějaký miliardový obraty úplně na pár hrách, vlastně, že to je větší obrat než na filmech. Protože zase jsem chodil s filmovou producentkou, takže vím, kolik stojí film a ty hry, to je mnohonásobek. No, takže. A ty zisky na tom jsou teda úplně. My jsme Dana vlastně taky zvali do podcastu, když se vlastně odvíralo Vox TV. Ale tak já jsem dostal přednost, že jo. Tak doufejme, že ho nepomluvíš, protože by si někdo dal prostě ptáčka z rejží, někdo z knedlík. Ne, hele, já jako říkám, já mám Dana fakt jako docela rád a jsme jako docela, si myslím, dobrý kamarádi a na pivo spolu chodíme rádi, ale od té doby, co to já se přiznal k tomu ptákovi s těma knedlíkama, tak já úplně nevím. nevím, říkám, jako ty jeho blbý názory na architekturu mu odpouštím, ale ten pták, to teda jsme jako to jdeme tvrdě do sebe, nadáváme si do dezinformátorů a do radikálů a myslím, že ten tak jako nepřejde, no. Než se teda vrhneme na díky za komentář teda k Danovi, takže snad zdravíme, přátelé bude Dana, no, tak dalším hostem taky, protože nemyslím hnedka teď po Filipovi, ale taky jsme ho vlastně zvali do podcastu a už to bude vlastně půl roku skoro. Myslím, že se to pamatuje. Jo, tak jste připravili chlebíček, tak připravte to, co říká, že to jí, abych se na to pak podíval. Vy ho uvaříte v levném vaření a přineseme mu ho sem. Dáme, ale tak to jo, tak to je dobrý nápad. To? Co jste říkal, že tam dáme Filip dovnitř? Ten Godhaj. Godhaj tam bude. No tak hele, to je. Godhaj s kyselou okurkou tam bude. To bude Danovi chutnat, tak Dane, my ti uvaříme. Abych toho ptáka udělal celý z Godhaj, možná. Já normálně zjel do Španělska. Že vydlabem ten salámek. Příští víkend jsem v Barceloně, tak já přivezu nějaký ptáčky, prostě se tam najdu po ulici nějakého holuba mrtvýho a dáme do něj Godhaj, dáme k tomu knedlík. Jestli to sní, no. Ne, to ne, Dana máme rádi, ale Godhaj mu tam dát můžem, když už k tomu jí knedlíky, tak. Zelenina není na škodu nikdy. Jo, přesně. A tam banán a ananas do toho třeba. Dobře, tak to zní dobře. Patří ananas na pizzu? Ne, podle mě to je prostě jídlo pro piráty, jo. Podle mě Ivan Bartoš jí pizzu s ananasem a proto má a tak. Ty jsi to teď dával na storku, viď? Úplně jsem si říkal, protože, kámo, já jsem si teď koupil, návidím, já jsem si teď zase 3x koupil ananas prostě celý, já sežral jsem ho a mám úplně chuť na ananas. Tak máš holku, no.
No ale tak... ona nechápe ty názvy. Není těhotná, že to není chutě, vole. Ale já snídám celý ananas, že ho rozřežu a s ním celý ananas, to je většinou moje jediná snídaně, ale na pizzu bych si to kvůli tomu teda fakt Mně to tam nevadí, no. Přesně. Mně sere ta sladká chuť v kombinaci, nechce. Prostě je to divný. No, počkej, dobrý. Ale holkám se ta sladká chuť právě líbí, já nevím, ještě kandovaný, týká, ale... Ještě kandovaný se dává na tu pizzu, ale že? Ale no. Z konzervy, vole. Ty na počkej, ananas je dobrý, samozřejmě. Ananas, pro nás, ale samozřejmě, ne. Že pro ženský, ho dají z konzervy, je to OK, srát s tím, jo. Ale samostatně. S čerstvím ne. No ne, ne pizze, já ho nemám rád na té pice. Želvy ninja žrali pizzu s ananasem. To je, kdyby jsi dal závodníka pohodil, práči, je to tak, jako by nejde dohromady. Ne, prostě to žere Ivan Bartoš. Jsi tříská, vole. Ivan Bartoš jí pizzu s ananasem a tím to pro mě končí. Prostě a tak když se zhulíš, tak jíš cokoliv, víš co. Pozor, Dan Vávra. Ale on nehulí. A hulí. Všude píše, že nehulí, ne? No je fakt, že já jsem ho naposled viděl osobně na náplavce asi tak před 10 lety a to si nemůže ani on pamatovat, ale já si ho teda pamatuju a to teda určitě jako nevypadalo. Ty se na něj koukal a řekl jsi, tady ten kot. Ne, já už jsem, počkej, on už v té době byl jako pirát, zkrucený, tak já jsem jako věděl, kdo to je, ale byl jako... Takže byl na lodě na té náplavce. Jo, byli jsme na lodě, ale byli jsme tam rumy nějaký prostě na náplavce, tam Ivan Bartoš a pil tam něco, byl úplně v pohodě. A měl Hawaii pizzu. Dnešního politika teda rozhodně v pohodě není a rozhodně teda není v pohodě ananas na pice, stejně jako Dan Vávra prostě jí toho ptáka s knedlíkama a jí určitě i ananas na pice, takže říkám, jsou to prasata, vůbec já bych se s těma lidma prostě nedokázal smířit, jako je to nechutný. Dane, my se jasně vymezujeme, my nesouzníme tady s Filipovou názory. Ne, prostě Dan jako přijde. Jo, já myslím, že Mafie trojka je nejlepší díl. No tak to jsi to vylepšil, nebyl, tak to už nepřijde. Jo, to jsem pochopil, že to je něco, na čem už se nepodílel, že jo. Ale hlavně to je fakt sračka. Takže... Já jsem rád, jako, že vlastně já bych nikdy nedělal to, že bych pomlouval někoho, kdo tady jako není, ale udělal bych výjimku, jo, a to jsou prostě Piráti a Dan a je to tady za to, prostě je to za to, za to, jak se stravujou, jsou prostě nechutný a navíc ty Piráti jsou ještě nebezpeční pro společnost, což teda Dan vůbec není, že jo, takže Dana mám rádi. Nějakou exekutivní... No, ale je divný, že vlastně on tím trošičku jako dává najevo, že ty Piráti vlastně jsou taky lidi, což já si jako nemyslím. A Piráti z Karibiku. No, tak to jsou je, dobrý, to je no. Asi v pohodě, no. To je asi v pohodě. Smyšlení hrdinou. Ale když už se... Jsou smyšlení byli, vole. A tak jako já myslím, ty myslíš asi ty z toho seriálu, nemyslíš ty reální, ne? Tak Bartoš taky... Čekaj, to je film, i když to má už tolik... Piráti lítají na dovolenou na Bali, ne? Ne? No, tak to Sapča možná. Já. To je takový pirát. Ty jsi pirát? Ne, no tak ne. To, co jsi udělal na Bali, bylo... To bylo dost pirátský. To bylo dost pirát. A nebyl to ananas na pice. Jo, tak. Ale miluju ananas na pice. Byla to svěcená voda na pice. A co jsi tam dala? To by mě zajímalo. Co jsi tam dala? Svěcenou vodu na já pice. Já jsem hrozně ráda, že jsem jednou poprosila Pavlise, ať to nikdy neřeší. A Pavlis to reálně vytahuje každej podcast. Protože to je vtipný. Jak ona manipuluje, vidíš to? To je pirátka fakt. Každý podcast, ne, co? Ale jako musím říct, že fakt nevypadá jako pirátka. Myslím, že není pirátka. Děkuju. Ale jako to Bali by mě zajímalo. No. Tak si to vygoogli. Prostě tam urazila křováky, no. Takhle, dá se to vygooglit. To nejsou křováci, vole. Jsou balíčani. Dá se to vygooglit, no, to jsem píš, že se to dá vygooglit. Jestli se to dá vygooglit, tak to může jít zajímavý. Zajímalo to celý svět. Dámy a pánové. Nejsou to nějaký, jako, no, ne. Ne, dámy a pánové, dostáváme se do poslední části tohoto podcastu. Děkujeme, že furt sledujete, můžete dát odběr, zvoneček, poslouchat dál. Na konci bude ještě bonus. gbooster.com/slikobender. A hlavně nechci zapomenout mě sledovat, že jo? No jasný, odkazy v popisku, všechno tam budou mít. To je povinnost. To je povinnost, protože tam uvidějí prostě třeba ten Lidl, že jo? Jako to, jako vybrující vůdce. Je to vaše hravinost. Je to hra. Sledovat hranatýho vůdce. Nebo intergalaktického maršála Overlorda. Všech nebes, nebo jak to bylo. Zní to skvěle. Teďka se chci dostat k tématu, což jsou vlastně auta, protože jsi člověk, který se těm autům věnuje a teďka je to dost aktuální téma i s tím naším posledním předsednictvím vlastně v Evropské unii, českým a tak dále. Ale ještě poslední věc, vlastně jsem se chtěl to trošku odlehčit, než přijdem k tématu, který tě nase. Já už jsem nase, jenom z toho řekl, naše předsednictví v EU. Ale přijde ti, že třeba teďka po těch posledních volbách je společnost naše nějakým způsobem víc polarizovaná, že si méně lidí rozumí, že to je víc takový roztříštěný? To je jakoby filozoficky za mě je úplně v pořádku, že je společnost rozdělená. Pokud by nebyla rozdělená, tak v ní neexistují jakoby disproporční názory, prostě což by bylo špatně, nebo opačný názorový nějaký sféry. Problém spíš je, jak se chová, jak se chovají ty tábory proti sobě, jo? Že ty lidi spolu nejsou schopni diskutovat. A vlastně, když někdo řekne nahlas, že volil
prezidenta třeba Pavla, tak za to dostane jako kouř, když někdo řekne, že volil Babiše, tak v podstatě z určitý části společnosti jakoby úplně vyčleněný, jo. A to já teda můžu jako přísám, že jsem Babiše v životě nevolil, ale mně to přijde jako prostý, jako nechutný a úplně nejhorší byl takový to, jak to vymyslel zase nějaký komentátor nebo novinář, vymyslel takový to Praha a láska zvítězí nad vsí a nenávistí, jo. To byla vlastně, to bylo heslo těch prezidentských voleb. A pro mě to je úplně, jako mě to je něco jak odpornýho, jo. To je vlastně jako frér, který nejspíš ani není z Prahy, tak jako dělá, že vlastně jako v Praze mají všichni na všechno správný názor. Že tam je ta inteligence. Že tam je ta inteligence, tam je ta elita a ty ostatní jsou idioti. A pokud prostě někdo volil Babiši, tak ať nepracuje tady v našem korporátu, ať odejde z práce, ať tohle, nebo Babiš kohokoliv jinýho, jo. Nebo prostě kdo se vyjádří kriticky k nějakému tématu. Jasně. Ať už někdo byl kritik covidových pravidel v té době, tak ty samý lidi kvičeli, že jo. Přitom jako za covidu Babiš ty pravidla dělal úplně hrozný, že jo. A to samý v případě normálních voleb, já nevím, jak se chová pětikoalice, že jo. Tak já jsem samozřejmě nevolil ANO, ale nikdy bych nenadával někomu, kdo to dělá. A už vůbec ne v situaci, kdy vidím, že se prostě ODS, která si říká pravicová strana, spojila s Pirátama pro Boha, což je jako antisystémová strana. A Ivan Bartoš byl prostě člen Antify. A jsou to vlastně jako lidi, kteří jsou mimo systém. To je úplně stejný level, jako jsou prostě náckové, jako jsou nacisti, tak jsou prostě tady ty radikální levičáci. A my máme ve vládě ODS, která stop 09 jako normálně kooperuje s Pirátama. A polovinu názorů, který oni prosazují, tak jsou prostě čistě pirátský, nebo to jsou tady ty radikální názory z Evropy. A to samé se stalo na magistrátě v Praze. Jo. Takže za mě jako je to prostě cesta do pekla. A já si myslím, že ta společnost má být rozdělená, ale nemá se chovat takhle radikálně. A ještě tam vidím teda jako velkou nerovnováhu v tom, že jedna strana toho spektra se chová přesně takhle povýšeně. Což mě hrozně vadí, protože za prvé jsem z Prahy, za druhý jsem spíš volič ODS než ANO. Spíš, teda dneska bych ODS nevolil ani náhodou v životě, ale prostě vlastně bych měl být jako součástí spíš té pražské kavárny z mý podstaty, ale úplně bych se za to styděl, protože to jsou prostě retardi. Jako. Ale mysleli jsme nový moto pro Prahu teďka. Retardi prostě jako. Ne. No, jako a co, a jak to mám pojmenovat? V Praze jako? Elita, jinde jsou elita, víš co? Jo, jasně. Použít. To je úžasné. Já jsem si třeba všiml právě hrozně jakoby lidi jsou schopní si na sebe nadávat, ale třeba když jsem viděl, jak se choval Babiš, že prostě taky tomu moc jako nepřidával nebo takhle, víš to, to víš, bylo, když se koukneš do poslanecký sněmovny nějaký záznamy, hrozný. Jak tam týpek blokuje pultík, dávají si tam facky, všechno, to mě to přijde úplně jak někde v Ugandě. Kam jde ten vývoj té společnosti, když vlastně my jakoby jsme stále víc benevolentnější no. K tomuhle tomu neslušnému chování, prostě víš co? Hele, za mě Babiš i v té prezidentské volbě, i v tom, jak se teď chovali při tom blokování, tak jsou to úplně nevolitelný spektra pro mě, jak jedna, tak druhá strana. Takže rozdělená společnost určitě je, ale to je v pořádku, problém, jak se chová. Já jsem si byl třeba vlastně vsadit na to, že vyhraje Pavel v druhém kole. Jo. A já jsem vlastně říkal tý borci, že si vsázím na Pavla, že jo, protože prostě já jsem nechtěl Babiše, chtěl jsem si vesmírem to potvrdit, prostě, že to musí vyhrát někdo jiný. Jasně. A týpek na mě začal řvát. V té sázkový kanceláři. No jasný. No mě se zved a říká, nám ukáže, vole, čurák, vole, Pavel, vole, Babiš vás tady všechny srovná z hrdí, vole, a takhle. No, a to jsou zase voliči Babiše, který vlastně převzal i takový ty SPD voliče a komunistický voliče, jo. Teď neříkám, že jsou všichni špatný, ale prostě ta agresivita je přesně u těchto těch a úplně jako, voličů vole, prostě hrdá. Jasně, co ho jako vyburcovalo k tomu? Že víš co, podle mě to byl nějaký týpek, který si vsadil na vysoký kurz Babiše, úplně tam celý den čekal, jak to dopadne nebo něco, ale prostě já říkám, co máme do toho, jako, co já tady sázím. A jo, ty vole, teď bych psal, ať se jdu vsadit na něj ještě. A já jsem se naštval, vsadil jsem ještě víc peněz, než jsem chtěl, abych ho nasadil. To je skvělý. A no, popřál jsem mu hezký den, našel jsem pryč, jako, ale no, prostě... Když si tam sadíš, vole, to, co týpek vydělal za rok. Ale ona mě úplně byl zprostý, jakože se začal tam řvát, víš co, úplně, ale vůbec říkal. Ale já jsem jako bytostnej demokrat, jo. Takže vlastně, kdybys mi řekl, že jsi seděl na Babiše, protože chceš, že jsi chtěl, aby vyhrál Babiš, tak bych reagoval úplně stejně neutrálně, jako když jsi to řekl o Pavlovi. Přestože pro mě jako je vlastně Babiš. Byli respektuješ názor jiného? Ale respektuju názor jiných lidí a respektoval bych názor dokonce, i kdybys mi řekl, že jsou Piráty, tak bych naopak chtěl vědět, jako proč, jak, co tě k tomu vedlo. Jestli si trhal mouchám křídla, když jsi byl malý nebo tak. Jestli jsi nějak retardovaný. Jestli mám absenci hranatosti, vole. No. Já jsem kulatej. Jako kdo všechno tě zneužíval, kolik lidí se na tebe střídal, když jsi byl malý. A
Takže to je, jako bych se asi zeptal, možná bych si s tebe udělal trošku srandu, ale vlastně jako by to neznamenalo, že nebudem dál kámoši, nebo že tě nějak nebudu respektovat, nebo že tě budu nějak jako víc urážet, než v rámci nějakého černého humoru. A spíš by to ve mně jako úplně jako hrklo, jako jest, teď tady mám člověka, kterýho mám jako tady možnost jako k diskuzi, chytrýho člověka, který volil Piráty a chce se se mnou o tom bavit, nebo určitě si stojí za svým názorem, tak za mě by to jako vlastně bylo spíš přínosný, protože ty lidi jako neznám a nechápu. Jo, stejně jako na té fakultě ČVUT, jak jsou, nebo jak se odehrávají nějaký ty protesty proti mně, tak vlastně zjistí, že člověk, který říká, že na fakultu nepatří politika a že jsem já radikál, jakožto nějaký dlouholetý středně pravicový volič, takže jsem jako radikál na rozdíl od něj, který je krajní levičák a má pirátský vlajky prostě po celém svém profilu. Tak jako pro mě prostě jakýkoliv názor je relevantní, abych poslouchal jakýkoliv i opačný a i blbej názor. Jo? A to je problém, že to v dnešní době není. A ty lidi začínají se jako dobrovolně vracet k nějakému normalizačnímu modelu, kdy některé věci se nemají říkat, kdy špatný názory jsou dezinformace, kdy některé i správný názory jsou dezinformace, protože ty názory se nehodějí. A nějaká určitá vrstva společnosti se snaží tyhle ty názory jako mít pod svojí mocí a říkat, tohle jsou dezinformace, tohle se smí říkat, tohle se nesmí říkat. A já si myslím, že to je prostě velmi špatně, že to je cesta do pekla. To je jedna z věcí, proč jsme třeba pozvat toho Dana, protože se o tom pobavit, protože on je teďka velkým bojovníkem nebo zastáncem toho zachování, že o té svobody slova. Ano. I v poslanecký sněmovně byl o tom vlastně vést nějaký dialogy. Já jsem tam byl taky, dokonce teď tam budou mít nějaký další zasedání, tak jako jsem se bavil s Gabrielou Sedláčkou, která se mnou dělá ty rozhovory na Vox TV, ten můj pořad Požník k Turkovi, tak jsem jí říkal, že není problém, kdybych tam jako, že tam klidně tak jako můžu vystoupit. A ona, že bych z toho měl jako hrozný problémy, jo? Že vlastně oni jim za to dávají jako velký kouř a jsou dokonce na nějakém seznamu teroristických jako hrozeb, jo? Protože prostě teoreticky oni jsou pro svobodu slova a vzhledem k tomu, že podle naší vlády my jsme ve válce s Ruskem, tak vlastně, což jako já samozřejmě fandím tomu, aby jako nebyli Rusové na Ukrajině, ale to je jiná diskuze, tak podle toho oni vlastně jsou jako, mají za to hrozný problémy. A i Dan sám jako je velmi opatrný na to, co kdy, kde, jak říká. A vlastně Dan, než začal tuto iniciativu, tak to začal i trošku tím, že my jsme se seznámili a on viděl, že já už jsem v té době byl asi rok nebo dva roky bez Facebooku. Že vlastně jsem měl asi 10, 20, 30 denních banů jako na Facebooku za svoje politické názory, které ani nejsou radikální, jenom byly prostě proti levicovému liberálnímu progresivismu, který je dneska jako v Evropské unii jakoby ten trend. A díky tomu mě blokujou Facebook, anebo mi blokujou Facebook za dobrý humor. Jako za věci, které jsou česká soda, úplně normální, jo, černý humor, za tak za to máš normálně na 30 dní ben. A to mně přijde úplně. Proto jsem rád, že Musk koupil Twitter a že tam můžu dávat úplně. Mně spíš přijde, že jako, mě taky smazali fotku z Segal, Dolph Segal na Twitteru, já jsem tam dal černý humor, že jo. Že ten teď někdo cenzura někdo to viděl. Cenzura. Já jsem měl fotku z nějakého filmu natáčení, že jo, a hned to smazali prostě. To je smutný, asi. No. A on nemyslel ze 45., že si s ním točil. To ne, no. Rozhovor. Ano, no, třeba jakoby... Jsem musel poradit, víš co. Ne, dáš jakože vtip, jakože Netflix bude točit film, že bude jako nějakýho afrického já jsem to viděl. No. Já jsem to dal na Twitter a samozřejmě Piráti okamžitě prostě scéna, že jsem radikál a že jsem xenofob. Já nevím, co si třeba myslíte o tom, že já se nechci nikoho dotknout, protože ty lidi za to nemůžou a ty jsou rozhodně prostě, to je důsledek jako nějakého vyústění, prostě nějaký bídy nebo nějaký nouze nebo takhle, ale prostě byly třeba tyhle demonstrace proti chudobě, který pořádají lidi, kteří jsou zadlužený, odbávali stát, jsou napojený na nějaký ruský buňky, nevím, co všechno. A víš co, a lidi jsou vlastně na demonstracích, který pořádá člověk, který je vlastně ten, proti komu v podstatě oni demonstrují, jo. A vůbec to neřešej. A to mně přijde, že se hrozně přehlížej, protože on řve to, co my chceme slyšet, tak my za ním jdeme a je nám úplně uprdele, jestli mluví prostě, jestli někoho okrát, jestli tohle to, a tohle to mně přijde, že právě ta slušnost se strašně vytrácí z té společnosti a to mě hrozně jakoby mrzí. K tomu mám point, jako... Tam jde o to, že ty lidi jsou některý opravdu jako v nouzi a nechají se zmást, zmanipulovat. No právě, vůbec to není proti ním namířeno. Pro ruským magorem, který jako je mezi tou demonstrací, kde kritizuje vládu za úplně jako reálně chybný kroky, který opravdu ta vláda dělá, takže by se měli opravdu s nima udělat nějaký jako procesy pomalu. Tak frajer říká pravdu, ale z těch 10 bodů ve dvou, ve třech bodech nenápadně má vystoupení z NATO
a vlastně má nějaký jako pro, vyloženě jako pro putinovský jako narážka a tak dále, že vlastně on zneužívá toho, že lidi jsou ve špatné situaci a ještě je briefuje jako na úplně nesmyslný politický směr. To je jako jedna věc. Na druhou stranu je to třeba povolená demonstrace, která je v sobotu na Václaváku, kde ty lidi jako ničemu nevadějí. A teď se podívej, že jako magistrát hlavního města Prahy povolí během března každou středu a pátek ve Špičce, tak mohli ty magoři, co se přilepujou k silnici, zablokovat magistrálu a chodit tam, že chtějí 30 pro Prahu. Takže ten magistrát, jako co najednou... Co to je 30 pro Prahu? Jakože rychlost maximálně rychlost, 30 jo. pro Prahu a ty frajeři proti tomu bojují, takže ta, že na Nuselském mostě nebo tam, kde jsou v Praze největší zácpy, tak ty lidi pochodujou a jako zablokujou tu dopravu a dělali to každou středu, každý pátek, celý březen. A povolil to magistrát. Povolil to magistrát, kde vyhrál ODS. Nechce tu 30? No. Ne, nechce. Ale náměstek pro dopravu je pan Hřib, pirát, ze Slavíkovic. On není vůbec jako, to je bývalý primátor Prahy, vůbec není z Prahy, jo? Mimochodem. Tenhle člověk tam povolil, nebo nějaký člověk pod ním povolil takovýhle pochod na silnici. V 7, v 8 ráno v té největší špičce tam udělají několika hodinou zácpu a nemůžou projet sanitky s infarktama do nemocnice. Takže ano, protest je jedna věc, ale protest, který jako ti zablokuje zmrzačí milionový město a ještě zablokuje sanitkám jezdit do nemocnic, tak to je úplně zase jako druhý extrém. Jo? Takže já si myslím, že na obou stranách barikád ty lidi jsou úplně d***ové. Jako. Bych to tak shrnul. Pojďme k něčemu veselějšímu. Tvoje cesta do Asie nedávná. Jestli bys to mohl nějak shrnout, kde všude jsi byl, protože já jsem viděl, co jsi jedl za věci. Já jsem nebyl na moc místech, já jsem byl v Koreji a v Japonsku. Teď tuhle zimu jsem byl jako jenom v... A když jsi mohl za náma na točení nudlí, protože jsi byl v Japonsku, tam je to trend, lidský no, ramen. Já vím, a vy jste se koupali v té čínské polívce, že jo? Je to tak? No. Vy dva jenom? To se tam nevešlo víc lidí. A ty ses nekoupala v čínský polívce? Ne, já jsem se koupala normálně v plavkách v ledovém bazénku a to nám pak YouTube zablokovalo, takže už... Protože měla plavky. Protože jsem měla plavky. No, já si myslím, že to je dobře, že to zablokovali. Nebo počkej, opravdu... měl i Péťa plavky a nevíme teď, jakoby jsi to bylo za jeho kozy. Ale já si je příště nevezmu, hele. Počkej, ty jsi nevzal horní díl, jako. Ale... Ne, zase tak... A jsme doma. No tak tvoje cesta do Číny, tak co nejbizárnějšího si třeba zažil? Nebo co ale byl jsem v Jižní Korea, na Štědrý den jsem byl v demilitarizovaný zóně ze Severní Koreou, to bylo docela zajímavý. A dal jsem si takovou tu živou chobotnici, což je mi hrozně líto, protože miluji chobotnice a jako líto, no hele, tak jíme každý den nějaký zvířata, který trpěli. A to již zaživa. Ale já jsem to jako zaživa, prostě mi přinesli, nebo zaživa, oni amputujou hlavu, ale bohužel ty chapadla mají jako dost hej, co oni tam jedí? Schopností pořád něco dělat, jo. Takže ty to chapadlo si dáš jako do pusy. A ta věc se jako brání a nejvíc úmrtí, oni varujou, že když si to koupíš, že jako tam umírá hodně lidí ročně na to, že ona vlastně tě jako zabije, má ti tu záklopku jako zacpem, a jako to chapadlo je docela chytrý. Takže kousej hodně. Rozkousal teda hodně. A ty musíš hodně rozkousat a ona vlastně má třeba ty přísavky, že já nevím, jestli se měl chobotnici v ruce. Vím, no. Tak ona má jednou tou přísavkou ti jako přizvedne třeba talíř, jo. Tam se ti přisaje k zubu, takže ji nemůžeš jako sundat. Znáš seriál The Boys? Ne. To je dobře. No, každopádně já jsem teda se jaký s ním... Jaký to je, prosím tě? Je ale to chutná dobrý, to nebo... dobře, jako, tak jako prostě máš k tomu sezamovej olej, ten do ní namočíš do toho oleje, ona tam jako ještě... A to je prostě jako tak... není ani uvařený, že jo, vlastně. Tak je to jako suši s chobotnicí, prostě akorát živý. To je hrozně divný, jako... Sashimi z chobotnice si určitě někdy jedl, no tak sashimi z chobotnice akorát je to živý, hejbe se to, ale to fakt má to hroznou sílu, že vezmeš malý chapadlo a ono ti úplně páře tu hubu zevnitř. Každopádně, vidíš, tohle se jí v Koreji. Já jsem si řekl, my jsme, Sparta ne, tak to snímne. My jsme u Šupyho v Žebírkově upekli sele a YouTube to vlastně dal nespeněžený, protože to bylo šokující. Protože tam má to prase šokující. Vidět hlavu prostě. Je celý upečený sele. No oni totiž, já jsem to zjistil, oni totiž si dneska třeba jako děti myslí, že vlastně jako maso se bere v obchoďáku a v McDonaldu a že to vlastně není jako zabitý zvíře. To chci tu farmu hoši, abych to vysvětlil. Ale mně to přijde úplně strašný, to je úplně proti základní filozofii třeba Marka Aurelie, že prostě ty lidi fakt nevědí, že jedí zabitý zvíře prostě. Jako já se snažím jíst maso tak málo, jako fakt reálně někdo neví, jo. Neví, ale prostě jsou debilní ty lidi. Prostě si to jako neuvědomujou. Ale Peťo, myslím, že u nás ještě to není tak strašný, ale věřím, že někde na tom západě si myslím, že už to tak jako bude. Přijdou do toho Walmartu, vole, nebo jak jsou ty videa, jak se jmenou ty krámy slavní, jak vždycky tam jsou ty bizarní videa. Walmart, možná, no. Tak tam si myslím, že ty lidi fakt tím tak. Ale v Jirsku třeba tam hrozně moc, tam to propagují, že mají jakoby ty
grass feed. Že to máme prostě domácí tady z farmy, tohle maso, tohle a všude tam vidíš ty zvířata, když jedeš, že jo. Já to nechápu, co je na tom šokující. Já si myslím, že by to právě každý měl vidět a vědět, jak to vzniklo. Jo, no, teď jako. Takže nejbizárnější byla ta chobotnice, jak jsi to užil? Hmm, hele, užil Japonsko jsem si nebo to, Korea? Tohle byla Korea, v Japonsku. Jo, v Japonsku jsem taky jet něco hodně bizarního, no, ale jo. Lidský ramen si neměl. Čekaj, lidský ramen ne, tak ani, příště, víš, ani barbecue ze středního novorozeně, to jsem vynechal tentokrát. A jedí tam sushi a sashimi s hořčicí ve Fukuoce, úplně na jihu Japonska, s takovou pálivou hořčicí. Jakože ne z wasabi, ale prostě ve Fukuoce je specialita, že k sushi dávají tohleto. Takže tady máš takový ty mistry sushi, který jsou největší odborníci na to, a kdybych jim řekl, že jsem tady z hořčicí, tak mi řeknou, že jsem úplně idiot, že to Japonec by mě, kdyby mě viděl, tak prostě to nerozdejchá. A normálně jsem to zažil, že ve Fukuoce v několika restauracích byla specialita, že dávají sashimi a sushi s hořčicí místo z wasabi. To je jedna věc, no a jinak, když jsem byl v Kambodži před pár lety, tak tam jsem jet jako štíra třeba, nebo tarantuly. A je to dobrý. Není. Prostě fakt to není dobrý. Jako dáš si pataja salát a na něm jsou tři štíři a to je, kámo, to je, když jíš malej tank, tyjo, s ostnama. Fakt to není dobrý. Fakt to nechceš. Že to je spíš znouze takový jídlo. A oni to, no, oni, to, oni tam, když tam byli Rudí Kmérové a byl tam hladomor, tak se naučili jíst ty tarantule a oni jsou schopni sníst jako od té doby tak nějak všechno. Asi bych tu tarantuli teda nechtěl jíst bez toho friťáku předtím, no. Ona i tak je dost chlupatá. Tak to je Peťův oblíbený recept, ty bez friťáku nejíš skoro nic? Ty vole, to bych nedal. Peťa miluje trojobal, takže to by vyřešilo tu tarantuli. A jsme měli trojobal. Trojboj s trojobalem na tarantuli. Peťo, každý KFK je trojobal v podstatě. Ale sushi jsme měli taky lahodný. Tak si k němu vlastně příště, Godhajem. No jasně. No měli jsme skvělý. S bramborným čalátem sushi. Plněný Godhajem. Český sushi. Kinder Bueno sushi. Párek. Bezvadný. Godhaj. Vidíš na to, ale víš co, chutná to stejně. S tím wasabi to chutná všechno stejně. Ono je vidět, čím Filip opovrhuje a co mu přijde fakt úžasný. Že na co se řekne, to je skvělý, a když řekne, tak to je bezvadný, tak to už se mu nelíbí. Když řeknu, že není, chápeš. Když řekne bezvadný, tak to už když vidíš, řeknu, že si nedal. Když řeknu, že je něco skvělý, tak je to bizár, že jo. No, hlavně vařit z dobrých surovin umí každý, ale udělat prostě z delikatesu. To byly dobrý suroviny v tom. Quick steak and Bueno. Tak. Poslední část jsou auta. Tvoje sbírka, ano. Máš velkou sbírku, o tom se nebudem, to říkáš v tisíce. Mám malou sbírku, je teď zmenšená, ano, že ano. Všichni rádi říkají, že mám 80 aut, to jsem měl, když mi bylo 25, mi 37, jo. Takže mám fakt do 15 aut a sběratelských do 10. Ani se nechci teďka bavit o tom, co se vyplatí sbírat, do čeho investovat a tak dále, protože to je spíš takový know-how tvoje, který ty třeba předáváš nějakým lidem svým, co tě sledují a tak dále. Chci se spíš bavit třeba, co ty si myslíš o teďka současných koncernech vlastně, nebo dejme tomu, že zaznamenal jsem, že někdy si říkal, že vlastně v podstatě všechna výroba aut patří na světě třeba nějakým šesti velkým společnostem, který sdružují menší značky a tak dále. Co ty si třeba myslíš o současné produkci aut? Teď se nebavím o tom, že se přechází na elektromobilitu, ale co si myslíš o současné kvalitě třeba Škodovky? Co si myslíš o českých autech? My máme Škodovku s Hanzem třeba. A co ty si o tom vlastně myslíš? Jak koukáš na Škodovky dnešní? Já si myslím, že Škodovka samozřejmě vyrostla do určitý kvality s Volkswagenem, s Audinou, s celým tím koncernem. A ty Škodovka auta se mi jako líbí a přijde mi to, že mnoho těch konceptů udělali dobře. Bohužel přišla norma Euro 7, která začíná platit za rok a půl a právě jako extrémně ji odnese Škodovka. Protože ty malý modely, tak se jako budou muset jako pravděpodobně ta platforma, na který je Scala, Fabia, tohle, tak se to bude muset pravděpodobně přestat vyrábět, protože Euro 7 to auto zdraží až třeba o 120 tisíc. Takže bude těch dáčí bude ještě mnohem víc všude. Prostě, jo. A takže mně přijde jako hrozná škoda, že takový fenomén, jako je Škodovka, která pomáhá tomu, že 10% přibližně, skoro 10% našeho HDP je z automobilního průmyslu. To, jak se tady všichni máme dobře, tak to je přesně ten rozdíl mezi tím, kdy ten stát stagnuje a jde dolů, ale roste nám jakoby hrubý domácí produkt a roste bohatství, to znamená, že jsme konkurenceschopní v celém světě a máme tady z největších životních úrovní na světě, tak za to může Škodovka. Takže já mám rád jako ten brand, tu značku, mám rád tu továrnu, ty lidi, ty tvůrce, ale nemám rád Euro 7, nemám rád Evropskou unii za to, že se snaží tady tohleto, díky čemu se tady všichni máme dobře, zlikvidovat. To je ta politická stránka věci a pohled na tu automobilku jako takovou. Pohled na ty auta, tak si myslím, že na to, kolik nesmyslných předpisů, že jenom jedna ta norma Euro má třeba 6000 stran, jo. Doufám, že neříkám blbost, jestli není 600, ale protože jsou to úplně nesmysly, jo, který tvoří právníci a ideologové a nikoli konstruktéři a inženýři.
Takže na to, v jaký době, od toho Euro 6, kdy oni začali ten automobilky fakt šikanovat, už Euro 5, ale už od roku 2010 postavit auto je mnoho let vývoje a je to hrozně drahý. Tak na to, kolik je těch předpisů, že světlo musí být v takové výšce, že to auto se už dneska musí samo zabrzdit, když se přiblíží k autu před tebou a tak dále. Na to, co všechno ty auto musí splňovat, tak ta Škodovka furt vyrábí jedny z nejlepších aut v daném segmentu. Takže bys to poručil klidně. Určitě, tak jsme v Česku, jsme Češi, takže jezděte českýma autama, ale bohužel za rok a půl Škodovka bude ve velkých problémech. No. A co si myslíš o kvalitě dnešních aut a dílů a všechno jako všeobecně? Kam to třeba za posledních 10 let, protože známe, hele, ty prostě máš veterány, takže vidíš, kam se to posunulo a tak dále, ale přijde ti, že auta hníjou víc, jsou náchylnější víc na sůl, ty vole, co je v zimě a tak dále, protože mně přijde, že to jde docela do prdele. Ale jde to do prdele z toho důvodu, že to má konstrukční životnost 5 až 8 let, protože kvůli emisím a kvůli jako Evropské unii prostě ty auta musí splňovat takový předpisy, že třeba benzínový motory mají vysokotlaký přímý vstřikování, jako dřív musel mít diesely a tak dále. Takže prostě to jsou strašně křehké věci, které v těch autech dělají hroznou paseku. I množství těch katalyzátorů a různých egroventilů a různých elektronik, který řídí to, aby to auto splňovalo nesmyslný emisní předpisy, který mají smysl do určitého momentu, dokud to teda nesnižuje životnost toho auta. Samozřejmě nechceš, aby auto čoudilo a smrdilo ti ve městě. Ale nesmíš to udělat do toho momentu, kdy už je to jenom šikana automobilky. Protože třeba to Euro 7, co teď přijde, tak snižuje ty emise o nějakých jako 3 až 7%. Takže vlastně jako úplně minimální snížení emisí už tak velmi ekologického čistého auta zapříčiní to, že u nás jako napůl zkrachuje Škodovka. Že to prostě úplná blbost, prostě pirátská, debilní. Já tady pak mám tu normu 7, jestli bys to řekl, co to je ostatně potom. To pak řeknu a jenom jakoby to souvisí s tím, proč nedělají takovou karosérii, která ti vydrží jezdit 15 let v zimě. Protože to by prostě za 5-8 let odejde motor a oprava toho vysokotlakového střikování a celého toho motoru může být už tak drahá, že už nebude mít smysl, aby ta karoserie dál jezdila. Jo. Takže proto vlastně i ten okolo, proto celý ten pláž, to auto všechno, a vlastně všechno musí být už z materiálů, který jsou prostě nějakým způsobem ekologicky zpracovatelný a všechno už musí být recyklovaný nebo recyklovatelný, nebo z recyklovaných materiálů, už palubní desky, plasty, všechno to je prostě lacinější, levnější, hnusnější, vrzavější, skřípavější, s menší životností a ta karoserie samozřejmě nemusí vydržet 15 let, protože rozvody na tom motoru, to vysokotlaký vstřikování, ty vstřiky samy o sobě budou tak drahý, ta výměna těch vstřiků s těma cívkama, s tím všem, co na tom jako odejde za pár let, že už se nebude vyplácet to auto potom jako udržovat třeba jako 10 let. Když si někdo koupil Superba, jedničkovýho nebo dvojkovýho, tak chrochtá do dneška někde, má na to 700 tisíc a možná bude chrochtat, dokud nebude mít milion a bude úplně obehnilej a bude furt jezdit. A ten tvůj krásný Superb dneska prostě už za 5, za 7 let s ním budeš mít prostě tak drahý problémy, že se ti vyplatí si furt kupovat jako novýho, bohužel. Jasně, no. A to je to neekologický vlastně. Jako moje první Audinka má 24 let. No a tvoje první Audinka 24 let, to bude nějaká A4? A3. S 2 litrem, z 1.6. 1.9 to bylo. 1.9 diesel. 1.9 TD. No tak ta se dožije. To, co doteďka to auto najezdilo, tak najezdí ještě 2x, 3x. A když říkám, já jsem měl Mercedes, vlastně CLKčko 200 Sport, to bylo na kompresoru ještě. To auto mělo, když jsem ho měl já 500 000, a nebylo tomu nic. No převodovka jasně, nebyla jasně měněná, žádný problém nikdy nebyl. A to auto má teď vole nějaký můj fanoušek, který mi to nedávno posílal a to auto furt jezdí. No a bude jezdit navždycky. A bude věčný. A až tvůj Superb s prominutím bude ve šrotu, tak tohle auto bude jezdit dál a ta tvoje Audina taky by byla. No jestli si to co jsi nabourala? Ne, ta jediná ta jsem prodala. Tu jsi prodala, tak a bude a vím právě, že navždycky musela jsem to prodat někomu, jako znám, abych s ní byla v kontaktu. Jo, to je hezký. Takže vím, že jezdí. Jak Hans, tak ty Filipe. No, já se Hanzu v Mercedes tady nebude jezdit, už ten bude zakázaný mít provoz, vole. Víš, jo. Nebude mít natankovat, vole. Nebude. Okay, on nebude zakázaný, protože to retrospektivně na šestí udělat nemůžou, aby to nevypadalo, že takový ten zákaz aut, že se týká všech aut. Oni ty auta, co teď jezdí, budou moc jezdit dál. Ale vezmi si, že bude problém s tím, že oni ještě víc zdanějí paliva. A prostě do 20 let starého auta, pokud někdo bude tankovat litr, ne za 30, za 40, ale prostě za 100 korun, tak to prostě jako nikdo nedá. Takže ubydou servisy, přestanou se dělat díly na ty auta a tak dále, prostě to bude. Hele, z mýho pohledu, protože my s Hanzem máme stejný auto, dejme tomu, že mám 4letýho Superba, v provozu je 3 roky nebo takhle, já když prostě otevřu kapotu, tak vidím na těch dílech,
jakože, jo, co tam všechno máš kovový díly, tak mi přijdou, že jsou opotřebovaný, jak vypadají, zažili tři zimy ty vole, ty díly. No. Přijdou mi, že jsou úplně stejně v prdeli jako Fabii, která je z roku 2008, kterou mám, takže to je 15 let, je? To je ono. Já odevřu kapotu té Fabie a ty díly jsou stejný, stejně vojebaný. Ta Fabie jezdí, mám přes 300 tisíc, furt v pohodě. Ano. A jsem z toho jakoby smutný, protože já rád o auto peču, prostě pro mě to je nástroj k práci, ke všemu, nemůžu jet ve špinavém autě, když je interiér zajebanej, nejezdí se mi v tom dobře, prostě chci o to pečovat, ale vlastně teďka jsem z toho takový jako smutnej, že vlastně má to vůbec smysl ty vole o to teda no, tak pečovat, když vlastně protože, ono se dojebe auto samo, ať se o něj budu starat. Protože v roce 2005 nebo 2010 přišel Zelený s Pirátem do Evropského parlamentu a řekl, že všechny ty auta, které se teď vyrábějí, se vyrábějí moc kvalitně a moc hezky a že ty automobilky jsou moc bohatý, no tak je donutíme, tak je budeme mučit ty automobilky, budeme je prostě šikanovat. Že nastavili takový předpisy, že přibližně od roku 2009 nebo 10 se auta vyrábí s mnohem jako náročnějším rozpočtem na ty emise. To ještě by se dalo pochopit, když už se ta docílilo té Euro 6 normy, která už tak to auto dělá velmi ekologickým a velmi čistým. Ale vlastně ty auta jsou zdražený. To znamená, že lidi, co mají starý auta, tak nemají na to, aby si tyhle auta koupili. Takže tady jezdí starý vrachy, který kouřej. To je jeden moment úplně neekologický. A další úplně neekologický moment je opravdu ten, co říkáš, že to auto díky tomu je hůř vyrobený a hůř opravovatelný a prostě za 5 let si budeš muset koupit nový auto. Místo toho bys ho měl třeba fakt 20 let. Jako já mám toho Jaguara, ten je vyrobený o 4 roky později než já, takže z roku 89 to auto bude jezdit navždycky. Navždycky to auto bude jezdit. A to je ekologie. Jo? Ne, že každých 5 let postavíš novou továrnu, těžíš litium a kobalt v Jižní Americe a v Kongu, tam zaměstnáváš 40 000 dětí, který umírají, pak to vezeš tankerama, loděma, to vezeš do Číny, tam to zpracujou, pak to dalšíma loděma, kamionama jede prostě jako do nějakých továren, pak se tam jako vytiskne nějaký křáp, který ti tady prodají, a ty si za 5 let od nich musíš koupit novej. A oni musí vyvyslet novou výrobní linku a nový tohle. Takže to pokrytectví Evropy, kdy tady nám sice jako ty auta smrdějí míň, úplně nepoznatelně, říkám třeba o 6%, ale na základě toho my tady jakoby si zrušíme náš průmysl a budeme si muset kupovat jako čínský křápy, protože prostě my tady zkrachujeme. Tady díky těm předpisům a ty automobilky, už když vyvíjeli to tvoje auto, tak na ně měli prostě úplně jiný rozpočet, nemohli si to dovolit. Protože víš to, nechci říct, že to je tím, že jsem sentimentální nějakým způsobem nebo takhle, ale vážím si věci, na kterou jsem si vydělal. Prostě tak, má to pro mě hodnotu, víš co, a já bych s tím klidně jezdil 20 let, 15 let, protože bych chtěl, aby fungovalo. Ale vlastně jsem z toho jakoby smutnej, když vidím, jak to auto postupně chátrá ti před očima a děláš jakoby cokoliv, protože na tom autě je vidět, že to není taková kvalita. No, dřív to byly ty labutény, který máš na celý život, dneska to jsou prostě tenisky, který jako od Číňanů, který prostě máš na 2 roky, nebo na rok, nebo na sezónu. Prostě to je bohužel ten autový průmysl byl k tomuhle donucený tou administrativou. Prostě na všechno 1000 milionů úředníků. Máš krásný auto ty vole, ale vlastně on ti nevydrží, ono ti odejde. Bohužel nevydrží. Ale hlavně nebylo vůbec levný. A dneska nebylo. Taky není vůbec levný. A jako nechápu to vlastně, že bys řekl, že ta přidaná hodnota tam bude, že ti vydrží díl, ano. Než ta stará. A není to tak. To. A to si ještě slevu hezkou. No, takže. Takže jako rozlučme se s racionálním světem, no. Prostě věci, které mají určovat klienti, máš to určovat ty, jako ten, kdo si to kupuje, ten trh, že jo, má to určovat ten inženýr v té automobilce, tohle, tak to neurčujeme my, ale nějaká jako síla ze zhora, prostě nějaký fanatik, který tomu nerozumí, tak určuje, jak my to máme dělat. A určuje to jako obrovským fabrikám, díky kterým se celá Evropa má dobře. A teďka bych se tě chtěl, Filipe, zeptat. Dá se teda ještě dneska sehnat nějaký to auto, normální, cokoliv, který se ti bude líbit, který vyrábí dnešní moderní automobilka, který můžeš počítat s tím, že za 15 let bude furt v pohodě, díly tam jsou dobrý, neschněti, nebo jako... Ne. Já jsem třeba koukal. To jo, ty nějaký možná jako to vydržej, ty jsou na to hodně, ty jsou na tyhle ty emisní normy hodně, ty auta vyrobený třeba v Japonsku, tak ty to zvládají. Ale ty zase hnijou ty auta, já jsem třeba v Japonsku je problém s ocelí. Tvůj kamarád, Martin Vaculík se jmenuje? Ano, no tak my ten, si vykáme, jsme přátel, jako uznávám vlastně, hodně. Tak ten vlastně doporučoval třeba 2 roky zpátky, byla nějaká ta Mazda, já nevím, jestli to je CRT nebo něco takového. Ale já jsem si možná třeba CX. CX, mluvám se. Trojka, jo, taková malá, to měla moje bývalá a vlastně to je auto, který bych doporučil. Tam je 2 litro, jo, 2 litra on říkal, atmosféra. Že to je vlastně ještě auto s motorem, ano, který se dělalo klasickým poslední. Nějakým stylem, který vydrží kilometry jaký ale nic jiného. To je stará koncepce 2-litrový čtyřválec atmosférický Mazda. Moje bývalá to auto měla jakoby od novýho. Takže se to jmenuje. To je vlastně Mazda CX-3, myslím, že to je. Tak to je auto, který bych jako třeba řekl. Takový hatchback. To když si někdo koupí, tak, no takový vyšší, prostě jaký crossover, já nevím, jak se to jmenuje. Já se v těch autech jako fakt nevyznám.
když se mě na to všichni ptají, tak ve skutečnosti mě to zase tolik jako nebaví, takže o tom nevím nějaký dohloubky, třeba ten Martin Vaculík, to je vědec automobilový v tomhle segmentu. Já, jestli jsem v něčem opravdu dobrý, tak to jsou ty klasický starý auta. Plastikem těch koli, to tohleto Filipe. To je ono, přesně i v téhle barvě to má ta moje ex, ale to je prostě auto, který opravdu bude jezdit jako fakt jako na věky pravděpodobně. Jo. Ale a je dneska, to je jedno z posledních aut. No. Dneska ještě zase, jdem pryč od elektromobility, což je budoucnost, víme to už. No, to jsme slyšeli, ale kdo nám to vymyslel. Je dneska rozdíl mezi dieslem a benzínem, co se týče nějaký životnosti, protože dřív to bylo jako, že benzín ti bude jezdit věčně, protože tam vlastně ty vole nemá co odejít, vole nevím, víš co tady to, na dieslu děláš furt rozvody, vole tohle z toho. No to co? Spíš na, no jasně, no jasně, hele. Jako víš, že to mezi dřív podle mě byly nějaký rozdíly s tím, co vlastně vydrží, jakože takhle, diesel se ti zanese prostě, nevím, odebe se ti prostě, ano. Bude v piči, že jo. Ale je to dneska už bohužel ty technologie, co byly u těch dieslů, který z nich naopak dělali jako nespolehlivý, tak dneska už jsou i na benzínových motorech, to znamená ten vysokotlaký palivový systém a tak dále. Takže vlastně dneska už ta výhoda toho benzínového motoru není a nevýhoda nebo křehkost dieslu v určitém momentě, kdy teda přestaly takový ty starý chrochtáky, ty velký atmosférický diesel, jak prostě přestala s tím, že do těch dieslů se začaly dávat turba. Nicméně třeba ta 1.9 TDI nebo takový ty legendární motory, ty jsou nesmrtelný, protože těch motorů vyráběli tolik a ještě dělali tu kvalitu a nebyly svazovaný těma předpisama, že ty diesely vlastně od koncernu nebo od Mercedesu byly nakonec spolehlivější než benzíny, protože jich dělali hrozně moc a protože to prostě bylo strašně efektivní. Byly prostě úžasný auta, prostě přejedeš celý Německo na jedno natankování a to auto nejezdí milion kilometrů, to se jako u málo čeho povede, to byly třeba starý benzínový osmiválce, že? 15. No ale v momentě, kdy prostě přišli zelení progresivističtí fanatici s tím, že prostě jako soukromá osobní doprava je zločin a že bychom všichni měli jezdit jako MHD nebo já nevím čím, nebo jezdit sdílenýma autama, sdílenou dopravou, no tak prostě od toho momentu oni začali šikanovat ty automobilky a hlavně ten evropský trh, který tady vlastně, my se tady úplně zmrzačíme. Samozřejmě tyhle ty předpisy, o kterých mluvím, tak se nedodržují nikde na světě. Jo. Jako v Africe, prostě v Jižní Americe, to, prostě to, tam se nedá dejchat, v Číně, to je prostě něco šíleného. Jo. Takže tam to má smysl, udělat tam nějaký euro 3, euro 5, jakoby maximálně. Ale všechno, co je nad euro 6, je jenom šikana a cílený zničení toho trhu. Takže ty nový benzínový auta jsou úplně s těma samýma turbama, turbokompresor, nesmyslný koncepce, malý auta, který musí splňovat úplně nesplnitelné emise. A teď s tím euro 7 vlastně už ty auta budou muset být všechny hybridy a nebudou smět mít manuální převodovku. Protože ty emise jsou nastavený, aby se zlepšily ty emise o těch 7%, tak ještě start stop nepůjde vypnout, ne? Nepůjde, možná, že nepůjde vypnout start stop a možná, že to na tebe zavolá Benga, když pojedeš na 130 na dálnici. A možná, že když řekneš prostý slovo, tak ti to zničí tvůj společenský kredit. Víza nadáváš na ten systém. Když řekneš Word, tak ti to vyfočí. Takže prostě úplně takže z toho, Orwell, z toho, co si mi 1984. Teďka, vyprávíš. Hele, koukněme se na prémiový značky. Ty vole, líbí se mi nějaký Mercedes, chtěl bych jít něco takového. Budu stejně úplně v prdeli, jako když koupíš Škodovku. Na tři roky a pak ho zahoď a jo, takže to není, že si kupuješ luxusní auto na... Ne, jsi úplně za pitomce. Prostě. Úplně ze sebe děláš spotřebního vola, který... Jako, hele, já třeba mám rád že jo, iPhone, ale prostě mám pocit, že se mi každý dva roky vlastně ta věc aktualizuje, přestane to fotit a musím si koupit jako novej. Je to tak, jako prostě mnoho lidí mi to říká, že mám pravdu a řekli mi to i v tom obchodě, kde se to kupuje. Takže prostě podobný to začíná být s těma autama, no, že ty auta jsou na 12 roky. Tak spotřební zboží, ale kde je ta hodnota teda? Že ty auta stojí miliony korun. No tam jde o to, aby si furt víc a víc utrácel, víc a víc byl závislý na tom systému a byl furt víc a víc zadebila. To je jako jediný cíl, jako víc ty garnitury. Takže vlastně... Buď budeš jezdit MHD a budeš furt utrácet, anebo prostě špatně, no. Nebo nepatříš do systému, nejseš jeden z nás. Takže tohle mě a vlastně tohle to nám ale tlačí jako progresivisti, kteří jsou jakoby zelený, kteří vlastně chtějí ekologii, tak jejich politika má za následek tohle. To je ten největší bizár, že tohle neudělal zlej kapitalista, který řekl, všichni si budete muset každý tři roky koupit nový auto a každý dva roky nový telefon. Ne, za tohle to můžou ty zelený magoři. Za ten telefon ne, to jsme my blbci, že jako to tomu Apple žerem, jo. Ale ten problém je prostě jako u těch aut zrovna opravdu jako politický. To fakt není jako, že by ty automobilky neuměly vyrobit super auto. V 90. letech Golf, tyjo, nebo i blbá jedničková oktávka, nebo Superb, nebo něco, to byly věční auta. To jsou prostě 1.9 TDI byla matka všech motorů, tyjo. To nachrochtá miliony. Jako. Jinak, prostě se to dá. Když jsme u těch telefonů, víš, kolik stojí nový iPhone?
No asi 45 tisíc, takhle ten velký. To je velká velikost. 30 litrů. iPhone 14 Pro třeba stojí 30. Já vždycky řeknu, dejte mi ten největší a nejlepší, co tady máte, oni mě tam stáhnou. Hranatej hlavně, ne? Chceš. Říkám, jestli nebude hranatej, tak si to rovnou vemte a dejte mi na to v obal, jenom ten obal stojí tolik, kolik má normálně stát telefon, podle mě. takže 35 tisíc korun, ale 36 tisíc korun stojí. Ale kupujeme akcie Apple a za ty výnosy si kupujeme ty jejich krámy. Ale jenom ti chci říct zajímavost. Hanzi, řekni teď. Kolik stál Sony Ericsson dřív ten starý, nebo co to bylo? Jo, taky kolem 30 tisíc. Dřív v těch 90kách vlastně, jo. Ty telefony vlastně začínaly taky na stejné částce, jako jsou dneska. Takže to vlastně zase, jakoby, tenkrát si chtěl vrchol technologie, stálo to stejně jako dneska. A ten iPhone je od roku 2000, kdy přišel? Já jsem měl 5 první iPhone. Já měl půl roku iPhone to první. STčko, hele, první, myslím. Je 14, no. No jasně, ale takový ten, že fakt to je úplně stejný menu, akorát už tam máš to tlačítko a čumí to na ten tvůj ksicht, že jo. Tak jako to je vlastně věc, která je jako vlastně k ničemu, ještě když s tím přišli v době, kdy se nosili roušky, že jo, takže bys to úplně schodil a teď ještě, když se člověk nevím, ožere, tak ho to ani nepozná, že jo. A tak jako prostě tato debilita je prostě 10 let stejná. No. A stojí víc a víc. Já bych čekal, že něco vyvinu, tak se to bude jako zlevňovat. A to je jako čistý marketing Apple. Je to kapitalismus, je to v pořádku. Můžu si jít koupit, já nevím, Samsung nebo až něco. Až on bude mít Face ID, tak tam si dá, víš to, ptáčka s knedlíkem. Ne, já mám problém, že když mi ukradneš telefon a ukážeš ho tady na tu kostku, ty vole, tak se odemkne, jo. Takže ten Minecraft tam hodíš, je to. Takže jako říkám, no, jako tohle je naše hloupost, jo, nebo moje hloupost. Jestli máš jiný telefon, tak jsi to udělal asi chytře. Já jsem bohužel závislý na tom, že ze mě prostě dělají blbce, ale tím, že je to v mém portfoliu, to není tolik peněz, tak je mi to jedno. Ale nechápu, že prostě opravdu jsi jako někde v rozvojové zemi, kde lidi vydělávají $100 měsíčně, ale ten iPhone mají stejně. To je jako za socialismu, za komunismu údajně, nebo za socialismu, to nebyl úplně komunismus, že jo, tak údajně lidi no, jako by vydělávali na džíny třeba 2-3 měsíce, že jo, a ještě nemohli sehnat a měli úplně každý. Že prostě lidem za to společenský postavení jsou schopni za to udělat úplně cokoliv. To je úplný bizár, jo, a to samý za ten telefon. A jako já věřím tomu, že někdo, kdo je úplně finanční negramot, tak mu není blbý dát 40 tisíc za telefon, za stejnej, který před 10 lety stál 30. Ale mě to teda jako vadí. Jasně, inflace a tak dále, ono dneska 30 tisíc není co 30 tisíc v 90kách za Ericsson. To musíme jako přiznat, jo. Ale čekal bych, že v roce 2023 budou telefony stát prostě 5 tisíc a že měsíční účet za telefon zadarmo a internet zadarmo po celém světě bude stát asi 100 korun nebo 3 eura nebo něco takového. A je to jenom biznis. Ty služby tady jsou napálené. A mně přijde, že ty mobily jdou dolů jako cenou, když to není iPhone. Když to není iPhone, já jiný neznám úplně, no, takže jsem blbej. Tak no. Já mám jenom to, co jsem vlastně dostal na spolupráci. Jo. Ale dobrý je, že teďka, když někdo bude mít Mercedes na splátky, jak mi řekne, ty jsi debil, jsi zadlužený, ještě vole, ještě tě za 5 let schně, ty debile. No. To ti to schně dřív, než to doplatíš. Jako. No, ono to je udělané tak, aby se to rozpadlo. Ten moment, kdy to doplatíš, tak se to rozpadne. A rovnou si všechno bude na subskripci. Tohle se šrotuje. Ono ti zbyde tak třeba 20% z té půjčky a za to prodáš ten sráč a jedeš na nulu. Takže Filipe, můžeme říct, že ano. Na co se dneska koukat vlastně, když si jdeš koupit novou a ženeme se do prdela, no. To ne, já chci být trošku pozitivní. Dobře. Takže koukat se spíš na to, na vlastnosti toho auta, jakou to má spotřebu a tak dále, než nějakou životnost, jaká to je značka, nebo víš, ale pozitivní myšlení, jenom nedostatek informací. Dobře, ale já se nechci negativisticky nasadit. Koupím si Dodge. Prostě ano, kup si Dodge. Kup si normálně Dodge, protože tam ještě nemají, protože když si koupíš vlastně jako nějaký to evropský auto teďko, aktuálně úplně nový, a budeš koukat na tu spotřebu, na ty parametry, tak se rovnou můžeme vrátit k tomu tetování, jak si vytetují jitrnici na čelo. A ještě jsem hořčici a jsem chleba třeba. A koupíš tu dáčku na vlastně, a ta dáče je vlastně jediný řešení. Já vlastně, když bych si šel koupit dneska nový auto, no nemáme embargo, že jo, na výrobky z Ruska, takže jo, jako Ladonivu. Se vyrábí v Rumunsku. Ty bys si koupit nějaký GMCčko, nějaký tu hranatý. Ne, já si koupím tu Dači, protože to je a při tom jediném se nebudu třeba jako ide. Hranatý, jak kde byl. Ježiši Maria, ne, Teslu, já nechci, jo. Ale to dost hranatý. Ne, Teslu, ne. To není vůbec hranatý, vole. To není hranatý. On myslí tam tu cyberpunkovou. Ne, on myslí televizor. Cybertruck. Jo, tohle, no, jasně. No, tak to je okopírovaná Lagonda, že jo, to mám. Takhle vypadaly auta na PS1, ale to je kopírovaný z toho. Jo, to je hezký. A ten Elon, yes, retro se vrací. Jo, ale Elon vzal jeden koncept Citroenu a koncept Lagondy ze 70. let, ukrad to
a řekl, jak je geniální a prodal auto, který ještě ani neexistuje a prostě ten Elon Musk prostě ale, je fakt jako dobrý obchodník. Ale takhle, on jich moc neprodal, protože když to představoval, tak hned rozbil to nerozbitný sklo, víš, při tom prvním úderu, on tam no, já, bowlingový a já jsem zase slyšel, že to byl jako marketing, aby vlastně se o tom všude mluvilo, že to byl geniální marketing, já nevím, jako... Na mě to čím neukladujem. I tohle říct je dobrý marketing. Taky nevím, no. I tohle říct, to byl marketing. Jako, no, ale já zkusím seriózně odpovědět ještě teda na tu otázku. Jo. Jasný, co si teda vybrat, ty vole, jako víš, počítat? Jako úplně na rovinu, prostě člověk by měl překročit Rubikon a smířit se s tím, že je prostě normální koupit si jako starší auto. Prostě je to blbý, protože jako lidi s tím nechtějí mít starosti. Ale pokud chceš nový auto, tak jako opravdu se smíř buď s tím, že ho budeš mít na 3, na 4, na 5 let a pak ho vyměníš za jiný, což je pro mě úplně teď potěším Piráty, pro mě to úplně neekologický a jako iracionální způsob, takže ještě ty vaše superby jsou dobrý, ale teď už jako to, co přijde jako za rok a půl, tak už bych si prostě nekoupil. Já bych si prostě jako hybrida, který nesmí mít manuální převodovku a kterýmu se měří emise z brzd a z pneumatik, jako já bych si to prostě nekoupil. Ani za nic, takže teď ještě je poslední šance si koupit třeba nějakou Toyotu nebo nějakou Mazdu, která nebyla prostě ovlivněna politikou duševních plů. A teda do jakého roku třeba bys řekl, že ty auta do toho 2010 třeba 2009? Za mě 2009 u některých automobilek, opravdu ta kvalita skončila třeba 2003 a u Mercedesu 99 skončila ta největší kvalita a ještě ty auta do roku 2006 jsou pro mě schudný u v případě Maybachu do roku 2013 nebo kolik. A co už jsem, ale já jsem si koupil třeba nový Mercedes jako SL, ten předposlední, což je jako auto za 3-4 miliony, v té vrcholové verzi až třeba 7 milionů. A je to jako fakt jako Mercedes SL, jako cabrio, prostě si řekneš, jak krásný auto, stojí to hodně peněz, jo, teď jako ty holky tam na to koukají všechny, když jedeš, což já jako kvůli tomu jako nemám, ale prostě je to auto, který se všem líbí. Ale víš, co oni říkají? Čumek je hranatý, jak jede. Čumek je hranatý v tom autě, který není moc hranatý, no ale to auto je úplný šrot, to je prostě jako kýbl, jo, to prostě já jsem nezažil nic horšího, než prostě, ono to skvěle jede to prostě samo, je to úžasný, ale jezdí to rychle všechno, ale už ta kvalita tam není. Prostě to auto je postavený na 150-200 tisíc kilometrů, pak se to rozpadne. A je úplně jedno, jestli to Mercedes. Hele, možná paradoxně, jako když si koupíš 12-válec Ferrari, tak vlastně to je motor jako ještě dobrý. Jo, nebo 12-válec Mercedes, který se vlastně přestal dělat teď před rokem. Myslím, že ještě v Maybachu jde objednat. To je ale poslední jako motor, který jako je navždycky. A jak je na tom ale třeba auta za 7, jo, jasný, 8, 10 milionů, mimo, to nemá cenu se o tom bavit. Většinu našich asi možností. Hmm. Ale jak je na tom třeba Audi, který je pověstný tím, že dělá dobrý motory. Bylo. Už bylo. TFSI, jako na to, jak složitá ta technologie je, tak ty auta mechanicky ten motor vydrží hodně, ale to příslušenství toho motoru, ta výbava těch aut, už to jde úplně do háje. Máš prostě A8, která se jmenuje, jakože tam má 5 a 0, si řekneš, že to bude 5-litrový 8-válec. Vůbec. Je podvod. I u Bavoráku všude jsou podvod ty jména. Jmenuje se Mercedes GLS 400. No to není 8-válec, to je 6-válec. Prostě akorát, že čím větší číslo, tím více to přeturbený. Že ty auta se sypou, padají, jedno jestli je to Mercedes, Audi, jestli je to, hele, co drží z nových aut zase, ale zase je to něco, co se jako netýká většiny lidí, prostě nový Porsche, když si koupíš. Když si koupíš novou 911, tak je to skvělý auto. A když si koupíš jako vrcholovou verzi, jak to stojí 7-8 milionů. Takže auta pro normální lidi za dobrý peníze, že člověk šel, našetřil si, nebo si prostě jako byl úspěšný, jak si do firmy koupil Superba a věděl, že má na 10 let pokoj. No to už vůbec neexistuje. Jo, možná, když si koupíš fakt jako tu Corollu nebo tu Mazdu CX-3 nebo něco takového, tak ale jako tím zase jako podporuješ nějaký jako konkurenční asijský svět, koupíš si prostě japonský auto, no. Když si koupíš novýho Lexusa, já věřím, že bude fungovat. Okay. Ale jinak já bych se to prostě bál. No. Máte nějaký otázky ohledně těch aut? Já mám ještě poslední. Jo. Pojdej no. Četla jsem teda, že jsi bývalý závodník formule, teda jsme rozebrali které, což čemu nerozumím. Mě jako úplně trklo do očí, jak jsem jako přišla podat ti ruku, jako jak jsi veliký. Jako, jak to funguje? Já jsem myslela, jako, že u závodníků je to podobně jak třeba u žokejů, že jako by měli být třeba jako menší. To, nemáš jako s tím, jako, nebo neměl jsi s tím třeba problém? Já jsem odborník na strkání velkých předmětů do malých otvorů. Aha, dobře. Chceš se o tom přesvědčit? To asi stačí. Chceš ukázku? Proto je hranatý, protože jak je vysoký. Ukázka na Hero teda. Na Hero. Ne na háku, na Hero. Ne, prosím tě, já mám normálně i zdravotní problémy se zádama. Jezdil jsem úplně ilegálně, že jsem v té formule neměl ani sedačku. Měl jsem zaříznutou nádrž v páteři.
A jako normálně jsem mě z toho vyndavali z té formule, jsem ani nebyl schopný sám z ní vylézt kolikrát. A normálně mi tekla třeba krev z kombinézy, tam úplně modřiny po celém těle. Prostě jako normální postava na to závodění je vlastně spíš jako tvoje. Jo, že prostě no, jako no, tvoje výška, tvoje váha, tak to je ideální závodník, jo, prostě, ale jako... Bych chtěl tebe vidět z té formule, tyhle. Kámo, já bych byl taky hranatý, on ten vítr, víš, no, to tě zhranatí. No, ty ruce ale přijdeš o krk, vidím, že ho taky nemáš, takže to je no. Prostě úplně jako to je v pohodě. Hans byl furt poslední, ta aerodynamika, víš co? Ale vidíš, tak to mám to společného. A počkej, ale jakože ledová vana a schazovat a žádný cvičení, takže prostě já jsem začal jezdit, žádný ramena dolů, takže prostě ale bohužel tam máš furt tu kostru, že máš ramena, jako máš objem, jako nějaký svaly, ale potom musíš jako pomalu obrousit ty kosti, prostě to je fakt jako v prdeli, jo. Takže já jsem byl úplně tam skřivený jak kreveta a do toho podávat ten velký jako výkon fyzický, což je vtipný, že některý lidi si myslí, že jezdí ve formule, jako že jenom točíš volantem, že to není sport. Tak jako dobrý no trénink je rotopet v sauně, jo. Jako vlastně. Třeba když jsme chodili na motokáry, tak já jsem byl první v hajzlu, jo. No, protože já jsem prostě bez toho posilovače měl tak předloktí přepumpovaný. Že prostě váha a strašně žerou energie, jakoby objemový svaly. No, takže ty jako... musíš schodit, tohle, kdybys chtěl ve formu, jak musíš tohle úplně schodit. Že disko svaly pryč. A úplně disko svaly pryč a prostě musíš, a jenom lopata svaly prostě jakože prostě šlacha, vole, mlátit, jako trhat, prostě jakový ty šlachovitý extrémně silný ruce, musí mít strašně silný zápěstí, jako na lívance musíš být vybavený, ale nesmíš mít objem, protože ten objem žere i ty kyseliny, všechno, tam vypotíš třeba 4-5 kilo za den, ne, vypotíš v té formuli. A prostě když táhneš ty objemy, tak prostě na srdce, na všechno, já jsem taky po operaci mimochodem jako rozšířená aorta, jo. Já myslím na kozách, že jsi byl taky. Víš? Ne, no to teprve, až změním pohlaví podle nálady, přijde, tak to přijde. Na boxu, ale to budeme muset udělat. Ne, no tak pokud chceme zůstat jako společensky činní, tak budeme muset jako měnit pohlaví podle mě, to už dneska bez toho. A tak toho. Ty to vyřešíš náramkama, ne? Já to vyřeším jako pocitem. Já nepůjdu jako na operaci, ale já to mám jako, že pocitově. Se svičneš, teď jsi kulatej, teď jsi hranatej, budeš to měnit. No. Ale říkám jako motorsport blbý, no. Motorsport nebezpečný, strašně drahý. A strašně jako náročný na fyzičku, ale jakoby takovým, jako ty tréninky jsou samozřejmě zdraví, stane se z tebe opravdu jako fakt jako robot. Jasně, ale tak. Strašně to jako bolí a je to nezdravý na páteř, na všechno. Na vrcholově tě bude. Jaký motoristický závod si myslíš, že je úplně nejnáročnější, jako Le Mans asi? Hele, já si myslím, že 24 hodin Nürburgring je velmi náročný, protože to je jako, teď mimochodem v létě jedu na Le Mans, je tam z té výročí, jedu se teda koukat. A je z té výročí Le Mans, ale 24 hodin Nürburgring, který se jezdí v lese v noci, tak když ještě tam, to je jako mokrej les u Nürburgu, to je to prostě jako, když prší a jezdí v noci, já nevím, kolik desítek aut tam startuje a tam nejsou žádný jako kačírky, že jo, tam je prostě svodidlo a stromy a lidi. A jedeš to prostě, že to startuje v sobotu a končí to v neděli, takže ve 3, ve 4 ráno v dešti v mlze prostě jedou Porscháky, Mercedesy to a jedou úplnou kudlu, to je jak válka prostě, oni normálně jako blikají, troubějí a jede prostě jako 200 pade jako mokrým lesem, jo. Ten když vletí prostě mezi ty lidi nebo něco, tak je to jako, a je tam 500 000 lidí, 500 000 Němců každý rok, včetně teda jako mě a dalších příznivců celé Evropy, tak jdou na tuhle pivní slavnost a brodíš se tam bahnem v mokrém lese a takhle jako prolítává jak stíhačky, tak to je brutální, jinak skupinu B zakázali a jinak hnusný byly ty formule, ty nižší kategorie, v kterých jsem jezdil, protože já jsem ještě třeba nejezdil v karbonovém monokoku, ale jsem měl jenom kolem sebe jako trubky a laminát. Takže jako jakákoliv menší bouračka, tak by znamenalo, že nemáš nohy, jsi smrzačený páteř, nechodíš, něco takového. Takže vlastně, ale jak říkal jak jsem říkával na Lausitzringu, kde Zanardi přišel o nohy, kdo nepřijde dneska o nohy, jezdí pod svý možnosti. Super. Ale to je jenom jako moto, abyste to nedělali. Říkám to policajtům furt, že jezdím slušně, i když mi vzali papíry. Já myslím, že nejnáročnější je Dakar, jako. Ne, Dakar není náročný. Ale Dakar není náročný na techniku, na to, že to umíš. To je jako, to prostě sedíš v něčem a jedeš dlouho a já jsem Dakar nejel, takže to nechci hodnotit. Určitě je to velmi extrémně náročný, jo. Ale tam jde o to, že v té formuli, když se vteřinu nesoustředíš, tak jsi mrtvej. Tam jde o to soustředění, jak ti pálí ten mozek. V té formuli vypotíš 4-5 kilo za den. Když jedeš v tom vytrvalostním autě, tak jedeš 2 kilo lesem a ty se jako, ty blbě mrkneš, spadne ti pod do očí a jsi mrtvej prostě, jako pokud jako nejseš jako při smysle. Dakar je extrém v něčem jiném, tam prostě musíš psychicky být podle mě, jak to je, 7 dní se to jede dlouho, nebo jak no, to je? No jasně, tam podle mě musíš být psychicky úplně
Hele, ale na Dakaru můžeš být jako průměrný, no nadprůměrný, musíš být vždycky jako dobrý řidič, samozřejmě perfektní řidič a musíš mít hrozně moc zkušeností, ale je to o tom technickém zázemí a tohle, ale není to o reakcích. Ty prostě v té formule máš, já nevím, pár vteřin, aby si z maximální rychlosti zbrzdil do pravýho úhlu a když něco pokazíš o čtvrt vteřiny, no tak si prostě vylíz dráhy. Teď jsem, že Le Mans jdeš 24 v kuse. To nechápu. To je úplně jiný level, jo? Jasný, to je úplně jiný level než Dakar. Furt ve střehu, to je neuvěřitelné. Počkej, jako Le Mans, nebo ten Nürburgring, nebo ty formule, tak to jezdí jako top pár set lidí na světě, který vůbec fyzicky mají ty reakce, že máš reakční dobu třeba, já nevím, když chceš být pilot stíhačky, tak máš reakční dobu třeba čtvrt vteřiny. Normálně člověk má vteřinu. Jasný. To prostě musíš mít extrémní předpoklady na to, aby si v tom stroji uspěl. Na tom Dakaru můžeš v podstatě jet jako by i ty, když to budeš jako pár let trénovat a když budeš mít hodně peněz, auto, finanční zázemí, budeš dobrý mechanik. Dá se to jako naučit, když to řeknu blbě. Ale na to Le Mans nebo na ten Nürburgring nebo i na ty jako být hodně dobrý v těch formulích, to znamená i nějaký dar od Boha. Že musíš prostě být talentovaný jako sportovec, musíš, na něco prostě. Prostě u těch extrémně rychlostních závodů nebo rally, když vezmu, že prostě borci jezdí prostě jede 2 kila lesem, úplně bokem, jo, a prostě je to jenom o citu, to nejde naučit. Ten Dakar se naučit dá, podle mě, jo. Takže opravdu jako za mě ty věci, na které je potřeba ta náročnost, ale zase, jo, prostě to rally furt je to jako klouzavý sport a jenom na tom úplném vrcholu je to zase jako pro někoho, kdo má prostě dar od Boha, jo. Zase ten průměr je asi v pohodě, když jezdíš třeba ve formuli nebo v nový placce, tak už jezdíš za hranou adheze. Jo, prostě normální auto, pokud nemá křídla, tak už by tam neprojelo a ty vlastně tam musíš jet rychlejc, než by ti umožňovaly normální fyzikální vlastnosti, na který jsi zvyklý, a až potom tě chytějí ty křídla té formule. A tohle, než se člověk naučí, než to jako ovládne, tak je to jako divný prostě, jo. A fakt to je jako fakt jenom pro pár lidí, proto taky v té formule jezdí jako 10 lidí v republice jezdí ve formulích, protože prostě to není úplně pro každýho. No. Prostě každý vrcholový sport není pro každýho, prostě. No, špica se vždycky odděluje něčím, a je úplně jedno, co to je. A je to úplně v každém sportu, na tom se shodneme, že jo, a prostě je jedno, co to je. Mám tady poslední otázku, na kterou bych chtěl, aby si co nejstručněji odpověděl, aby to nedopadlo jak 4-hodinový stream na XTV. Filipe, musím se tě zeptat teďka, abys nám to všem vysvětlil pro ty, co se v tom jakoby nepohymujou. Mohl by si, Filipe, říct, co je norma 7? Dobře. A proč je to špatný? Dobře, tak já jsem o tom už hodně mluvil, takže už všichni to mají jako nakouslí, ale vlastně to souvisí. Je to emisní norma, kterou auta splňují od nějakých 90. let, kdy začalo Euro 1. Na každých 5 let přišlo Euro 2, Euro 3 a tak dále. Po Euro 5 přišlo Euro 6 a to přišlo na 2016 nebo něco takového. A pak dlouho nic a ty automobilky potřebují třeba 3 až 5 let na to, aby se připravili na tu další normu. A tím, že se zakázali auta se spalovacím motorem, tak nikdo neočekával, že ta auta budou muset ještě jakoby se připravovat, ta benzínová auta a naftová auta, na další normu. Protože už se čekalo, že už prostě ty auta jsou teď úplně ekologický a příště už budou elektromobily. A oni si teď před pár týdnama vzpomněli, že od roku 2025 od léta začne platit norma Euro 7, která má x tisíc stránek, je napsaná ideologama a nějak je to prostě x stránek právního textu, který ani nepopisuje, jak ty automobilky tu technologii, jak by měly docílit toho, že se třeba budou měřit emise z brzd a emise z pneumatik. Ty auta budou muset mít určitý emise brzd, to znamená, že budeš muset mít speciální drahý brzdy. Ty automobilky nevědí jaký, jakou technologii. Takže se jenom ve Škodovce spočítali, že normální Skala nebo Fabia bude třeba o 120 000 korun dražší, že by to lidi nekupovali. Takže Škodovka, která jakoby největší segment byly ty lidový auta, tak je přestane dělat. Pokud to Euro 7 nikdo jako nezruší zítra nebo za týden nebo za rok, nebo nikdo nepojede do Evropského parlamentu a neřekne, že jste všichni debilové, prostě takhle to nejde. Takže to je Euro 7. A ta je platná, ta norma, furt? Jakože... A je schválená na rok 2025. Pokud se něco nezmění, tak je to od léta 25, což je za chvilku. A pro nákladní dopravu od roku 2027. Umíš si představit, že každá dodávka, která ti veze ráno rohlíky, bude muset jako splňovat Euro 7. Každý nově prodaný kamion, nákladňák, dodávka od roku 2027. Tak ty auta budou o třetinu dražší. A nebo se nebudou vyrábět. Ty automobilky na to kašlou. Takže se ty nákladňáky a ty auta se to bude dovážet z Číny a polovina automobilek. A to bude v pohodě.
To je ekologický, to je ekologický určitě. No. Počkej, takže ne, že tady nebude moc smět v provozu, ono se nebude smět prodávat nový a vyrobit, tak. Ale takže to ničí průmysl. Štáb, který má Euro 4, nepřihlásíš ho, takhle. Oni to tak staršího. Oni to tak nastaví určitě, aby to bylo problémový strašně. Vole. Jo. Hele, určitě jako dovozy aut jdou, ale prostě nový auto, když máš firmu a potřebuješ prostě kupovat nový auta, máš dodávky, tak ty dodávky mají za 3 roky na je to 1 000 000 a potřebuješ koupit nový. Takže prostě prodej nových aut, nových nákladních aut a nových osobních aut už od roku 2025 je prostě zmrzačenej a nebude fungovat, jestli někdo něco nezmění. A každý to auto mimochodem, aby splnilo to Euro 7, který ty emise zlepší, ty už takhle dokonale čistý emise zlepší asi o 6%, tak kvůli tomu se to děje. Jo? Úplně kvůli zanedbatelnému nic, tak ty automobilky přijdou o miliardy, pokrachujou, přestanou vyrábět třeba fáby a tak dále. A v čím je tohle zájmu? Je to v zájmu Spojených států, je to v zájmu Číny především. Je to v zájmu Číny, Spojených států a zelených debilů, který prostě si myslí, že tímhle pomáhají planetě a ve skutečnosti ničej. Protože čím slabší bude čistá, krásná, úžasná Evropa, tím silnější bude Čína, která na úplně kašle na jakoukoliv ekologii. Kdyby ty lidi opravdu jako jeli za roh, byli někdy v životě v Ázii, v Africe, v Jižní Americe, kdekoliv i v Americe, ve Spojených státech a viděli, jak se tam chovají lidi k ekologii, tak my tady na tom malém evropském území, my se tady zblázníme, my tady schudneme a budeme si tady my, který jsme vymysleli auta. To je Mercedes, Bavorák, to se vyrábí všechno tady za rohem, Škodovka, všechno. Mercedes byl první auto, všechny značky luxusních aut, tak se vyrábí v okruhu 1000 kilometrů jako od nás, všechny, co za něco stojí. Všechny. A my to tady zničíme celý a budeme si kupovat americký auta, budeme si kupovat čínský auta, já nevím jaký, japonský a prostě ty evropský značky zničíme tímhletím a popravíme. A třeba Škodovka, nebo někdo teď říkal, že Volkswagen, nebo někdo ty auta třeba bude dál vyrábět, ale jenom na export. Aspoň, aby se trochu zachránili. Jenomže jako, sorry, ale jako zrovna ten export nedává smysl u těch levných aut, protože zrovna Číňani a Asiati celkově stojí jenom o luxusní evropský auta. Nikdo v Číně nestojí o fáby, to oni si vyrobí sami, protože my jsme jim na ní dali návod, jak ji vyrábět, protože my jsme nechali už svoje auta vyrábět v Číně. Takže my jsme úplně jako sebevrazi kvůli nějaký zelený politice a přesně jak se ptáš, komu to prospívá. No jako rozhodně to neprospívá lidem a prospívá to nějaký garnituři prostě v Evropském parlamentu, který dělají úplně šílený zákony. Nevím, jestli ty lidi opravdu jsou tak hloupí, nebo je to kombinace hlouposti, oportunismu, nějakého prostě navedení, ale opravdu. Jako tohle už je něco, co se dotkne nás všech, stejně jako se nás všech jako dotkla teďka, já nevím, válka na Ukrajině, cena paliv, tohle to se všechno dotklo úplně každýho z nás. Tak tohle bude úplně stejný moment, akorát, že už to bude jako v podstatě nevratný, protože jako ta válka může jako skončit, teď už ty ceny toho paliva se jako dali dolů a tak dále, ale tohle může vyvolat úplně extrémní společenský změny. Prostě jako níž příjmoví lidi prostě nebudou mít už na nový auto bude luxus. A to, co nám vždycky přišlo jako samozřejmost, tak prostě samozřejmost nebude. A s tím ještě jako souvisejí věci, jako že prostě, když má někdo někde dům na venkově, tak ho bude muset jako zateplit do roku 2033. Což je otázka jako několik set tisíc nebo milionů. Já už vidím, jak nějaký 80-letý lidi, co dožívají někde v nějakém domečku, tak jim pirát řekne, že si nezateplej barák, tak je vystěhou a zavřou, nebo já nevím, co s nimi udělají. Jako to je úplný bizár, jo? Jako můžeš zatepleme ještě chrám svatýho Víta, dejme na něj tyhle polystyrénu. Takže norma 7 emisní, ta nás teďka vlastně čeká, udávala vždycky, jakoby, jak moc ekologický musí být auta, že jo? Ano. V následujících budoucích letech. Tak. A řekl jsi i, co je na tom špatně, nevíme, komu to prospěje takhle, ale co je řešením? Řešením je tuhle normu úplně schodit, protože to Euro 6, který platí teďko, už má několik modifikací a už teď je takový problém vyrobit to auto, který vlastně je teda jakoby není tak kvalitní, což jsi si sám všiml na svém autě, tak dejme tomu tuhle kvalitu zachovat a takhle vyrábět auta dál. Jo? A ještě bych to Euro 6 jako povolil, prostě bych to úplně, jako nechal bych Euro 5, případně Euro 6 tu první verzi, ale rozhodně bych jako neničil automobilový průmysl na bázi tohohle toho. Naopak bych povolil dělat i klidně auta s trošičku nižší tady touhletou emisní šikanou, protože tohle má zapříčinuje to, že lidi nemají peníze na to, aby si to nový auto koupili, protože prostě je moc drahý. Takže jezdí furt víc a víc těch starých aut a ty staré auta budou jezdit, dokud se úplně nerozpadnou. Ta ekologie jde a ty vlastně auta úplně čoudě a má to úplně opačný efekt. To dává smysl. No.
No a zároveň teda, kdybychom trošku... Ale když tohle řekneš studentovi technické univerzity na ČVUT, tak on ti řekne, že seš prostě, že seš nacista, ty jo, a xenofob a že seš proti ekologické, jo. Jasně. Jako sorry, to jako tohle pochopí idiot, jako když to takhle říkáš těm lidem, tak to musí pochopit. To pochopil. Je to jak když máš, když máš na svém pozemku řeku, teče ti voda, ty tam neleží žádný sračky, žádný odpad, ano. Ale soused nad tebou, jo, ten no pod tebou, jo, tak je úplně jedno, co budeš dělat ty. Přesně ten tok je v prdeli, ne? Jasně, že jo, jasně, že jo. Ale hlavně ještě ta Evropa je tak směšně malá proti té Asii, proti Číně, proti Indii, prostě ať se tam jdou podívat, jo, to jsou prostě idioti. A Afrika třeba je závislá na starých autech, který třeba konkrétně v Ugandě, tak když neprojde v Japonskou to technickou, jo, hoděj na loď, odvezou to do Ugandy. A všichni Afričani jezdí prostě na... No většina Afričanů, ne všichni, tam i v Kampale jsou nový Ferrari, jo, když tam nemají silnice pořád. Tak prostě jsou tam auta, který my vyřadíme, tak jdou do Afriky. Protože tam se za nic takového neřeší. Že vlastně by bylo mnohem rozumnější, aby si ty lidi mohli koupit nový auto, který úplně nesmrdí, a aby i do těch rozvojových zemí, kam pak ty auta po nás se jako dávají jako odpad, tak aby tam šly jako rozumnější auta. Tyhle auta mají životnost 5 let, tak no hele, nebudou jezdit. A vlastně věce, že jo? Dalo by se i s touhletou současnou normou, zůstane ta 6 třeba, lidi... To se asi nestane, jo? To prostě ta 7 je předschválená, opravdu jako by měla jít v platnost 25, takže pokud a jako... A minu teďka, že by nebyla, byla ta 6, dali by se dělat zase kvalitní auta i s tou normou číslo 6? Když by jako, se třeba řeklo, že určitě. Auto musí vydržet jezdit aspoň 15 let. Ale určitě, a jako když už bych teda chtěl dělat politiku, která zasahuje do toho volného trhu a šikanuje ten průmysl, který by se měl řídit spíš trhem, ale on tím, že je dotovaný, tak to jako svobodný trh není, tak bych řekl těm automobilkám, stavte auta, který mají životnost 15 let. A jinak prostě no, být třeba výhody nějaký, daňový odpočty, cokoliv, já nevím. A pozor, to Euro 7, abych na ně jenom nenadával, tak zároveň to, že takhle šikanuje ty výrobce, tak jim ale říká, že některé ty věci musí mít určitou životnost, větší, třeba 7 let a tak dále. A ty výrobci tohle nedokážou udělat technicky. Jo. Takže vlastně důsledek je ten, že benzínový a naftový auto s Euro 7 polovina výrobců dělat nebude a rovnou přejdou na elektromobily. Který jsou ale dvakrát dražší, než tohle by bylo o třetinu dražší nebo o čtvrtku a ten elektromobil je jako o půlku dražší. Takže vlastně normální lidi nebudou si moc koupit nový auto. Ten cíl, ne? Prostě dostat je? K tomu, k mikrofon Hanzi, nemluvíš. Je to ten cíl, je to ten cíl. A ta elektrická energie je tak drahá. V době, kdy je elektrická energie nejdražší ze všech a ještě nám Greta poradila, ať si v Německu vypneme jaderné elektrárny, tak je to geniální. No. To je úplně bizár. Tohle může jako obhajovat jedině úplný idiot. Řekl bych zelený mozek, to se dřív říkalo lampasákům, ale to teď jako už se neříká lampasákům, takže bych to možná řekl jako na tady ty magory. No. A tak je fakt, že já jsem byl v fázi a viděl jsem tam, viděl jak jsem tam jede Lady prostě. Viděl jsi Lady Boye? Já byl na Filipínách, já jsem byl měsíc na Filipínách. Takže viděl. Takže spíš neviděl. Hele, bohužel jsem neviděl. Já byl na Boracay a viděl teda. Čekal jsem, vole, jako hezký Asiatky, tohle z toho, sami tlustý, vole, Filipínky, vole. Ne, Filipínky nejsou hezký. Ne. Jsou. Ale viděl jsem tam tu ekologii. Filipínci, jako, že to mají hodně v piči. Úplně, ale jako takovým způsobem, jo, to je až bizár, jo. Takže pokud chceme být jako ekologický, tak dělejme jako takovou moderní jako ekonomickou kolonizaci místo Číny, jo. Třeba jako hele, Afriku vlastní ze 40% už Číňani a ty tam dělají takový zvěrstvo a ty doly na ten kobalt a na ty baterky jsou v Africe. Takže to tam jako samozřejmě šikanujou Číňani prostě, aby tam je novodobý otroctví, že jo, normálně jako vedený Číňanama. Tak jako jestli chceme být ekologický, tak tohle nepodporujme, ne? To je úplně postavený na hlavu, je to úplně naopak a prostě nějaký aktivista, který studuje za peníze nás, tady, co tady pracujeme, tak za naše peníze studuje fakultu, kde tohle to prosazuje a protestuje jako proti lidem, kteří mají normální názor a říká oni, že jsou radikálové. Tak já nevím, kde je tady radikál, myslím, že jsou spíš radikální proti. Jako. To je strašný, je to fakt smutný, já se omlouvám, ale ty jsi mi dal takhle blbý téma. Ne, já jsem chtěl jenom, abys to nějak shrnul pro nás třeba lajky, co to nepohybujeme. Takhle v hajzlu s tím autama třeba. Ale říkám, no tak prostě příští květen jsou volby do Evropského parlamentu, to jsme řekli, že do voleb nepůjdeme, protože já někam do voleb jít nechci, ale musíme tam strhnout jako to komando a prostě v ten moment to tam můžeme jako samozřejmě. Ale já tam naběhnu Lívance, rozdám. Budou Lívance. Ale když budou Lívance v Evropském parlamentu, tak to je místo, nebo evropská jako ta garnitura ale, prostě má možnost tohle zrušit. Oni by mě nezavřeli za to, že jsem dal Lívance a že jsem tam látický.
I když tam jsou chlapy. Ještě Filipa s granátama a jedem, vole. Han si furt nabíhá na ten ban všude na těch sítích. Ne. On se ptá, ale mám modrou fajfku, tady máš, tady vidíš proč. Ne, já si myslím, že to je. Právě já potřebuji, aby se o mě psalo v novinách, víš. No okay. Tak, ale já si myslím, všechno, že jestli přijedeme do, jako kolonou vládních aut, no, jako diktátorských do Evropského parlamentu, on tam dá onlineový, mám diktátorský auto, jestli on tam dá normálně lívanec prostě fajfkový, tak si myslím, že to bude v médiích prostě na tisíc let, jo. To budeš normálně, to budeš nejslavnější člověk jako na světě, no tam jenom pípněte, to oni budou všichni vědět, kdo je Já nevím, zní to jak Henline trošku. Zní to jak Henline, chová se to jak Henline a vypadá to skoro jako Henline. Vypadá to. No nemůžeš říkat ona, že jo, to už se nehodí. Vypadá. Třeba nevíš, jakou má teď náladu. Dámy a pánové, vážení diváci a posluchači, tohle byl náš host Filip Turek, intergalaktický maršál nebes. Nebo hranatý overlord, děkujeme, že jsi dorazil. Byla to výživná debata, extrémně dlouhá, takže doufejme, že jste si to užili. Samozřejmě, jak jste si to užili vy? Já jsem si to užil. Jsem zjistil takových věcí, debata, o kterých jsem nevěděl. Mě to bavilo, protože já vím, že on umí se bavit o tématech, které lidi nemají moc rádi. No, myslím, že jsem si tady jako naložil, že mě teď bude. Ale víš, to usmíváš se, ale to může být náš poslední podcast. Dneska tady nebudeš ten neoblíbený, jo. Já to miluju právě, protože mám jako podobný návrh. Ale já to říkám tak, že jako čím víc lidí mě nenávidí, tím jsem silnější. Tak teď jsme určitě jako jsme mi přivdělali. Hlavně ty umíš jako lidem říct, že jsou práce, ale umíš to zaobalit tak dobře, že oni tak nepochopí. Ale a když to pochopí, tak o to víc je to na sebe. Jo. My teďka jdeme točit bonus. Vy se mějte krásně, vidíme se u další epizody, nejspíš epizody 28. Ještě nás čeká livestream bonus pro diváky teda. Dejte odběr, zvoneček. Máme vás rádi, díky moc, že jste poslouchali, byli tady a snad jste o něco moudřejší stejně jako my. A bylo to super, fakt děkujem. Já jsem si to opravdu užil. Doufám, že jsem si vytvořil další přátelé. Hele, je to takový hospodský kroužek, prostě jenom chlastáme. Ne, bylo to fajn a ty témata teda byly docela vážný. Já jsem čekal, že to bude spíš jako free debat, ale já mám tendence k tomu sklouzávat a ty jsi to počkej, trošku nahrál. Teď bude bonus, nepředběh, teď bude bonus, tam určitě budou nějaký pikantnosti. Jak jsi si všiml, vždycky jsme sklouzli z vážného tématu třeba k hranatým análům a podobně. Já nemusím jakoby dávat zase potom od hranatých análů zase potom, ale jsme šli jako k mezi co najde, ty vole. Mě to skvěle. Ty jsi to vždycky udělal geopolitiku. Já jsem to na Vávru a hry a hned se to vole. Ale protože to se vším souvisí, všechno souvisí se vším, to je ten problém. Jak se ti líbil výlet do Koreje, vole? A hned jsme skončili u toho, jak je to v píči všechno. No, protože tam si to uvědomíš, že jo. Žereš ty štíry, vole. Žereš prostě tu živou chobotnici a vidíš, že v minus 17 fréři mají otevřený dveře a vše topení úplně na plný koule. No protože mají jaderní elektrárny, stejně jako třeba my, že jo. Akorát, že my jsme si to zařídili trošku jinak. Filipe, můžeš něco zkázat ještě lidem na závěr, tak rozloučit se. No, já vám chci všem poděkovat za pozornost. Doufám, že spíš jsem teda jako nastal témata, které jsou motivem k nějaký diskuzi a ne k tomu, abyste mě pouze odsoudili. A nebo naopak třeba se mnou můžete souhlasit, ale pokud se vám moje názory nelíbí, tak mě najděte na Instagramu, Twitteru. Počkej, co ještě mám. Instagram, Twitter, Facebook. No, to hledejte ho jako Filip Turek, ne jako intergalaktický maršál. Ne, Filip Turek prezident, jsem na Instagramu a Dolph Segal na Twitteru, kde Twitter zapaluju a hasím ho benzínem. Takže pokud jste progresivističtí liberálové, tak jste si mě tam už určitě všimli, pokud ne, tak mě tam přijďte podpořit. No, to je a asi, mimochodem taky seš hodně pořadek a máš svůj pořad na Vox TV. Mám svůj pořad na Vox TV, který se jmenuje Požník k Turkovi a je živě každou neděli od 9 hodin večer, takže to se určitě dívejte. A tam mi můžete taky psát dotazy, takže pokud si myslíte, že jsem intergalaktický magor, který má nepravdu v mnoha věcech, tak mi to klidně napište tam a já vám vysvětlím, proč si to třeba myslím a hlavně argumentujte. Hlavně musím říct, a víte, proč ho má v neděli od 9, protože od 10 na očku běží Naked Attraction a ty nechceš to křížit, že jo, ten. Já nevím, co to je. Ty neznáš tak Naked Attraction? Neznám. No, tak děláš si pděl. Co to je? Já to miluju. Ale jako zní to, počkej, zní to skvěle. Je to reality show a prostě je to, protože chápeš, no. Lidi už se dneska neumějí moc jakoby poznávat, prostě ano. Balice ano, a tak. Ano. Je seznamka. Je to seznamka, která prostě tam funguje od spoda, rozumíš? Tak takže, tam půjdem hele, seznámit. Hele, já bych tam šel. Já myslím, že by my dva hele, bychom se měli jako přehlásit. Jako ono tam chodí už teď dost jako jo, to jede, ale to nevadí. Ale funguje to na tom principu, že tam přijde typka, jasně, která řekne prostě, líbí se mi tohle. Oni vyberou, vole, náhodně pět frérů podle toho a ono to vyjíždí od spora nahoru. Takže vlastně to první, co vidí ta frérka, jsou nohy, jo. Jednoho vyřadí. Vidí nohy, jo. Třeba podle to špatných nechtů na noze, prostě vyřadí jednoho nebo takhle, jo.
To je zajímavé. To většinou říkají, vždycky to je ten, co má nejmenší p***o. Ale už jsem to párkrát viděl. To nerozezná, jako lidský ono... tělo, víš. Děje se to úplně ve velkém, že si holka něco vymyslí na někoho, co se stalo před x lety. To pozor, to není k smíchu. Vzhledem k tomu, jak jsi milá a sympatická a já jsem vášnivý automechanik, tak ti to určitě jako doplním. Děkuju. Ale co jste tady za skupinku? Vypadám na to snad. Já prostě vzal nahatý kvy a jezdil s ním po Václaváku. Ale prostě jako asi jsme neměli jako málo holek, že jo.